Vážené kolegyně, vážení kolegové, vítám vás na třetím zasedání zastupitelstva města v roce 2013. Poprosím vás, abyste se přihlásili do počítačové sítě. Tak, kolega Šotl není přihlášen, kolega Šír není přihlášen, inženýr Rutkovský. Tak, konstatuji, že na základě prezence je přítomno 29 zastupitelů, což je na poloviční většina všech členů zastupitelstva, a tím je zasedání schopné jednat a usnášet se. S účastí na dnešním zasedání se omluvili pan Martin Cep, magistra Morávková, doktor Chvála a později dorazí inženýr Bernát. Dovolím si všechny přítomné upozornit na to, že z dnešního zasedání zastupitelstva města je statickou kamerou digitálně pořizován obrazový a zvukový záznam zasedání, který je živě přenášen na webové stránky města Liberce. Veřejnost tedy může sledovat přenos tohoto zasedání také na internetu, kde je každému volně přístupný. Na stole a v elektronické podobě jsou předloženy materiály. Vyjádření občanského sdružení oživení k bodu číslo 23, kolego Šotolo, kdybyste mohli trošku. Poděkování inženýrky Leony Vránové, starostky Šimonovic. V elektronické verzi byly průběžně doplňovány odpovědi na dotazy z minulého zastupitelstva. Adresáti odpovědí je obdrželi buď vytištěné, nebo elektronicky prostřednictvím e-mailu. Informace na vědomí, číslo 1, informační kampaň k návrhu územního plánu města Liberec, číslo 2, o činnosti výboru pro školství, výchovu a vzdělávání, číslo 3, aktualizace strategie rozvoje statutárního města Liberec, číslo 4, o činnosti výboru pro rozvoj a územní plánování, číslo 5, plnění usnesení rady města za měsíc únor 2013. Navržené úpravy programu, mám zde návrh pana inženýra Rutkovského na předřazení projednání bodu číslo 20 a 21, to jsou strategické změny územního plánu za bod číslo 2, diskuze občanů, a dále stahuji z programu bod číslo 24, informace o krajské nemocnici Liberec. Máte ještě někdo něco k doplnění do programu? Pokud ne, nechám kolega Baxa. Já bych chtěl požádat, abychom o tom hlasování, tom předsunutí těch bodů programu hlasovali zvlášť, a to proto, že to jsou body, které by mohly zajímat veřejnost a nebylo hned dopředu anoncováno, že se budou přesouvat na začátek jednání. Děkuji. A budou se přesouvat za bod číslo 2, což je diskuze občanů. A bylo to sděleno na poradě předsedu klubu, takže tu informaci... Já se omlouvám, já to zkusím vysvětlit ještě jednou. Nebylo dopředu řečeno, občanům nebylo nikde veřejně sděleno, že se tyto body mají přesouvat na začátek, a je možné, že někteří občané nepřijdou sem na třetí hodinu na diskuzi občanů, ale třeba počítali s tím, že by sem přišli na pátou hodinu nebo tak nějak na tyto body, které se mají projednávat. Děkuji. Tak já to zkusím také ještě jednou upřesnit. Na předsedech klubu toto předřazení bylo avizováno, takže v úterý jste to již věděli a mohli jste to dát vědět. Takže... Promiňte, ale to není úplně naše povinnost, to je spíš povinnost vás, když svoláváte zastupitelstvo. Děkuji. Pane kolego, pokud se to zastupitelstvo odhlasuje, já ty body předřadím. Takže v tuto chvíli nechám hlasovat zvlášť o stažení bodu číslo 24, pro 33, proti nikdo, zdržel se jeden, tento bod bude stažen. A dále tu mám návrh na předřazení projednávání bodu číslo 20 a 21 za bod číslo 2. Pro 24, proti 6, zdrželi se 4, body byly předřazeny. Nyní schválím program jako celek s navrženými změnami. Program byl schválen 27 hlasy, zdrželo se 7. Jako zapisovatelku dnešního jednání navrhuji slečnu Zuzanu Škodovou, pracovnici organizačního oddělení. Jako ověřovatele zápisu navrhuji pana inženýra Kabátka a inženýra Moráka. Pro 34, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Dovoluji si připomenout, že na zasedání zastupitelstva může vystoupit občan, který má trvalé bydliště v Liberci nebo na území města vlastní nemovitost. Pokud má někdo z přítomných zájem vystoupit na zasedání, je třeba přihlásit se velkou dveří a prokázat se dokladem totožnosti, popřípadě výpisem z katastru nemovitostí. Hovoří se u řečnického pultu po mé pravé ruce a upozorňuji, že maximální délka příspěvku činí 3 minuty. Po uplynutí tohoto časového limitu zazní zvukový signál. Pokud vystupující nebude respektovat tento zvukový signál a svůj příspěvek neukončí, může mu být vypnut mikrofon. Opět upozorňuji, že z dnešního zasedání zastupitelstva města je statickou kamerou digitálně pořizován obrazový a zvukový záznam zasedání, který je živě přenášen na webové stránky města Liberce. Veřejnost tedy může sledovat přenos tohoto zasedání také na internetu, kde je každému volně přístupný. Máme před sebou bod číslo 2, diskuze občanů. Podíváme se, kdo je přihlášen. Tak, paní Kvapilová, pojďte tady k tomu stolku. Dobrý den. Takže můžete. Takže dobrý den, vážení zastupitelé města Liberce, dámy a pánové. Jmenuji se Kvapilová a bydlím v Liberci 57 Liberec. Obracím se na vás o nápomoc a stanovení postupu, jak máme vyřešit mimo občansko-soudní spor, a to do moci se odstranění dubu letního, který roste na pozemku číslo 733/1 a 725 v katastrálním území Horní Hanichov. Dub roste mimo les na okraji asi 30 metrů od lesa. Tento dub naši rodinu ohrožuje svým možným zřícením na náš rodinný dům. Zbavuje nás bezpečí na našich životech a na majetku. Padající suché větve ohrožují kolindující lidi. Ohledně asi stoletého dubu, který je vyhnilý v kořenech, které byly částečně odstraněny při výstavbě garáže. U paty Mendese se nacházejí kanalizační
šachty. Vyhnilé díry v kmeni a v kořenech jsou temovány kamením a štěrkem. Kořeny jsou napadány převokaznými houpami a ve větvích je uvázán elektrický kabel veřejného osvětlení. Na podzim žaludy s listím zanáší žlaby, svody, komín a znečišťují náš dům a zahradu. Majiteli byli do roku 2008 technické služby města Liberec. V roce 2010 však došlo k zaměření novému a novými majiteli tohoto dubu jsou paní Nosková Martina a Lesy České republiky státní podnik. Majitelé dubu se o tento stav stromu nestarají a nemají zájem předejít katastrofě, a to zřícením dubu. Vypracované posudky se liší. Z odborného posudku z května 2011 dendrologem panem inženýrem Bachem doporučuje odebrání vzorků a jejich kultivaci v odborném pracovišti. Hlavním rizikovým faktorem je narušení kořenového systému v rozsahu vizuálně obtížně zjistitelném. Ze státní rostlinolékařské zprávy vyplývá, vzhledem ke statice stromu je nutné, aby toto posoudil odborník na statiku. Danou skutečností je liknavost úředníků, například ve Zlíně, kde došlo pádem stromu usmrcení dvou chlapců. Nebudu popisovat další vyvrácené stromy v roce 2009, který byl i v naší Karlínské ulici. Souhlasím s odstraněním nebezpečných stromů v lidových sadech, které se mohou nahradit, což v případě života člověka nejde. Nemůžeme zadat tahovou zkoušku ani požádat o pokácení dubu, nejsme majitelé. Děkuji. Děkujeme. Kolega Martin. Paní Kopilová, děkujeme za příspěvek, za informace a necháme celou věc akutně prověřit. Panem. Určitě. Pan vedoucí odboru životního prostředí vás bude kontaktovat a vyžádá si od vás informace, které máte. Děkujeme. Tak, pan Matoušek. Vážená paní primátorko, vážení zastupitelé, vážení občané, já chci informovat o brzkém startu služby car sharing, čili sdílení auta, což je sofistikovaná půjčovna pro registrované klienty. Bude to provozovat společnost nebo družstvo Auto na půl z Brna. Tamhle vidíte webovou stránku, bohužel nejde to tady zobrazit, ale vy se na ní můžete podívat. Tato služba se v západní Evropě rozvíjí už 40 let. A když se podíváme tady na graf Německého svazu car sharingu, jak roste od roku 97 do roku 2012, tak je to extrémní nárůst v poslední době. Cizině, nebo tady se podíváme, toto jsou brémy, čili takováhle škála aut. V tom Německu je zhruba 500 000 účastníků takovýchto systémů. Další obrázek to je Hanover a další obrázek to je Lipsko, předání nových aut. Čili v tom Brně to družstvo to provozuje 10 let, mají k dispozici 11 aut, teď pořizují 12. a 13. pro Liberec a v průběhu roku vozidla budou vybavena IT zařízením, které umožní, aby se nemusel předávat klíček od auta mezi klienty z ruky do ruky, ale aby bylo možné kartou otevřít auto a tam si vyzvednout klíček a součástí toho je i elektronická kniha jízd, takže zákazník pak nebude muset vypisovat kilometry. Má to tu výhodu, že ještě můžeme další ty obrázky. Tady to je právě staženo, nebo tohle je ceník té služby Auto na půl, čili tam jsou ta auta, která mají k dispozici v Brně. V Liberci samozřejmě budeme startovat s jedním autem. Já myslím, že prostor pro větší, pro širší, hlubší informaci bude na dopravní komisi příští. Byl bych rád, kdyby tam byl přístup k internetu, aby jsme si mohli prohlídnout webové stránky, abych mohl předvíst přihlášení do systému a ukázat, jak to je komfortní objednání auta. Děkuji. Také děkujeme. Nikdo jiný přihlášen není. Profesor Schedlbauer. Já jsem chtěl reagovat na tenhle příspěvek. Car sharing je jedna ze služeb, která, myslím, Liberci velmi chybí. Nejen Liberci, ale celé řadě českých měst, takže bych chtěl poděkovat za tu iniciativu. A ona v České republice ještě není nějak zvlášť rozšířená a přitom má celou řadu pozitivních efektů, zejména na zátěž dopravy ve městě, zátěž dopravu ve městě. Myslím si, že by bylo dobré, kdyby občané dostali tu informaci třeba prostřednictvím městského zpravodaje. A proto jsem chtěl požádat pana Matouška o zpracování nějaké stručné informace, kde by byly i základní technické detaily,
jak to vlastně funguje a odkaz na webové stránky. A přimluvit se za to, aby ve zpravodaji tomu byl vytvořen prostor, protože jde o službu, která je svým způsobem veřejná. Tak děkuji, končím diskuzi občanů. Máme před sebou bod 20, rozhodnutí o dalším postupu v procesu pořízení změn. Pan inženýr Rutkovský. Dobrý den, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé, vážení občané. My jsme se dožili tento bod. Je to bod takový, který vlastně určuje, jakým způsobem budeme přistupovat k jednotlivým dříve rozpracovaným změnám územního plánu. Asi bych měl na úvod říci, že poslední změny územního plánu byly od května v roce 2007, takže je to poměrně dlouhé období a je potřeba na základě požadavků odboru vlastně nějakým způsobem přikročit k vyřešení veškerých rozjednaných změn. Takže bych vás chtěl požádat o podporu tohoto bodu, případně dotazy jsem schopen zodpovědět, ale myslím si, že kolem toho bylo hodně diskuze už na výboru pro územní plánování. Předpokládám, že paní Hrbková potom sdělí stanovisko výboru a hodně to pomůže odboru v tom, že bude mít před zveřejněním a veřejným projednáním návrhu územního plánu, řekněme, čistý stůl. Tak děkuji. Další přihlášení do diskuze. Není nikdo. Inženýrka Hrbková přece. Omlouvám se, já jsem se zapomněla přihlásit. Na výboru jsme toto projednali s tím, že se vlastně jedná o, dá se říct, ukončení některých změn a jejich pořizování s tím, že ostatní změny poběží dál podle standardního postupu, tudíž budou projednány i na zastupitelstvu. Děkuji. Končím diskuzi. Nikdo jiný přihlášen není, budeme tedy hlasovat. Pro 34, proti nikdo, nezdržel se nikdo, tento bod byl přijat. 21. Opětovné předložení schválení pořízení strategické změny číslo 71. Inženýr Rutkovský. Takže zopakuji v podstatě informace, které jsem zde říkal minule při předložení změny číslo 71. Lokality zůstaly takové, jaké byly při minulém jednání zastupitelstva. Doplním, že materiál byl projednán ve výboru pro rozvoj a strategické plánování. Připomínky z toho výboru byly zapracovány. Velkou změnou vlastně, nebo takovou důležitou informací, nevím, jestli jsem na to minule kladl dostatečný důraz, je to, že se jedná o zahájení pořizování změn. Tyto změny zde budou na zastupitelstvu a ve výboru pro územní plánování ještě projednány samozřejmě při zadání i při případném vydání té změny. Také na žádost výboru nebo jednotlivých členů zastupitelstva jsme předložili materiál do Rady architektů, která se podobně jako výbor pro rozvoj územní plánování chce zúčastnit dalšího jednání o tom, jakým způsobem má být toto území využito. Takže ve využití území tam nemáte tam konkrétní záměr, máte tam u většiny těch pozemků uvedeno, že doporučuje prověřit možnost využití. Takže spíš bych dal prostor dotazům, jestli máte nějaký konkrétní dotaz, protože si myslím, že jsme se tady tím zabývali již minule dostatečně podrobně. Děkuji, inženýr Červinka. Paní prezidentko, já jsem chtěl poprosit o to, abychom zase o jednotlivých bodech z té změny hlasovali zvlášť. Mm-hmm. Inženýrka Hrbková. Já bych se chtěla zeptat, co se v tom materiálu od minule změnilo. Jak jsem již upozornil, byla tam změna v tom bodě 2.2, požadavek na změnu, kdy to bylo změněno na prověřit možnost využití, že tam není dáno vlastně, na co se to bude měnit. Není tam předpokládané využití. Navíc byl tento materiál projednán na dalších dvou orgánech města. Dobře, já bych se ještě chtěla zeptat, jaká bude předpokládaná cena této pořizované změny? Myslíte cena projekčních prací nebo? Celkově, nakolik může taková to změna územního plánu přijít? Já bych požádal pana Kolomazníka na tuto otázku, aby odpověděl, nebo pana Venerta. Dobré odpoledne. Cenu my zjišťujeme před vlastním zadáním vlastně prací projektantovi, takže si děláme průzkum, takže to berte tak, že vlastně to, co vám teďka řeknu, není podloženo tím, že ten průzkum jsme si provedli, ale já bych to nějak odhadoval, že cena by se mohla pohybovat kolem 100 tisíc. Já se omlouvám, já jsem tady opravdu neslyšela. Prosím. Že se omlouvám, že jsem vůbec nerozuměla, vzadu je poměrně dost velký hluk, takže jsem nerozuměla. Tak já poprosím, abyste ve vedlejší místnosti uklidnili a nerušili zastupitele zasedání. Takže já to zopakuji, že my před zadáním vlastně veřejné zakázky si děláme průzkum. Ten průzkum vlastně podle toho průzkumu my se rozhodujeme jakým způsobem tu veřejnou zakázku zadáme. Samozřejmě se jedná o zakázku malého rozsahu, ale toto je taky upraveno směrnicí pro zadávání veřejných zakázek a řekl jsem, že tady si troufám odhadnout tak nějak tu cenu té zakázky kolem 100 tisíc korun. Děkuju. A ještě bych měla jednu otázku, nevím, jestli na vás nebo na pana Rutkovského. Jak by znělo zadání pro tuto změnu územního plánu? Protože od začátku se vedení města netají tím, že má dojít ke zhodnocení
těch pozemků, to znamená k zhodnocení a jejich případnému prodeji. Krom toho, že se jedná o v tom případě vdoubí o neprivatizovatelný majetek města, kde mi přijde nesmyslné připravovat jeho prodej, protože je to prostě neprivatizovatelná zeleň, tak jaké by bylo zadání zpracovatele, aby posuzoval ty pozemky z pohledu jejich budoucího maximálního zhodnocení, nebo jaký tam bude požadavek na to zpracování té změny? Tak obecně se dá říct, že nevím, jak bude to zadání, to je věc opravdu spíš na odbor, ale jedná se o možnost zhodnocení pozemků ve vlastnictví statutárního města Liberec a revitalizace území Brownfields. Tak, doktor Baxa. Dobré odpoledne. Já ten materiál považuji za mírně řečeno zavádějící z hlediska důvodové zprávy, z hlediska prezentace, která tady zazněla, protože v důvodové zprávě se nehovoří nic o pravých důvodech toho, proč se za to změna dělá. Jaké ty pravé důvody asi jsou? Na zasedání Rady města dne 19.2. pana města Krutkovský podle zápisu řekl toto. Vážená paní primátorko, vážení radní, dovolte, abych vám představil zpracovaný materiál, kde vlastně mě bylo určeno usnesením zastupitelstva předložit návrhy na strategické změny územního plánu za účelem záměru prodeje nemovitého majetku. To, že se mluví o, že všechny tyto pozemky jsou určené pro prodej, to se z toho materiálu ani z důvodové zprávy, kterou schvalujeme, to se z toho prosím nedozvíte. Pan náměstek Rutkovský pak ve svém proslovu na radě města pak pokračoval a pokračoval takto. Chtěl bych říct, že jsem také vám připravil v tištěné podobě stránku, kde je tabulka. Je to velmi hrubý odhad prodejních cen, řekněme tomu nejoptimálnější varianta, nicméně cena 1000 korun za metr čtvereční u některých lokalit je reálná, u některých je trochu vyšší, ale dával jsem 1000 korun za metr, u LVT jsem si dovolil dát 4000 korun za metr. Utvořil jsem tuto tabulku proto, aby bylo zhruba vidět, o jaké částce se jedná. Celkově jde o to změnit pozemky tak, aby byly uživatelné, neboť jsou to různá místa, kde jsou dneska brownfieldy a jsou neprodejné, protože mají špatné využití, případně vytvořit rozvojové oblasti, do kterých by mohli přijít investoři, které teď město myslím potřebuje. Já chci říct, že s takto koncipovanou změnou zemního plánu nesouhlasím, zejména proto, že město by před tvorbou zemního plánu mělo dbát především na nějaký souhlas s veřejným zájmem a nejenom nad tím, že město potřebuje investory, protože já nevím, kdo ti investoři jsou a co je to město, které je potřebuje. Myslím si, že zrovna především v případě Doubí v podstatě rozhodujete o budoucí podobě čtvrtin s ohledem na to, kolik vynese prodej pozemků. A ukazuje se v podstatě tímto materiálem celé nahotě, že je úplně jedno, co se říká na veřejných projednáváních územního plánu, kde se slíbilo, že se tato plocha stane základem zelené plochy pro nějaký rozvoj veřejných prostranství v Doubí, které tam nutně chybí. A nikdo tohle to nebere v úvahu, že tady padl nějaký slib při veřejných projednáváních, při terénních výjezdech a tak dále. Myslím si, že by zastupitelstvo tuto změnu nemělo schválit, mělo by počkat na projednávání, na veřejná projednávání a na případné a projednat tyto jednotlivé změny s veřejností. Děkuji. Tak kolega Rutkovský. Děkuji vám za názor, pane Baxo. Já váš názor nezdílím. Chtěl bych říct, že ty věci, které tam říkáte, nejsou nějak zvlášť v rozporu s tím, co zde projednáváme. Zastupitelstvo města projednalo a uložilo mi určitý úkol, který jste citoval, ten já jsem tady předložil a to je všechno. Pokud máte pocit, že je něco jinak, tak se mýlíte. Standardně se mýlíte. Magister Petrovský. Dobrý den. Já bych jenom ještě podpořil kolegu Baxu tím, že i u nás na výboru bylo podle mě docela jasně prezentováno, že se jedná o zhodnocení těch pozemků se záměrem jejich následného prodeje. Zároveň teda ten výstup z té komise, které jsem také členem, Komise pro rozvoj a strategické plánování, tak ten výstup nebyl, ano, schválilo tady tu změnu, ale ten výstup nebyl tak jednoznačný, protože většina členů komise v podstatě jakoby i řekla, že v podstatě nevidí, proč by to naší komisí vůbec mělo procházet, ale ano, opravdu to teda prošlo se schválením. A já bych ještě jenom připomněl, že v tomto případě opravdu nevidím důvod to nazývat strategickou změnou, protože toto opravdu strategickou změnou není. Strategickou změnou by bylo něco, kdyby už byl konkrétní záměr, konkrétní například investor nebo město by byl nějaký plán a ten moment je to konkrétní strategická změna. V tomto případě je to pouze zhodnocování pozemků. Já bych si dovolil ocitovat usnesení číslo 246/2012, které bylo schváleno tímto zastupitelstvem. Zastupitelstvo schvaluje záměr prodeje a ukládá inženýru Jiřímu Rutkovskému, náměstkovi primátorky, předložit návrhy na strategické změny územního plánu za účelem přípravy záměrů prodeje nemovitého majetku. Tak děkuji. Magistr Korita. Děkuji. Dobré odpoledne. Já bych chtěl upozornit předkladatele návrhu paní primátorku Rosenbergovou a pana kolegu náměstka Rutkovského na podle mého názoru dvě chyby, které tento materiál obsahuje. Jedna je
formální. Tady je věta změna číslo 71 územního plánu je strategická, protože umožní optimálnější využití pozemků. Tak myslím, že žádné optimálnější využití neexistuje. Maximálně to může být optimální využití. Tak to je jedna věc. A druhá, ono to s tím souvisí. Já si myslím, že takovéto zdůvodnění je, abych to řekl slušně, trochu mimo, protože smyslem všech změn územního plánu je přece optimální využití těch daných pozemků. Takže zdůvodňovat takto významnou změnu tím, co je důvodem, nebo co by mělo být důvodem pro všechny jakékoliv změny územního plánu, mi přijde, že je špatně. Zároveň bych se chtěl zeptat obou předkladatelů, z jakého hlediska se ta optimalizace nebo optimalita nebo optimálnost využití pozemků posuzovala, na základě čeho by teda to optimum, toho optima mělo být dosaženo, a pak bych si ještě dovolil reagovat. Já bych s vámi nechtěl polemizovat, pane komentáři, já váš názor nezdílím. Já sdílím na to, že ten materiál a údaje v něm jsou připraveny dobře. Vy si myslíte něco, já si myslím něco jiného, to je všechno. Máte nějakou další otázku? Ano, já jsem se ptal obou předkladatelů, z jakého hlediska má tato změna využít nebo umožnit optimální využití pozemků, protože to tam nikde není napsáno. To optimální využití pozemků může být například se subjektivního hlediska vás jako předkladatele toho návrhu. Může to být optimální z hlediska obyvatel Doubí, může to být optimální z hlediska budoucnosti, tak se ptám, z jakého důvodu je to optimální, protože toto zdůvodnění mi u takto významných změn přijde jako neadekvátní. Byl bych rád, abyste mě na to odpověděl, i když nezdílíte můj názor. Já se jenom ptám doplňující otázkou na to, jak je to myšleno. Já myslím, že ta vaše otázka už tu odpověď obsahuje ze všech těchto hledisek. Optimální ze všech hledisek. Z těch hledisek, které jste jmenoval. A můžete mě jenom tedy říct, když je optimální ze všech hledisek, proč tedy není už navržena konkrétní změna toho územního plánu, když je optimální ze všech hledisek. Z hlediska obyvatel Doubí. Budou hledány právě toto využití, aby bylo optimálnější využití těchto ploch. Inženýrka Hrbková. Já bych se chtěla zeptat, jak bude postupováno, pokud bude k některým z lokalit vznesena námitka zástupců veřejnosti, když tam souběžně poběží změna stávajícího územního plánu, protože já vám mohu říct už teď, že bude podána námitka zástupce veřejnosti, nejspíš mým jménem, tak aby ta plocha v Doubí byla v novém územním plánu vedena jako zeleň, a to i z důvodu toho, že se jedná v současné době o zeleň, která je neprivatizovatelná, co se týká majetku města, takže jak bude postupováno, tím se obejde pořizování nového územního plánu, když se tam, dejme tomu, navrhne bydlení z 10% veřejného prostranství se zelení, tak když tam potom bude námitka veřejnosti, jak to uděláte? Nikoli, paní Hrbková, nebude obcházeno nic, všechno proběhne tak, jak má podle zákona, podle běžné praxe, která je tady standardně dodržována, a bude přihlédnuto samozřejmě v době průběhu pořizování této změny, bude předložen návrh, který bude veřejně projednán, a k tomu, jakým způsobem proběhne projednání veřejné návrhu, bude v rámci té změny přihlédnuto. Já se jenom obávám toho, aby nedošlo ke schválení změny územního plánu stávajícího dříve, než bude schválen územní plán nový, protože poté je velmi snadné začít okamžitě jednat, ty pozemky prodat a nechat je zastavět. Paní Hrubková, jak jsem tady sdělil již minule a jak jsem sdělil také na výboru, kde jste byla přítomná, tyto věci půjdou ruku v ruce. Nový územní plán vzniká, my jsme předřadili určité pozemky z těch důvodů, které jsem zde tady sdělil, které máte v materiálu, a já v tom nevidím žádný rozpor. Já vidím rozpor už minimálně v tom, že se připravuje záměr pozemků, které patří mezi neprivatizovatelné pozemky města. Paní Hrubková, ty pozemky, které jsou zahrnuty do té změny, netvoří pouze pozemky neprivatizovatelné. A dále bych se vás chtěl zeptat, jestli je z hlediska zastupitelstva důležitější, a to už se netýká přímo toho materiálu, jestli zastupitelstvo města schválilo, že ten pozemek je zastavitelný pro obchodní zónu, anebo neprivatizovatelný pro výběh psů. O tom rozhoduje zastupitelstvo. Doktorka Absolonová, já jsem se chtěla zeptat, nevím, jestli raději na pana inženýra Kolomazníka, kde se v platné legislativě o provádění teda nebo postupování při tvorbě územního plánu popisuje teda toto prověřování, tam žádný takový stupeň asi nejspíš nikde není. Já nevím teda, jestli vám správně rozumím otázce, ale prověřování provádí projektant při zpracovávání jednotlivých částí dokumentací. Jednotlivých částí dokumentací myslím tím, řekněme, návrhu, anebo opakovaného návrhu. Pane inženýre, my jsme tady vždy mývali typy v podstatě na změny územního plánu, to mělo nějaké své standardní kroky. Byl to podnět v podstatě ke změně územního plánu, zadání změny a vydání změny, ale o žádném prověřování. To prověřování přeci může probíhat i bez těchto materiálů. Asi by tam mělo být jako v podstatě uvedeno, jaký je
je stávající stav a co se to mění, nebo já nevím, jako co má být výsledkem toho prověřování, že bude ze stávající plochy navrženo třeba 4 typy ploch, které z toho mohou vzniknout, nebo jaká je teda představa toho finálního stavu? I to je možné, když se bavíme obecně o jednotlivých změnách nebo o jednotlivých podnětech a vlastně toto, jak vy říkáte, může být napsáno v zadání té vlastní změny. Tak já se zeptám teda konkrétně třeba na areál LVT, i když je jasný, že třeba teď tady vy nebudete, že to prověřování teda se předpokládá spíše do budoucnosti, tak co by tam mělo být? Teď tam jsou plochy prostě pro výstavnictví, nebo jak se to přesně jmenuje, a výsledkem prověřování bude, že tam bude moct být bydlení určitého typu, prostě plochy pro občanskou vybavenost, nebo jak by to mělo to prověřování třeba konkrétně tady na té ploše pravděpodobně skončit, nebo co očekáváte, že bude výsledkem toho prověřování? Já bych odpověděl, jestli dovolíte, samozřejmě funkce dvouplatného územního plánu je uvedena v tomto materiálu. Pokud se podíváte do bodu před bod 2.2, tak je tam funkce dvouplatného územního plánu. Naopak volnější prověřit možnost využití umožňuje právě, aby se poradní orgány rady města, zastupitelstva města a zastupitelstvo mohlo vyjádřit potom k návrhu. My se zde nevyjadřujeme k tomu, co tam bude, ale vyjadřujeme se k tomu, že bude prověřena možnost jiného využití, než je tam dnes. Řeknu to na typu třeba toho Machnického vznikajícího brownfieldu té léčebny, kde tím, že vlastně ta léčebna má to využití, které má, tak těžko můžeme hledat nějakého jiného vlastníka, protože on si nevezme to území, si prostě nepořídí. To je prostě, a my tam máme majitel, který chřadne. No jasně, a co teda by mělo jako vaše, kde by mělo vaše hledání skončit? U čeho? Co bude výsledkem toho hledání a prověřování? Výsledkem bude, že se zastupitelstvo shodne na změně územního plánu na využití, které bude předloženo. Pokud se shodne na využití, které bude předloženo, tak schválí změnu územního plánu, pokud se neshodne, tak neschválí a změna bude ukončena. Takže výsledkem toho prověřování bude jenom jeden typ, jako jeden typ území nebo jeden typ využitel, více variant. Já to říkám z hlediska zastupitelstva, z hlediska výsledku, ale na ten postup to asi přenáslo spíš zástupci pořizovatele panu Kolomazníkovi. Já vám odpovím na tu vaši otázku. Ano, plocha v některých těch změnách může být jenom jedna funkční plocha a ta, řekněme, třeba plocha monofunkční může být nahrazenou jinou plochou, kde těch funkcí je umožněno jít. Může nastat i případ, že některé plochy budou rozděleny, nebo některé podněty teďka budou rozděleny do několika těch funkčních ploch. A samozřejmě ty funkční plochy jednotlivé nemusí být monofunkční, ale mohou být mnohofunkční, polifunkční. Tak děkuji, doktor Baxa. Já bych se rád zeptal pana náměstka Rukovského, jestli se opíral o 204 usnesení 246/2012, nebo jestli se pletu. Vydržte, já si to musím otevřít, číslo nemám před sebou. Když tak pokračujte, já to mezi tím najdu. Ne, já se chci zeptat právě tady na to usnesení, kterým jste říkal, že k tomu jste pověřen, takže já počkám, až si to najdete a budu pokračovat. Dobře. Je to usnesení číslo 246/2012. Tak vážení zastupitelé, jenom jak toto usnesení zní a čeho se týká. Toto usnesení se týká bodu 10 projednávaného 29. listopadu, prodej pozemku v areálu letiště. Tam se ukládalo v bodě 1 vypsat výběrové řízení na prodej pozemku dle přílohy a v bodě 2 Jiřímu Rutkovskému náměstkovi primátorky předložit návrhy strategické změny územního plánu za účelem přípravy záměru prodeje nemovitého majetku. Já si myslím, že pan náměstek tady buď účelově lže, nebo si minimálně toto usnesení vykládá poněkud nebo výrazně šířeji, než jak bylo myšleno, protože nemyslím, že zastupitelé, když tady hlasovali o letišti, tak tady hlasovali o strategické změně územního plánu, která se má týkat pozemků v celém městě. Pokládám to za velmi nevhodné a nemyslím, že takto to bylo myšleno, zvláště o tom, že by se mělo jednat o pozemky jinde ve městě, by byl padla bytěn slovo v důvodové zprávě nebo kdekoliv jinde. No, pane Baxo, bylo to takto myšleno. Magister Koritář. Já bych měl asi dvě otázky na pana Kolomazníka. Ta první zní, chci se vás zeptat jako odborníka, zda jsou některé změny územního plánu posuzovány jinak, než z hlediska jejich optimálního využití ze všech hledisek, tak jak to před chvíli specifikoval pan náměstek Rutkovský, a pokud nějaká změna byla posuzována jinak, tak jestli byste mě mohl uvést nějaký příklad. No, takhle, vy asi pořizování změn územního plánu je přenesená působnost. Vlastně tady zastupitelé rozhodují samostatné působnosti, takže to optimální posouzení z hlediska samostatné působnosti může být vnímáno trochu jinak než z hlediska přenesené působnosti. Tak ač to může být stejné slovo, nebo je stejné slovo, tak to může mít pro různé, řekněme, orgány, subjekty jiný význam. Takže já si myslím, že z hlediska toho
použití toho slova, je to plně v pořádku. A odpovídám vám ano. To znamená, že některé změny územního plánu, které vy jako úředníci posuzujete jiným způsobem, než bude posuzována tato změna územního plánu nebo tyto navržené změny územního plánu. To znamená, že v tomto případě, kdy je žadatelem město Liberec, bude použit jiný přístup. Ne, právě já jsem vám odpověděl ano, že je stejný přístup. Aha, dobře, tak já jsem se ptal, jestli budou posuzovány jinak. Ne. Takže ne, budou posuzovány stejně. Ano, budou posuzovány stejně z hlediska optimálního využití území. Tak jenom chci upozornit na to, že pokud budou posuzovány stejně, tak to jsou tyto změny v té důvodové zprávě odůvodněny, tak si myslím, že to je v rozporu s přijatým usnesením zastupitelstva města o právě to těch možnostech pořizovat strategické změny územního plánu a zároveň si myslím, že toto zdůvodnění je i v zásadním rozporu se zásadami územního plánování. Chtěl jsem tady na to upozornit takto dopředu, aby to bylo v zápise, aby si toho byl pan náměstek vědom jako předkladatel nebo jako jeden z předkladatelů tohoto návrhu. A pak bych měl ještě jeden dotaz na pana Kolomazníka. Chci se zeptat, jak budou zjišťovány a v které fázi toho procesu nároky a požadavky zainteresovaných fyzických a právnických osob, tak jak o tom mluvil, nebo tak jak jsem to slyšel z úst pana náměstka Rutkovského, a o které hlavní fyzické a právnické osoby případně půjde. Tak by mě zajímal nějaký předběžný harmonogram, tak aby právě se, pokud ty změny budou schváleny, tak aby byly v tom výsledku takové, které budou, jak je to tady v tom materiálu z hlediska optimálního využití. Já bych si dovolil odpovědět na některé z vašich otázek. Já bych si dovolil požádat na odpověď pana Kolomazníka, pana Rutkovského. Až se budu chtít zeptat na něco vás, tak se vás zeptám. Prosím, magistra Krtářa, aby se přihlásil znova a pan Kolomazník mu potom odpoví. Magister Petrovský je přihlášen. Já jsem se chtěl zeptat, že on už to nakousil kolega Baxa. Tady se to materiál, který jsme dostali, píše, že jeho přílohou je to usnesení zastupitelstva města číslo 246/2012. A já ho v tom materiálu teda nevidím. Tak jenom bych chtěl poukázat, že podle mě takto důležitý materiál je už jenom i nekvalitně připraven, když tam chybí tyto věci. A to, že to usnesení zastupitelstva je i dle mého soudu trošku jiné než teďka tento předložený materiál, tak to je věc další, ale o tom už hovořil kolega. Já bych se chtěl omluvit za to, že tam není přeloženo to usnesení, je to technická závada, není to záměr. No, teď se ukázalo, že je to docela důležitá závada, podstatná. Pane Petrovský, až budete na mém místě, budete jistě dělat také svoji práci a určitě se vám to stane taky. Není to naší vinou, je to prostě technická závada. Dobře, děkuju. Já se pokusím tyto chyby nedělat, kdybych byl na vašem místě, zvlášť u takto důležitých materiálů. Inženýr Morávek. Dobrý den. Já jsem chtěl jenom trochu osvětlit, proč jsme tyto dvě věci doporučili v příslušných komisích. A bylo to po debatě. Samozřejmě neříkám, že všichni s tím souhlasili, ale bylo to nakonec většinové rozhodnutí, především v té komise pro strategii s tím, že jsme znovu řekli, že to je první záležitost, která je tady předkládána s tím, že ještě nejméně dvakrát se do příslušných komisí nebo výboru dostane a samozřejmě potom i do zastupitelstva, že my to nakonec jsme brali jako vstupní projednání s tím, že samozřejmě ty výsledky zpracovatelů budou znova posouzeny v obou výborech. Takže z těchto důvodů. A jenom bych chtěl upozornit na dvě věci. Především na ten areál LVT, ten jsme brali speciálně také proto, že považují v těchto komisích prakticky skoro všichni účastníci tato území, nebo toto území tak důležitý, že se znova diskutovalo o způsobu, jakým by se mělo dál pokračovat v tom, co by tam mohlo být, jestli architektonickou soutěží nebo jiným způsobem ověřit. Totéž se domnívám, že by mohla i veřejnost zasáhnout do toho posledního, to je do toho námětu na využití bývalého lesního areálu toho vlastně divadla a mohla by třeba pomoct hledat využití, protože stávající stav je skutečně ostudný. Takže si myslím, že toto je pouze první předpoklad, abychom mohli potom dál na těchto záležitostech jednat. A je docela v pořádku, že jsou i k tomu připomínky, měly by samozřejmě potom být dál. A i v komisích bylo jasné, že tam, kde by měla převládat zeleň a nenajde se jiné lepší řešení, takže samozřejmě tam musí zůstat teda také ta zeleň. Takže si myslím, že v těch obou výborech tyto náležitosti byly posouzeny a byly doporučeny pro jednání kladně pro zastupitelství. Děkuji, kolega Sedlbauer. Mně i po opakovaném projednání není stále jasná logika této strategické změny územního plánu. Chtěl bych teď popsat, jak si představuje standardní postup a případně mě opravte, když se mýlím. Jestliže město cítí potřebu některé svoje pozemky změnit, v zásadě i s cílem zhodnotit, tak to je zcela v pořádku. Pak by mělo zadat prověření těchto pozemků a tomu ale nepotřebuje strategickou změnu územního plánu zahajovat. To může být přece klidně na základě rozhodnutí rady města, že pověří projektanta, aby připravil nějaké záměry s nějakým
vlastnímu pozemky. Jestliže z tohoto prověření vyplyne něco konkrétního, nějaký konkrétní podnět, který bude dostatečně významný na to, aby mohl být chápán jako strategický, tak bude připraven podnět na zahájení strategické změny územního plánu, ale s konkrétním využitím té lokality. Tak by si to představoval. A potom už běží ten postup dál, tak jak standardně při změně územního plánu. Tenhle krok, který se tady má zahájit, tedy prověřování se zcela nezřejmým výsledkem u ploch, u kterých vůbec nevíme, jak to nakonec skončí, a některé ty plochy jsou velmi kontroverzní, tak se mi zdá velmi nešťastný. Já v tom spatřuji spíš snahu o to, aby se vlastně ta první fáze projednávání změny územního plánu v tou nekonkrétností podařilo se jaksi projít, aniž bychom věděli, o čem vlastně hlasujeme. Já bych se chtěl zeptat, pane Šedovolere, jestli si vzpomínáte na materiály, které byly předloženy minule na zastupitelstvu, tam toto konkrétní využití naopak bylo. My jsme to projednali, řekl bych, trochu by předčasně na té komisi pro rozvoj, abych volil spíš ten postup zahájit pořizování změny a následně to projednávat. Bylo tady takový, já jsem vnímal z zastupitelstva, takový nesouhlas, tak jsme to předložili ještě té komisi a ta nám naopak doporučila, nebo nám bylo doporučeno, abychom tam tenhle ten záměr přímo nedávali. Že to je vhodnější tam dát volnější to využití, protože to opravdu prověřuje projektant. No, ale tohle to je přece něco, které ještě to dopověděl. Vy máte nějaký názor, je to váš názor, já jsem zvyklý respektovat názor většího množství lidí a to větší množství lidí, ať jsou to komise nebo výbory, nám doporučilo toto. To, co předkládáme, je výsledek určitých jednání. To je vám chtěl možná vysvětlit, vůbec jak vzniká, tak ta možná, že bych ve svém časovém limitu ještě vzal krátce slovo, jestli můžu. Určitě můžete, budu rád. Tak tenhle krok, který vám doporučili komise, nemusíte realizovat formou zahájení strategické změny územního plánu. Můžete ho realizovat prostě tím, že projektanta požádáte o prověření a pak přijdete s nějakým už v komisích a ve veřejnosti projednaným záměrem, konkrétním záměrem využití těch lokalit. Určitě je mnoho variant, jak se to dá řešit. My jsme zvolili tuto variantu, nemůžeme jít všemi variantami zároveň. Magister Koritář. Abych ještě jednou zopakoval dotaz a rozšířil o jednu otázku a věřím, že mi pan Kolomazník, kterého se ptám se pana náměstka Rutkovského, bude moci v tom časovém limitu moci odpovědět. Takže ta otázka zněla, jak budou zjišťovány a v které fázi toho procesu názory a požadavky zainteresovaných fyzických a právnických osob a o které fyzické a právnické osoby půjde, aspoň ty hlavní, plus jaký bude aspoň nějaký základní harmonogram tohoto procesu. A druhá otázka je také na pana Kolomazníka. Chci se zeptat, jestli byl v minulosti někdy u změn územního plánu, kdy bylo žadatelem statutární město Liberec uveden tento důvod, tak jak je uváděn v tomto materiálu, anebo jestli tam v minulosti vždy byl uváděn konkrétní požadavek na změnu. Nebo možná ptám se na to, co je obvyklé a standardní. Takže ty první otázce bych vám odpověděl, že to, že kdy do toho budou moct vstupovat fyzické a právnické osoby je dáno zákonem, stavebním zákonem, tak a konkrétně to je vlastně v rámci projednávání zadání a vlastně při projednávání návrhu. To znamená při návrhu při společném jednání po novele stavebního zákona, která je platná od 1.1.2013 a vlastně při veřejném projednávání návrhu změny. A může se to nějaký předpokládaný harmonogram? Harmonogram, tato činnost je vlastně činností, která se neřídí termíny, protože se nemůže se řídit, protože se hůře stanovuje vlastně průběh jednotlivých kroků a jednotlivé kroky, když jsou dány zákonem z hlediska lhů, tak jsou dány ty, které vlastně jsou striktně daný a nelze, nebo nejsou ovlivněny tím, že do toho vstupuje například veřejnost nebo dotčené orgány. Jsou tam ty kroky při pořizování jednotlivých změn, které vlastně nelze určit, jestli ty kroky budou trvat, teď si myslím třeba měsíc, dva měsíce, anebo půl roku, rok. Proto se harmonogramy změn nestanovují. Tady já vám můžu odpovědět tak, že ty změny, když je rychlý průběh, tak jejich pořízení trvá 9-10 měsíců a díl, od 9-10 měsíců. Stačí vám to takhle? Když jsem dobře pochopil, tak tam nějaká minimální doba je zhruba 9 měsíců, kdy ten proces běží. Dá se říct, ano. Jo. Já jsem tam měl ještě jednu otázku, na kterou nebylo zodpovězeno, a to bylo, ptal jsem se, jestli v minulosti byl u těch změn územního plánu, kdy bylo žadatelem statutární město Liberec, vždy nebo převážně uváděn už v této fázi konkrétní požadavek na změnu, protože se mi zdá, že to zdůvodnění je tady nestandardní, tak se chci zeptat, jaký postup byl v minulosti obvyklý nebo standardní. Tak na tu otázku bych vám odpověděl. Samozřejmě já jsem se vás ptal, jestli vám stačí odpověď na tu první otázku a vy jste toto. Na tu druhou otázku se mě odpovídá těžko, protože já
neumím teď, nespomenu si a nevím, jestli u všech změn, které město přijalo, to bylo takto dáno. Kdybych vám odpověděl ano nebo ne, tak samozřejmě bych mohl být lehce chycen, že to tak bylo nebo nebylo. Já vám odpovím, že nevím, ale myslím si, že způsob, jakým je tato změna předkládána, ničemu neodporuje nebo neodporuje zákonu. Tak inženýr Rutkovský. Já se zdám slovo, já jsem dobře vaši na předchozí odpověď. Inženýrka Hrbková. Já bych se ještě chtěla zeptat, kdy asi teoreticky vidíte vydání nového územního plánu, pokud vše poběží podle harmonogramu. Paní Hrbková, to je velice složitá otázka, na kterou se obávám, že vám neodpovím. Máme harmonogram, který máme, jste dostali. Pokud se ptáte, tak jak se ptáte, tak já tady nevidím shodu obecně u zastupitelů. I třeba probírání tohoto bodu je vidět, že nepanuje soulad, a to zejména s vámi, protože nerespektujete některé věci a nevím. Uvidíme podle, já bych se tuto otázku bych vám zodpovím po veřejném projednání. My nevíme, jakým způsobem přijme veřejnost vlastně ten postup mezi konceptem a návrhem. Jakým způsobem zastupitelé jednotliví přijmou vlastně ty úpravy, které jak byly zapracovány pokyny projektantem. Tohle to všechno nevíme, takže proto vám nemůžu odpovědět na tu otázku, ale po tom veřejném projednání už budeme moudřejší, ale já se obávám, že tady panuje v určitých věcech nesoulad v zastupitelstvu a že to bude velmi obtížné. Když se vzpomenete na projednávání pokynů, které trvalo od 10 hodin dopoledne do 3 hodin do rána, nepokládejte mi tyto otázky, víte, že to je složité odpovědět, nebo že ta odpověď v podstatě neexistuje. Děkuji. No, já se snažím respektovat zájmy občanů tohoto města. To tady se snažíme předpokládám všichni, jinak bychom tady neseděli. Já si tím nejsem tak úplně jistá, protože z některých čtvrtí se tady dělá taková ta černá ovce, kde si můžeme dovolit všechno bez ohledu na místní občany, protože je to čtvrt malá, protože tam žije málo lidí a jiné čtvrti jsou v uvozovkách nedotknutelné. A pokud město hledá pozemky, které chce prodat a předtím je zhodnotit, tak zase vybírá i v těchto čtvrtích. Je to třeba Machín, je to třeba právě to Doubí. A místo, abychom se snažili těm lidem ulehčit život v těchto oblastech a pomocí územního plánu jim tam vytvořit prostor vhodný pro nějaký slušný žití, tak vymýšlíme, jak ty pozemky, které tam město má, jak je zhodnotit a prodat. Mně prostě toto nepřijde jako účel strategické změny územního plánu. Navíc ta strategičnost, když se pořizuje nový územní plán a pořízení této změny bude trvat 9 až 10 měsíců nějakého odhadu, tak jaká je tam ta strategičnost? Urychlit to o 3, o 5, o 6 měsíců? Budete už mezi tím hledat kupce na ty pozemky? Nebo já tam prostě nevidím ten účel. Územní plánování má sloužit i lidem. Proč stavíme ty města pro lidi, ne pro developery, ne pro obchodníky? Tak prosím čas. Paní Rubková, i naším zájmem je samozřejmě zejména kvalitní územní plán pro občany a také ostatní subjekty, které jsou dotčeny územním plánováním. Pokud máte pocit, že jsme vybírali nějaké pozemky bez ohledu na některé čtvrti a jenom v některých čtvrtích, tak dovolte, abych vás poopravil a taky trošku informoval veřejnost. Já jsem vás vyzval k tomu, abyste nám dali nějaké tipy na pozemky, co vy si myslíte, že by mohlo mít jiné využití. Od změny pro Liberec jsem nedostal ani jeden. Opakuji, od změny pro Liberec ani jeden. Od vás slyším vždycky jenom na zastupitelstvu, jak děláme všichni práci špatně. Já dělám práci špatně, vedoucí odboru dělá špatně práci, pořizovatel, ano, je to váš názor, máte na něj samozřejmě právo, my tady máme povinnost si to vyslechnout. A k tomu, co jste tady říkala, když si vezmu například tu část u toho Makra, tak předpokládám, že občané Doubí uvítají jiné využití pozemků než velká nákupní centra. Uvítají to, protože mají s tím velké problémy. My jednáme s osadními výbory, s občanskými sdruženími, snažíme se víc říct všem zájmovým skupinám tohoto veřejného zájmu. Tak já mám uplynul časový limit, tak se prosím přihlašte znova. Technickou má kolega Šír. Paní primátorko, dobrý večer, kolegové, kolegyně. Já navrhuji, aby byla ukončena dle jednacího řádu debata o tomto bodu. Tak, já dám hlasovat o ukončení diskuze, samozřejmě s tím, že kdo je přihlášen do této chvíle, tak ještě slovo dostane. Pro 20, proti 7, zdržel se 7, diskuze byla ukončena a nyní měl slovo ještě inženýr Červinka. Dobrý den ještě jednou, já bych rád upřesnil, proč jsem požádal o to oddělené hlasování o těch jednotlivých podnětech. Já si jednak nemyslím, že úplně všechny ty podněty lze považovat za strategické. Za strategické považuji podněty číslo 71/2, 3 a 6, se kterými nemám problém a hlasovat pro ně budu. U podnětu 71/4 a 71/7 si myslím, že jsou strategické, ale hlasovat pro ně nebudu a nesouhlasím s těmito podněty. U 71/4 si myslím, že bylo vše řečeno už kolegou Hamplem na minulém zasedání zastupitelstva.
u toho bodu 71/7, tam já se domnívám, že bychom tu strategickou rezervu na tu lanovku měli zachovat, že to je prostě strategický záměr, který má nějaký dlouhodobý efekt, byť momentálně nerealizovatelný, a s tím brownfieldem, nebo respektive s revitalizací toho území se asi dá něco udělat. Ty zbývající změny také nepodpořím, protože je nepovažuji za strategické změny. Doktor Baxa, já se omlouvám, tak ještě bude kolega reagovat. Já bych jenom k tomu LVT chtěl říct, že právě i na ty kroky, co tady upozorňuje pan Hampl, na to, abychom mohli vypisovat soutěž nebo nějaké jiné využití území, mě přijde nezodpovědné tam nechat výstavnictví. Vypisovat nějakou veřejnou soutěž nebo nějaké něco jiného s tím, že tam máme vlastně ve skutečnosti výstavnictví. Představa, že neprojde nový územní plán, nemusí projít, budeme mít výborný záměr, budeme mít investora a může se velice lehce stát, že to zpoždění bude větší. Pokud se neshodneme na tom využití, já teda předpokládám, že tam využití bude centrální smíšené, tam asi jiná funkce nemá smysl řešit a spíš to bude na tu formu, ať už studie nebo veřejné soutěže. Tak tady opravdu zahajujeme pořízení té změny a nedefinujeme. To tady přesně asi všichni slyšíte. My bychom to chtěli definovat, nechtěli definovat, u toho LVT je to složitější a tam se těžko shodneme, tak bych požádal právě o to, abyste to podpořili. No. Já, jestli můžu, zareaguju, já si opravdu myslím, že tohleto území je natolik citlivý a natolik důležitý, že bychom nejdřív měli podstoupit tu diskuzi, co s tím územím chceme, a pak tomu přizpůsobovat ten územní plán. Ale pane Červenko, ta diskuze může probíhat kontinuálně s tím pořizováním. Tady my neříkáme, co tam bude. Kolega Baxa. Já tady musím už dneska po druhé opravit slova pana náměstka Rutkovského, už mě to trochu přestává bavit. Říkal, že od nás jako změny pro Liberec nic nedostal, tak za prvé, v momentě, kdy probíhá proces pořizování nového územního plánu a my máme pocit, že by se některé věci měly řešit systematicky, a to je právě to, jak bude město vypadat, tak asi od nás nemůže čekat příliš mnoho podnětů k tomu, jaké pozemky ad hoc vybrané by měly mít jiné využití nebo by se daly prodat. Za druhé, zásadní výbor VESET, kterému předsedám, jsme podávali hromadu námitku veřejnosti, kde se poukaz na několik takových pozemků objevoval, a co vím z návrhu, nebo z té upravené verze návrhu, která nám byla jako zastupitelům poskytnuta, tak ty změny, které jsme tam za VESET navrhovali, tak ty tam byly zapracovány a týkaly se pozemků v majetku města. Co se týče toho, co tady padlo na téma LVT, ať už minule, já myslím, že ten pozemek Doubí je prakticky totožný případ. Jestli můžete ho ukázat na chvíli, je to ten bod 71/2, myslím. Můžete na ně naskrolovat na mapu. V případě LVT se bavíme o tom, že je to pozemek, který je v centru města a na který by bylo dobré udělat soutěž a říct, co tam vlastně chceme. Když se podíváte na Doubí, tak tady máte na jihu máte dálnici, vpravo máte ulici Hodkovickou, která vede od severu na jih. A v podstatě na pravém okraji mapy býval velký Doubský park, který býval v majetku města a který město prodalo. Část při ulici Sportovní je velký pozemek, který patří městu. A je to jediný velký pozemek v majetku města, na kterém je možné udělat nějaké velké veřejné prostranství nebo nějakou zeleň, která se v té čtvrti může objevit. Nikde jinde v té čtvrti město nevlastní takový pozemek, kde by něco takového šlo udělat. Já si myslím, že tenhle případ je v podstatě totožný, jako se týká LVT, že bychom se tady měli nejdříve říct, co tam chceme, a pak se vydat cestou změny územního plánu. O prodeji ani nemluvě, ale jak jsem pochopil, z projednávání na radě města jde tady stejně nebo ty prodeje, takže to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Děkuji. Magister Korytář. Já bych si dovolil nesouhlasit s názorem pana inženýra Rutkovského, který tady ve chvíli, kdy jsme já moji kolegové ho kritizovali v některých věcech opakovaně, tak to rozšířil na to, že jsme nespokojeni s tím, že i vedoucí odboru dělá svoji práci špatně. Ne, pane náměstku, ta kritika zaznívá k vám, jako k politikovi, jako k uvolněnému zastupiteli, nikoli k vedoucímu odboru, tak to prosím nesměšujte. Já výhrady k práci pana Kolomazníka nemám, mám výhrady k vaší práci, aby to bylo zřejmé. To mě těší, děkuji. Tak příště prosím jenom přesnější vyjádření. Tak, diskuze byla ukončena. Zeptám se, jestli někdo z občanů je přihlášen do diskuze. Není tomu tak. Mám tady návrh inženýra Červinky o tom, aby jsme hlasovali zvlášť. Nechám tady o tomto hlasovat. Zda to chcete hlasovat zvlášť. Pro 15, proti 3, zdrželo se 16. Tento návrh nebyl přijat. Budeme to teda hlasovat v bloku. Pro 21, proti 9, zdrželo se 4, bod byl přijat. Máme před sebou bod pořadu jednání 3, odpis nákladů za havárii na vodovodu. Je nějaký dotaz k tomuto materiálu? Pokud ne, pojďme hlasovat. Tento bod byl přijat 31 hlasy, zdrželi se 3. 4, inventarizační zpráva o inventarizacích majetku a zásob roku 2012. Bez dotazů budeme tedy hlasovat. Pro 33, proti nikdo, nezdržel se nikdo. Máme před sebou bod pořadu jednání 5, majetkoprávní operace. Předkladatel má slovo. Takže děkuji, hezké odpoledne, vážené zastupitelky, vážení zastupitelé. Majetkoprávní operace, tak jak máte předloženy, jsou opět rozděleny dle římských číslic. V levé straně je záložka, takže pak, když by byly jednotlivé dotazy, pojďme si bavit nad konkrétními stránkami nebo aspoň
těmi římskými číslicemi. Já za všechno řeknu, že toto bylo důsledně prodiskutováno samozřejmě v radě města i v odborných orgánech. Kolega Baxa. Já bych chtěl požádat, když budeme schvalovat záměry prodeje, tak bývalo zvykem tam uvádět stanoviska odborů. V bodě římská 4 ty záměry nejsou uvedeny, pouze proběhla údajně písemná nebo ústní informace na komisi pro prodej majetku, a to, že nesouhlasí odbor hlavního architekta se záměry římská 4/1/2. Chtěl bych požádat, aby minimálně příště jsme měli tato stanoviska odboru k dispozici. No, ale bych se chtěl zeptat na záměr římská 3/3, to se týká pozemku v Rudolfově. Tam jsou nesouhlasná stanoviska odboru s tím, že navržený pozemek zasahuje do silnice. Chtěl bych jenom ujistit, jestli bude skutečně prodávaná ta část pozemku, která do té silnice nezasahuje, protože z vedení prodáváme část, to není zcela zřejmé. Ano, odpovím na to, za ta nestanoviska odboru u té nemovitosti se omlouvám, příště tam samozřejmě budou. U toho pozemku, u toho penzionu Propak v Rudolfově, tam bylo původní usnesení, abychom vůbec neprodávali, nicméně potom jsme se překonili k návrhu komise a prodáváme pouze tu oplocenou část, která tady nezasahuje do křižovatky, a pevně věřím, že nový vlastník toho zchátralého penzionu to tam dá nějak dohromady, aby to nedělalo ostudu vlastně při vstupu do Jizerských hor. Děkuju a ještě bych požádal, abychom o části římská 4 hlasovali zvlášť. Děkuju. Pouze bodě římská 4. Já mám jenom z římskou 4. Dobře, nikdo jiný přihlášen není, takže jestli souhlasíte, budeme hlasovat římská 1, římská 2, římská 3, římská 5 a římská 6 najednou. Pro 34, proti nikdo, zdržel se 1. Tento návrh byl přijat a nyní budeme hlasovat římská 4. Chcete všechny zvlášť? Nebo? Já myslím, že tam jsou 3 body a u žádného z nich nejsou uvedena ta stanoviska odboru, takže já se chci zdržet u všech těch, kde nejsou stanoviska odboru, ale nemám teď v hlavě, jestli tam jsou jenom 3 ty body, nebo jestli jich tam je více, tak uvítám upřesnění. Tak. 3, no, tak já můžu klidně pro celé. Ale... Takže budeme hlasovat o římská 4, arabská 1, pro 29, proti nikdo, zdrželo se 5, návrh byl přijat. Římská 4, arabská 2, pro 30, proti nikdo, zdrželo se 5, i tento bod byl přijat. Římská 3, arabská 3, pro 30, proti nikdo, zdrželo se 5, i tento bod byl přijat. Máme před sebou bod 6, úprava cen budov číslo 625, Masarykova a 318, ulice Rykova. Kolega Scholz. Takže děkuji za slovo. Vážené zastupitelky a zastupitele, jak sami dobře víte, my tyto nemovitosti, které jsou pro potřeby města v této chvíli zbytné a vznikly samozřejmě ta jedna budova restrukturalizací úřadu a opuštěním našich pracovníků této nemovitosti a ta škola v ulici Věkova, nebo školka v ulici Věkova byla vlastně vyprázdněna tím, že na vedlejším pozemku vznikla nová školka. My se tyto nemovitosti snažíme prodat už od loňského roku. Vlastně používáme všechny možné metody, i ty, které město do té doby nepoužívalo. Zvolili jsme jak cestu transparentního veřejného výběrového řízení, zvolili jsme cestu netradiční elektronické aukce, nakonec jsme zvolili cestu i prostřednictvím realitních kanceláří, ale bohužel tam to přesně jsme toho kupce nenalezli. Unizono se nám vrací ta informace, že ty nemovitosti jsou v daných podmínkách na Liberec prostě předražené, takže využíváme možnosti, které nám dávají pravidla pro privatizování nemovitostí a snižujeme cenu těchto budov tím, že zahajujeme ten prodej zase transparentním veřejným výběrovým řízením a věřím, že si tyto nemovitosti své kupce najdou. Samozřejmě může se stát, já bych si to velmi přál, že tato snížená cena přiláká více zájemců, kteří potom v tom výběrovém řízení spolu budou soutěžit a dostaneme se zpět na původně uvažovanou hodnotu. Tak je nějaký dotaz? Pokud není, pojďme hlasovat. Pro 21, proti nikdo, zdržel se 14. Tento bod byl přijat. Kolega Rutkovský má technickou. Já bych chtěl jenom upozornit na to, že já jsem na to zapomněl na začátku vám říct, že ty CDčka s návrhem územního plánu po jednání máte k dispozici u pana Lenerta, můžete se vyzvedávat tady v průběhu zastupitelstva, je to pořád oproti podpisu a 2. dubna bude zveřejněn návrh územního plánu a budou probíhat besedy, tak jako to bylo dříve a chtěl bych říct si, že více informací podám potom v rámci informací, ale jenom, že ty CDčka si můžete vyzvednout a omluvit se za to zpoždění, které bylo způsobeno tím, že ta jednání s těmi dotčenými orgány byla velmi složitá, a to zejména z hlediska dopravy, kdy jsme se snažili vlastně docílit co nejlepších podmínek pro město Liberec, aby co nejvíce komunikací, vlastně, které mají význam pro kraj, byly v krajské síti. Takže u pana Lenerta oproti podpisu k vyzvednutí jsou. Děkuji. Máme před sebou bod pořadu jednání 7, úprava cen budov a pozemků. Je nějaký dotaz k tomuto materiálu? Kolega Schedlbauer. Já v tomto případě budu proti a zkusím vysvětlit proč. Myslím si tedy, že schválením toho snížení bychom dali velmi špatný precedent pro možné budoucí prodeje. Celá řada těch nemovitostí, pozemků a dalších budov má totiž v podstatě jenom jednoho potenciálního kupce. My když budeme automaticky schvalovat
podporovat zlevňování těch nemovitostí, tak vlastně vybízíme všechny nabyvatele tohoto typu, aby počkali, aby nekupovali za vyhláškovou cenu ani za cenu sníženou, ale až za cenu opakovaně sníženou, protože v tomto okamžiku vlastně snižujeme o 40% oproti ceně vyhláškové. Já se těm lidem nedivím, to je samozřejmě plně logický postup, ale pro město to znamená, že do budoucna takhle bude pravděpodobně postupovat každý. A pak nemá v podstatě význam prodávat za vyhláškové ceny, ale rovnou za ceny o těch 40% nižší. Nemyslím si, že by ty vyhláškové ceny byly nějak nízké, ale zase nejsou tak vysoké, aby byly vyšší než ceny nemovitostí na běžném trhu. A proto bych k tomu přistupoval tak, že je to prostě otázka férové dohody. My vám nabízíme nemovitost za tuhle cenu, která je odpovídající, a je to buď vezměte, nebo nevezměte. Když ne, tak ta nemovitost zůstane v majetku města. Když budeme totiž postupovat, ještě jednou opakuju, tímhle způsobem, tak na tom budeme mnohem víc tratit při budoucích prodejích, jakož tím vytvoříme ten nevhodný precedent. Pak už jde o nemovitosti, které mají víc potenciálních nabyvatelů, tak to je trochu jiný případ, proto jsem taky hlasoval pro snížení ceny těch dvou vil, protože tam to není určeno jednomu potenciálnímu nabyvateli, ale je to ve volné soutěže. Tak tím bych chtěl vysvětlit, jaký přístup k tomuhle zastávám, a myslím si, že by to mělo město zvážit a postupovat tak i v případě budoucích prodejů. Kolega Šolc. Děkuji. Já samozřejmě, pane kolego, s vámi do jisté míry mohu souhlasit, protože věřte, že asi málo koho ta každá koruna, která padne vedle, mrzí víc než mě, ale na stranu druhou je potřeba si říct, že město by se mělo asi skutečně ponechávat jenom ten majetek, který prokazatelně prokazuje nějakou veřejnou službu, a to ten majetek, který je uvedený v přílohách, mnohdy není. Samozřejmě, že jsou tam pozemky, které mají jednoho potenciálního kupce, řekněme nějakého souseda, který třeba i z nějakých historických důvodů ten majetek nemá nebo prostě nepřináleží tomu domu, ale je tam spousta pozemků, které těch potenciálních kupců má více. Ta debata nad tou cenovou mapou samozřejmě my ji vedeme ji na radě města, vedeme ji na odboru. Cenová mapa těch našich pozemků vznikala 5, 6, 7 roků dozadu, kdy ceny těch nemovitostí byly extrémně vysoké, a zasloužilo by se spíše tu cenu respektive aktualizovat a dát ji do nějaké roviny s realitním trhem, protože ten propad těch nemovitostí je v posledních letech skutečně extrémní a nabízí se nám tedy dvě možnosti. Pakliže neprodáme za tu naši vysokou cenu, tak si je můžeme nechat majetku, jasně, nic nám to nepřinese, v některých případech nějaké lehké náklady na údržbu, ale problém je jinde. My máme nějaký schválený rozpočet, v tom rozpočtu jsou zahrnuty kapitálové příjmy, které musíme realizovat. A musíme realizovat prodejem zbytného majetku, který neprokazuje tu veřejnou službu, nikdo tady neprodává veřejné parky nebo něco, co by sloužilo široké veřejnosti. A když se na ty mapy podíváte, tak to jsou pozemky, které skutečně nemají žádný smysl, aby je vlastnila veřejnoprávní korporace typu město. A jestliže se to toho kupce nenajde, tak nám nezbývá nic než slevit, protože jinak to prostě jednoduše prodejné není. A kdybychom měli rozpočet takové kondici, že s žádnými kapitálovými příjmy nemusíme počítat, tak bychom si je určitě mohli nechat a těšit se, až se jednou za několik desetiletí ta realitní situace má to říct a ty pozemky se prodají dráž. Na druhou stranu, my když ty pozemky prodáme a třeba levně, a bavím se třeba o těch pozemcích v Kunraticích, a na těch pozemcích se začne žít nějaká rodina, která tam na svět převede děti, tak to pro příjmy města jsou skutečně zajímavé finanční prostředky a ten pozemek bude mít smysl. Zarostlá louka v majetku města, tam někde pod lesem, skutečně žádný smysl pro veřejnou správu nemá. Já myslím, že se v zásadě shodneme. Cílem je, aby město získalo z prodeje těch nemovitostí pokud možno maximální výtěžek. Ale jsem přesvědčen, že ta zvolená cesta je chybná, protože my můžeme teď prodat ty nemovitosti za cenu o 40% nižší, anebo můžeme, ale tím pak vlastně vytvoříme precedens pro ty další prodeje a budeme prodávat všechny tyhle nemovitosti tohoto typu za cenu o 40% nižší, anebo řekneme, chceme prodávat za cenu, která je férová, a nebudeme schvalovat další snižování ceny, rozhodně ne o těch 40%, maximálně o 20%, což je ve výsledku pravděpodobně výnosnější pro město než tohle slevování až někam na hranici, která není už hluboko pod tržní hranici. Děkuji. Končím diskuzi k tomuto bodu, pojďme hlasovat. Pro 20, proti 3, zdrželo se 12, bod byl přijat. 8. snížení cen pozemků, výběrová řízení. Tak nějaký dotaz, připomínka k tomuto materiálu? Není tomu tak, pojďme tedy hlasovat. Pro 20, proti nikdo, zdrželo se 15, i tento bod byl přijat. 9. Uzavření dodatku číslo 1 k darovací smlouvě mezi statutárním městem Liberec a Libereckým krajem. A to se týká té budovy bývalého siročince, který jsme darovali kraji, provozování hospice. Víte, že ta smlouva je platná do konce roku 2013 a my tímto dodatkem prodlužujeme o jeden rok. Pro 35, proti nikdo, nezdržel se nikdo. Tento návrh byl
byl přijat. Bod pořadu jednání 10, poskytnutí příspěvku hospicové péči svatá Zdislava. Jenom v tomto materiálu musím upozornit, že se nenaplnilo příjmy města Liberce podle očekávání, takže v tuto chvíli s tímto příspěvkem nepočítáme v rozpočtu a já vám musím doporučovat, abyste nesouhlasili s poskytnutím příspěvku, protože nemáme žádné rezervy. Magistra Skřivánková. Dobrý den, já bych k tomuto materiálu chtěla ještě dodat, že Liberecký kraj, pokud mě tady mohou mě zastupitelé Libereckého kraje doplnit, měl v materiálech bod, kde přesunoval položky a právě položku ve výši 1 000 000 korun přesunul z té péče svaté Zdislavy pravděpodobně na projekt na hospic, jak jsem to z toho materiálu pochopila. Z hlasování jsem neviděla, ten materiál byl až vzadu, takže nevím, jak to dopadlo, ale myslím si, že Liberecký kraj teda vzdává se financování té svaté Zdislavy. Děkuji. Inženýr Ruša. Dobrý den, já jsem tu svou připomínku, takže jsem už nebudu to mluvit. Děkuji. Bakář Kocumová. Na vysvětlení, Liberecký kraj schválil v minulém roce dotaci pro hospicovou péči svaté Zdislavy ve výši 5,9 milionů korun. Tento příspěvek byl jednak na dokumentaci pro stavební povolení, jednak pro provozování domu, v kterém má poté vzniknout hospic, a také na prováděcí dokumentaci. V této chvíli jsme zjistili, že pokud budeme uplatňovat projekt v IPRM 3, tak kdyby tu projektovou dokumentaci nechala zpracovávat hospicová péče svaté Zdislavy, tak by nemohla být uznána jako uznatelný náklad. Z toho důvodu se převedl 1 milion korun, který byl určený na tu projektovou dokumentaci na účet Libereckého kraje, abychom měli prostředky na vytvoření projektové dokumentace. To znamená, že nijak nebyl ponížený příspěvek na hospicovou péči. A ten je stále stejný, akorát jde o to, že ten náklad, který by musela vynaložit hospicová péče, bude vynakládat Liberecký kraj a může si ho dát jako uznatelný náklad projektu. Netýká se to opravdu přímé podpory hospicové nebo paliativní péče. Magister Koritář. Já bych se chtěl zeptat, jenom když je tady návrh na 350 tisíc, ale zároveň tedy z vašich úst zaznívá, že navrhuje toho neschválit, jestli není z hlediska rady nějaký alternativní návrh na poskytnutí menší částky. Návrh je tady proto, že musíme předložit každou žádost. Ta částka, tu se vypočítala hospicová péče svaté Zdislavy a jak říkám, my nemáme žádný jiný návrh, protože s touto položkou jsme v rozpočtu nepočítali a já nemám žádnou rezervu, ze které bych jim to mohla vyplatit. Můžete teda zeptat ještě ekonomického náměstka, jestli v rozpočtu v současné době je nějaká rezerva, která by umožnila alespoň částečně tuto žádost pokrýt? Děkuji za ten dotaz. Taková přímo účelově vázaná rezerva v rozpočtu není. Samozřejmě existuje rozpočtová rezerva, ale když to řeknu lidsky, tak tu máme zamýšlenu na jiné účely. A sám dobře víte, že kapitálový příjem, který byl předjímán při schválení rozpočtu, to je prodej letiště, byl zmařen a tudíž máme teďka opravdu problém. Takže na toto nezbývají finanční prostředky. Kolega Martin. Já bych se rád zeptal zastupitelky Kocumové, zda teda hospicová péče ty peníze nepotřebuje, nebo jste vlastně řekla, že je nepotřebuje, no, jako to tvrdíte, nebo? Hospicová péče dostala tyto finance přímo vázány na to, aby za ně nechala vyhotovit prováděcí dokumentaci. V této chvíli, protože by ta projektová dokumentace nemohla být tak uznatelný náklad, tak ji nebude dělat hospicová péče svaté Zdislavy, ale přímo Liberecký kraj. Tím pádem ty finance, které byly na ní určeny, se převádí zpátky na účet Libereckého kraje. Jinak Liberecký kraj vypisuje každoročně dotační podprogram na podporu hospicové a paliativní péče, kde pokud vím, tak jsou 3 poskytovatele v Libereckém kraji, kteří se o tento příspěvek mohou hlásit a předpokládám, že jako v minulých letech samozřejmě určitou část těchto peněz také dostanou. Doktor Kapsolnová. Já bych jenom poděkoval za to, že jste mi odpověděla úplně jinak, než jsem se ptal. Já jsem se vás ptal, jestli jste to viděla, že hospicová péče ty peníze prostě nepotřebuje, že má, že je financovaná. Jste říkala, že došlo jenom k převodu peněz, které oni utrácet prostě nebudou, které nebudou investovat. Všichni tady zastupitelé z toho asi zřejmě navnímají to, že ta hospicová péče ty peníze nepotřebuje, tak já se vás ptám, prostě proč to takto podáváte. Tak, já dám prostor paní doktorce Absolnové, která je řádně přihlášená. Já jsem teda teď trošku ještě úplně jako konsternována tím, co se pan náměstek ptal. Tak já zkusím říct, jak jsem to pochopila já a pak to, co jsem chtěla říct další, snad se vejdu do těch 3 minut. Já jsem to v podstatě od paní kolegyně Kocunové pochopila tak, že hospicová péče měla od kraje dostat peníze, za které měla udělat projektovou dokumentaci na hospic. Nemělo to být tady na ty mzdové náklady na sestry v tom hospicu. No a teď ona tu projektovou dokumentaci dělat nebude, tudíž ty peníze potřebovat nebude, bude je dělat kraj a ten si je vzal zpátky, ten milion. Tak já nevím, jestli se teda v tomto nějak pletu, nebo jestli to ještě nějak jinak. No tak to si asi teda, jestli to je ještě jinak, tak poprosím paní Kocunovou, ať to teda dovysvětlí. A moje poznámka k těm penězům na hospic byla, že v tom
materiálu jsem pochopila, nebo bavili jsme se v úterý s panem náměstek Svoboda říkal, že oni víceméně 80% aktivit vlastně probíhá v Liberci, zbytek v jiných částech kraje. A mají tam vlastně 3 sestry. Tady to jsou mzdové náklady na jednu sestru. Když by teda další sestra byla mimo Liberec, tak v Liberci v podstatě ta terénní péče se smrskne na polovinu, což je docela pro mě zásadní věc. Tak jenom dávám podnět teda vedení města, jestli přeci jen ten materiál nechce za nějaké časové období předložit znovu, že bychom jim mohli poskytnout teda nějaké další, třeba právě nižší nějakou položku, pokud by teda se objevily peníze, které je možné na ten na ty jejich aktivity prostě podpořit. My se třeba z Fondu zdraví jsme jim pro tento rok poskytli příspěvek na zakoupení lůžka, které pro hospic potřebují. Oni s těma provozníma nákladama nebo mzdovýma na zdravotnické služby jsou fakt na štíru, protože na ně nedokážou sahnout nikam, bo téměř nikam. Tomu já rozumím, na druhou stranu připomínám, že mnoho sociálních organizací bylo financováno z projektu, nebo mělo být financováno z projektu IP4, který kraj nevyhlásil, to je nakonec jeho rozhodnutí, to nám nepřísluší soudit, nicméně některé organizace se tímto dostaly na pokraji existence a město Liberec těmto organizacím, kterým měl přispět kraj, již přispěl částkou ve výši 3,5 milionu a my nemůžeme do nekonečna supovat povinnosti, nebo spíše ty věci, které, na kterých by měl taky participovat kraj. Samozřejmě, pokud se peníze objeví, můžou si žádost předložit znova a my jim velmi rádi ten příspěvek poskytneme, ale já je upozorňuji na to, že nemáme naplněné příjmy a že nemůžeme rozdávat, když ty peníze nemáme. To je jediné, na co vás upozorňuji. Pokud ten materiál odhlasujete, jen vám říkám, ty peníze nejsou. Kamil Svoboda. Dobré odpoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové. Já jsem hovořil s paní ředitelkou hospicové péče svaté Zdislavy, mluvil jsem s ní o tom problému napřímo. Ona je v podstatě připravená, nebo počítá spíše s tím, že tentokrát to nepřijme, je připravena se někdy v budoucnu, nebo že to nepřijmeme, je připravena se v budoucnu přihlásit s nějakým novým požadavkem, ale já si k tomu napustím jednu poznámku. Já si myslím, že v tuto chvíli my tady saturujeme něco, co by měly hradit zdravotní pojišťovny. Protože pokud je to zdravotní péče naprosto jednoznačně, tak je to další věc, kterou na nás přináší stát. Ve chvíli, kdy prostě tyto služby, které jsou čistě zdravotnické, tak stát se vyhýbá jakémukoliv placení, nebo se zdravotní pojišťovny se vyhýbají jakémukoliv placení této zdravotní péče z veřejného zdravotního pojištění a to je obrovská chyba. Děkuji, kolegyně Jozefková. Dobré odpoledne. Prosím vás, přesně v duchu jeden o voze, jeden o koze. To, co říkají zástupci kraje a zdůvodňují, tak to patří ke kamenem hospice. O čem tady hovořili ostatní kolegové, tak to se týká domácí hospicové péče. A na to vidím, že se tady domácí hospicová péče žádá po nás nějaký příspěvek 350 tisíc. Takže je třeba sladit ty odpovědi a vědět, o čem a k čemu se vyjadřujeme, to je jedna věc. A druhá věc je, že já si nevzpomínám, že bychom zaujali negativní stanovisko k domácí hospicové péče v komunitním plánu, s kterým jsme byli seznámeni i s finanční potřebností, pane náměstku, ekonomický. A taky ten komunitní plán jsme tady schvalovali. Takže překvapení o tom, že město nepodporuje domácí hospicovou péči, je pro mě teda novinka. A pokud tomu tak je, tak je třeba zvolit jiný systém, nebo asi aktualizovat komunitní plán a ne se teďka tady překvapovat, že najednou nemáme peníze a tuto péči ve městě nepotřebujeme. Jsem zvědavá, co budou lékaři dělat, když tato péče nebude. Máme samozřejmě v nemocnici, pokud to ještě platí, kraj zřídil domácí pokoj, nebo jak se to jmenuje, ale ten není dostačující. Takže není pravda, že se kraj úplně podílel se finančně, my jsme se podíleli taky. A teď, jestli to chcete změnit, tak prosím nás koncepčně a systémově. Tak, magister Koretář. Já se pokusím být konstruktivní. Myslím, že pan ekonomický náměstek vždycky říká, že když se navrhuje nějaký výdaj, tak na ně musí být i příjem. Je to tak. Takže kdybychom tady teď chtěli, neměli bychom populisticky navrhovat, že ty peníze tam dáme, ale musí se někde najít peníze na to, co to bude financováno. Je to tak. Tak já tady mám takový návrh pro paní primátorku. Věřím, že to bude. Věřím, že vím, že sociální služby jsou pro vás důležité a jejich fungování. Bych vám chtěl navrhnout takový malý projekt, který by se mohl jmenovat prověření možností optimalizace řídících struktur v akciové společnosti technické služby města Liberce a možnosti využití ušetřených prostředků na financování sociálních služeb. Jenom se snažím najít někde nějaké peníze. Myslím si, že v technických službách jsou určité rezervy a kdyby se podařilo najít byť jen jediné pracovní místo, které je tam zbytné, tak by se tyto peníze mohly investovat právě na tuto hospicovou péči. Věřím, že v tomto najdeme s Českou stranou sociálně demokratickou společný pohled a jsem připraven v tom maximálně pomoci. Já doufám, že budete stejně aktivní na kraji. Tak, kolegyně Kocumová. Já jenom doplnění, tak jak to říkala paní Absolonová, to bylo skutečně
přesně tak, jak to je. Děkuji i paní Jozívkové. Ono to, že jsme mluvili každý o něčem jiném, bylo právě tím, že zde padnul dotaz na ten převod finančních prostředků 1 000 000 korun, který proběhl na libereckém zastupitelstvu. Tam se skutečně jednalo o dotaci, účelovou dotaci, která má přispět k postupnému vybudování kamenného hospice a k domácí hospicové péči právě tu financují dotační podprogramy, které jsou na kraji samozřejmě vypisovány i v tomto roce. Magistra Skřivánková. Tak ještě jednou, abych v tom teda měla jasno. Paní Jozívková řekla, že v rámci komunitního plánování město Liberec se zavázalo podporovat tu terénní hospicovou péči. To znamená, že pokud se v tomto komunitním plánování k tomuto zavázalo a zavázalo se i k tomu financovat určitou část této hospicové péče, tak by to muselo být přece v rozpočtu. Paní magistra, já vám to vysvětlím. Ano, podporovat ano, ale ne finančně. Ty finanční prostředky tam nejsou. My je podporujeme jinými možnými způsoby dostupnými. Tohle to je příspěvek naberáme a proto říkám úplně na rovinu, že na něj v současné chvíli nemáme ho v rozpočtu. A já si neumím představit, na čí úkor bych ho vzala. Takže magistr Korytář, ještě něco chytřího. Mě jdou někdy ty vize a představy, taky tak ještě jedna napadla. Když pokud máme opravdu vůli ty peníze najít a pokládáme tuto službu za klíčovou, tak tady vidím ještě jednu anomálii odměňování členů dozorčích rad a představenstev. Jedná se mě o teplárnu Liberec, kde jsou měsíční odměny, jestli se nepletu, ve výši 35 000 korun. Pokud by se vám, paní primátorko, já vám to tímto navrhuji, podařilo vyjednat s teplárnou Liberec snížení těchto odměn na 20 000 korun měsíčně, což ještě bude stále nadstandardní odměna, tak by se měsíčně dalo ušetřit 30 000 korun, což je přesně ta částka, která hospicové péči svaté Zdislavy chybí. A věřím, že by teplárna Liberec, pokud si to peníze takto ušetří, mohla věnovat právě na dofinancování této služby. Vám ty peníze leží v žaludku, že? Máte pravdu, částečně leží, protože kraj v tomto už svůj díl práce odpracoval. Ano, já jsem si všimla, četla jsem to v tisku. Ano, je to tak. Právě odměny v krajské nemocnici Liberec a v některých akciových společnostech, které vlastní kraj, byly sníženy a proto vám chci navrhnout, aby i v teplárně Liberec tato odměna byla snížena, ale navrhuji jenom to, aby byla v relaci s odměnami, které jsou v Liberci obvyklé u dalších společností. Myslím si, že krajská nemocnice Liberec je minimálně stejně složitý podnik, dokonce bych si dovolil říct, že složitější podnik na řízení a dozorování než teplárna Liberec a myslím, že tady prostor pro úpravu těch odměn je. A znovu říkám, nenavrhuji na nějaké snižování nulové nebo 5 nebo 10 tisíc, ale pouze z 35 tisíc na 20. Tak, Lukáš Martin. Pane korytáři, já vítám, že konečně vy jste také snížil odměny a doporučuji prosazovat to také na kraji a ty peníze ušetřit můžete podporovat potom tuto organizaci čistě tak, jak jste ji podporovali a nicméně na sbírání odměn jste skutečně odborník. Docent Václavík. Ještě jeden alternativní návrh, možná bychom mohli zrušit všechny komise na městě i na kraji. Na kraji vzniklo něco více trošku teďka. Ponížit ty částky, které se vyplácí dát do sociálního fondu a platit z toho sociální služby. Inženýr Hruša. Ten návrh. Já se budu opakovat, stačilo by vrátit odměny na kraji na částku, která byla loni předloni a okamžitě bylo dostaně na jakékoliv sociální služby. Stačí tady kolega Korytář, to navrhl jako to zvýšení. Inženýr Kytner. Tak už se nezapojím do dobré odpoledne do diskuse odměny. Jenom takovou radou nebo výzvu panu Korytáře a paní Kocanovický, jste si měli uvědomit, kde sedíte. Jednak u těch odměn a jednak tady jsme fakt o žádný milionu na našem zastupitelstvu nehlasovali. Já chápu, že který čtvrtek trochu se vám to plete, ale chtělo by to vždycky vědět, který jeden a kde sedíte. Magister Korytář. Já si myslím, že vím, který jeden a vím, kde sedím, pane kolego. To, co tady říkali kolegové Hruša a Václavík, si myslím, že je populismus, protože já tady přece, ano, jsem rád, že jste mi to odsouhlasili a pokusím se vám vysvětlit, pokud budete schopni to pochopit, proč to tvrdím. Vidím to proto, protože já přece nenavrhuji to, aby paní Kašparová a pan Hampl pobírali nulovou odměnu nebo 10 000 odměnu nebo nějakou nízkou odměnu. Jenom jsem navrhl, aby tato odměna, která v současné době je opravdu anomálií v odměňování politiků v dozorčích radách a představencech v Liberci, což tak zkrátka je, tak aby byla snížena z 35 000 měsíčně na 20 000 měsíčně. I tak bude tato odměna nadstandardní. Takže tady nevím, co je na tom nepochopitelného. Máte pravdu, že jsem v krajském zastupitelstvu navrhoval kromě některých snížení i některá zvýšení, ale já se snažím o to, aby ty odměny byly v nějakých relacích. A tato odměna v teplárně je anomálí, stejně jako byla anomálí odměna v minulosti v dozorčí radě krajské nemocnice. Tak, kolega Šír. Takže dobrý podvečer. Já chápu jednu věc. Skutečně sociální služby jsou v
poslední době takovou popelkou. Vláda tohoto státu skutečně neustále snižuje prostředky, které se nějakým způsobem pro sociální péči dostávají. Sociální a zdravotní péči. Samozřejmě mezi ta péče o ty těžce nemocné, kteří by tady přicházeli v úvahu, tam se to motá někde mezi sociální péči a zdravotní péči. Nicméně já bych navrhl svým kolegům, zastupitelům, kteří jsou zároveň zastupiteli Libereckého kraje, jednu věc. Oni mohou zahájit nějakou aktivitu, která by spočívala v tom, že by vypracovali návrh zákona nebo úpravu zákona, který by upravil příspěvky státu na tyto druhy péče, ať je to paliativní péče, ať jsou to sociální služby a podobně. A potom už bychom si nemuseli povídat o tom, kdokolik bere, kdokolik komu dál a tak podobně. To je takový folklor. Víte, v České republice je velice jednoduché rozvířit debatu o tom, kdokolik bere. On vznikl zákon, který je zákonem o ochraně osobních údajů. Proti němu jde zákon o na svobodném přístupu informací. Nicméně, já si myslím, že nadřazeným všemu je ten zákon, který říká, že by měly být informace tohoto druhu skutečně informacemi utajovanými, že by nikdo s těmi informacemi zaprvé neměl pracovat, ten, kdo nemá a podobně. Ale samozřejmě já nevěřím tomu, že by současní zastupitelé statutárního města Liberce, kteří jsou v Libereckém kraji, aspoň někteří, že by vyvinuli jakékoliv úsilí v tom, že by udělali krajský návrh na změnu zákona, který by upravil příspěvek státu na paliativní péči a podobně. Tak já jenom budu informovat, že včera Ministerstvo práce a sociálních věcí vyhlásilo, že podpoří sociální organizace větší částkou, než mělo původně v plánu, takže je možné, že sociální organizace budou mít svoji situaci vyřešený. Pojďme se prosím vrátit k tématu. Nedokazujme si tady nějaké politické problémy. Inženýrka Hrbková. Já se k tomu ještě vrátím, protože mě tady přišla alarmující jedna věc. Ve chvíli, kdy se navrhne snížení, nebo navrhne, jenom zmíní snížení odměn politiků v dozorčích radách, tak koaliční zastupitelé argumentují tím, že když se seberou peníze v komisích na kraji a na městě, tak se ty peníze ušetří taky. Teď nevím, jestli to zaznělo ze strany sociální demokracie nebo od pana Václavíka z Liberce občanů, ale tohle to mi přijde jako naprosto špatný přístup k věci, takže bych chtěla požádat, aby jsme se tohle vyvarovali, protože to potom ukazuje na to, o co komu opravdu jde a přijde mi takové to obhajování politických odměn nebo odměn politikům nemravné. Navíc sdělení člena sociální demokracie, že je potřeba utajovat odměny zástupců politických stran v dozorčích radách a nebo na jiných pozicích, to je opravdu hodně nestandardní. Tak ukazuje to, o čem asi politikům sociální demokracie jde. K věci, magister Černý. Dobrý den, milé dámy, vážení pánové. Já bych chtěl jenom pozornit na ten trošku populismus, který tady z úst pana kolegy Korytáře zazněl. Jenom, aby jsme si uvědomili, jaká je situace. Já také považuji za nepřirozeně vysoké ty odměny v teplárně. 35 tisíc korun je skutečně nadstandardně vysoká odměna. Nicméně my nemáme, nebo snížením těchto odměn nemá město jakkoliv možnost si na ty odměny sáhnout, protože teplárna Liberec je akciová společnost, navíc obchoduje s teplem, což je cenově regulovaná komodita, to znamená, je tam zákonem stanovený přiměřený zisk a jediná možnost, jak by si na jaké peníze si může z teplárny město sáhnout, je dividenda, ale snížením těch odměn o jakoukoliv částku se ta dividenda nezvýší právě kvůli regulaci cen tepelné energie. Takže to je čirý populismus. Pokud chcete hledat rezervy, tak je hledejme v rozpočtu města. Já mohu odpovědně z pozice šéfa finančního výboru prohlásit, že ty prostředky tady k dispozici momentálně v rozpočtu nejsou a pokud bychom je chtěli najít, tak na úkor nějaké jiné rozpočtové položky. Ovšem, chci vás ubezpečit, že my v tuto chvíli společně s ostatními koaličními stranami hledáme možnosti úspor v rozpočtu, ale bohužel situace je taková, že tyto budoucno plánované úspory možná tak stěží pokryjí ty hrozby a rizika stávajícího rozpočtu. Všichni to víme, samozřejmě toto je typický příklad, kdybychom mohli vykonat nějaké dobrodění, nějaké dobro. Všichni tady tendují k tomu, aby se tak stalo koncepčně. To máme v koncepci, tuhle tu
podporu, můžeme se tak chovat, ale fakticky každý další takový žadatel, který přijde a není to v tom rozpočtu rozpočtováno, tak má prostě a jednoduše smůlu. Pojďme se tedy bavit o tom, které rozpočtované položky stávajícího rozpočtu ty peníze chceme nalézt, ale nikoliv z obchodních společností tam je asi nevydrápneme. Děkuji. Inženýr Hruša, třetí a poslední příspěvek. Ano, mně se hrozně líbí, jak změna pro Liberec otevře diskuzi o odměnách v dvou řadách, poté další člen změny to tady to znectí, jak to je slušné, takže se dohodíme, co budete říkat. A mimo jiné, když kolega Čáslavka byl za změnu v dozorčí radě teplárny, jsem si jedinou připomínku na odměnu, včetně odměn, který dostal ještě navíc. Doktor Baxa. Panu Šírovi, co se týče zveřejňování informací o odměn, jak je to s tím, co je nadřazeno, jestli zákon o svobodném přístupu k informacím, nebo ta informace, nebo zákon o ochraně osobních nebo ochraně osobních údajů, tak tady padla nějaká informace, která byla nepravdivá. Tak prosím, teď projednáváme bod 10, pojďte se vrátit. Tady informace, která byla nepravdivá, ta nepravdivá informace jenom chci upřesnit, protože pan Šír je zástupcem managementu společnosti vlastně nevím. Znova žádám, abyste se vrátil k věci. Tak ono to souvisí s probíhající diskuzí. Ne, to nesouvisí s tím projednávaným bodem. Vrátit se prosím, že souvisí. Tak chci říct, že naštěstí radnice postupuje tak, že od úrovně managementu a vedoucích odborů informace o odměňování zveřejňuje a stejnou informaci jsme dostali na školení na kraji od Judr Němce, který posuzuje informace tak v žádosti o svobodném přístupu k informacím a který vyřizuje odvolání a podobně, takže si myslím, že nemáte pravdu a měl byste se přehodnotit svůj postoj k posuzování žádosti o informace ohledně vlastního platu. Děkuji. Kolegyně Jozítková. Tak prosím vás ještě jednou. Otázka zní, je potřebná tato služba na území města? Všechno ostatní tady bylo nadbytečné a nedůstojné. Prosím, hledejme společné řešení město, stát, kraj a přestaňme si přehazovat neustále poskytovatele sociálních služeb, kdo to má hradit. Vy moc dobře víte, že když žádají o dotace, takže tam první kolonku, kterou vyplňují, je, zda je podporuje město nebo kraj a že se tam hledá vícezdrojové financování. A pokud to město nepodpoří, ať komunitním plánem nebo jinou podporou, že jim třeba my jako město dáváme prostory, myslím, že jejich sídlo je někde v Libigovce, takže třeba tu podporu od nás mají, tak oni se ani o žádné další dotace nemohou žádat. Takže vraťme se k tématu, přestaňme se tady přetahovat a předvádět politicky a řešme, jestli na našem území tato služba je potřebná. Pokud ano, tak hledejme řešení, ale můžeme taky říct, že ne, na to máme taky právo. Docent Václavík. Děkuju své předřečnici. Já bych se jen chtěl omluvit paní inženýrce Hrubkové za to, že jsem dopředu neupozornil na to, že můj příspěvek bude ironický. A zároveň bych se chtěl omluvit, pokud to někdo sleduje z této organizace, tak bych se chtěl omluvit za tu debatu, která tady probíhá, která je naprosto mimo mísu a řeší se tady nějaké politické věci. Pojďme se vrátit a pojďme to řešit nějakým věcným způsobem. Tak, magistr Korytář přičerpal svůj počet příspěvků, takže už mu slovo nedám. Já jenom znova zdůrazňuji, že samozřejmě pokládáme tuto službu za velmi potřebnou, ale v tuto chvíli na ní nemáme peníze. Chovejme se prosím rozpočtově odpovědně. Teď tam ty peníze nejsou. Pokud je najdeme během jednoho, dvou, tří měsíců, já svatou Zdislavu vyzvu, ať si znova požádá o ten příspěvek a můžeme to tady projednávat a schválit. V tuto chvíli tam ty peníze nejsou. Říkám to všem zastupitelům, aby si uvědomili, že prostě ty peníze tam nejsou. Doktor Baxa. Tak já se tady dovolím předložit dva pozměňovací návrhy. Předkládám je místo pana magistra Korytáře, který je nemůže předložit, protože už vyčerpal svůj počet diskuzních příspěvků. Ten první návrh je zastupitelstvo města ukládá radě města prověřit možnosti optimalizace řídících struktur v technických služeb města Liberce za účelem dosažení úspor ve mzdových nákladech a využití těchto prostředků pro financování sociálních služeb. Termín neprodleně. Návrh usnesení číslo 2. Jako protinávrh usnesení zastupitelstvo města ukládá primátorce města svolat valnou hromadu a vstoupit do jednání s akciovou společností Teplárna Liberec za účelem snížení odměn zastupců města v představenstvu této společnosti z 35 tisíc na 20 tisíc, respektive 10 tisíc měsíčně a využití těchto prostředků pro financování sociálních služeb. Termín neprodleně. Pane kolego, já nevím, jestli jste vnímal, co říkal magister Černý, že i když pokud ta odměna bude snížena, tak město z toho prostě nebude mít ani korunu, ale já budu věřit, že děláte, že to nechápete. Nikoliv, ten proto je tam napsáno, že potom rozhodnu, že máte vstoupit do jednání s Teplárnou Liberec, aby došlo jednak k tomu snížení a jednak aby ten výnos byl použitý pro financování sociálních služeb. Tak, já sama v tuto chvíli navrhuji ukončení diskuze, protože je bezpředmětná. Diskuze byla ukončena, dám ještě slovo těm, kteří byli přihlášeni. Takže inženýr Kytner. Já jsem se odhlásil, diskuze nebudu protahovat, jenom já už tady nevycházím z údivu, my tady máme hlasovat o nějaké žádosti někoho, dobře, špatně to neřeším. A budeme hlasovat o usnesení, že budeme
prověřovat mzdy v naší organizaci. Mně připadá, že už jsme se opravdu všichni zbláznili, když o tomhle budeme hlasovat. Lukáš Martin. Já už nemám co říct, děkuji. Tak, výborně. Budeme hlasovat o protinávrhu pana kolegy Baxy, protože mi ho nedoručil písemně, odkazuji na to, co tady řekl. Kdo je prosím pro paní protinávrh? Paní primátorko, mohl bych ještě jako předkladatel návrhu ho krátce zdůvodnit dle jednacího řádu před hlasováním. Ale předkladatel jsem já. Já jsem ukončila diskuzi, pane kolego. Já se jenom ptám, jestli v souladu s jednacím řádem ještě před hlasováním můžu tento návrh krátce zdůvodnit. Jako předkladatel, ne, předkladatel jsem já, myslím, že pan Baxa to řekl jasně. Ale vy nejste předkladatel návrhu. Jsem předkladatel a pan Baxa to tady řekl, můžete se ho zeptat. Není předkladatel návrhu. Tak to nechám prověřit právní kanceláři v tuto chvíli. Pan kolega Baxa přečetl můj návrh, protože já jsem tu možnost neměl. Ten návrh jsem sformuloval já, to znamená, že jsem předkladatelem návrhu. Stejně tak, když někdo z mých kolegů sformuluje nějaký návrh a požádá mě o to předložení, tak já ho tady můžu přečíst, když nikdo jiný nemůže. Tak prosím, předložte mi ten návrh kompletní s tím, kdo ho předkládá, dejte mi k tomu nějakou důvodovou zprávu a potom si k tomu říkejte, co chcete. V tuto chvíli já to beru jako pozměňovací návrh, o kterém nechám hlasovat, a to tak, že hned. Kdo je prosím pro pozměňovací návrh, který předložil kolega Baxa, pro 8, proti 20, zdržel se 1, tento návrh nebyl přijat, hlasujeme o původním návrhu, kde je prosím pro, a tady upozorňuji, že jsem navrhla neschválit tento materiál. Pro 7, proti 4, zdrželo se 24, tento návrh nebyl přijat. 11, rozšíření vymezení hlavního účelu z předmětu a předmětu činnosti příspěvkové organizace Dětské centrum Sluníčko Liberec. Toto rozšíření je kvůli změně v zákoně, kdy byla schválena přechodná pěstounská péče. Sluníčko má možnost školit pěstouny a dále na ně dohlížet. Proto předkládáme tento návrh. Takže žádný diskutující, budeme hlasovat. Já jsem přihlášený. Máte technickou? Ano. Tak povídejte. Chci jenom uvést, že předchozí hlasování bylo zmatečné, protože jste uvedla nesprávně předkladatele návrhu a zároveň jste opomněla to, že byly předloženy dva protinávrhy číslo 1 a číslo 2, tak jak to máte na tom papíru, který leží před vámi, a my jsme hlasovali pouze o jednom, tudíž z toho není jasné, jestli jsme hlasovali o prvním, druhém nebo vlastně o čem bylo hlasováno. Neměla jsem tady žádný pozměňovací návrh, mám tady usnesení číslo 1 a usnesení číslo 2, což předpokládám, že je součást jednoho pozměňovacího návrhu, tak si to připravte, můžeme hlasovat o tom, že vám to zařadíme do programu, ale předložte ten materiál kompletní. Myslí si ještě někdo ze zastupitelů, že to bylo zmatečné? Ne. Takže já děkuji, protože není žádná diskuze k bodu, který projednáváme, to je bod 11, pojďme hlasovat, pro 35, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat, pod pořadu jednání 12, protokol z kontrolní akce, kontrola čerpání prostředků z fondu pro financování rozvoje kulturních příspěvkových organizací za rok 2011. A tady na předsedech padly nějaké dotazy, tak já poprosím kolegu Svobodu, aby je zodpověděl. Vážené kolegyně, vážení kolegové, ten dotaz zněl v té tabulce, když se podíváte, na stranu 4, bod 5, kde rozpočet je tam uváděn v částce 569 tisíc a skutečnost je 68256. Vzhledem k tomu, že ten materiál se jmenuje čerpání za rok 2011, tak je to správně, protože ta další částka byla čerpána až v roce 2012, takže se nejedná o překlep, jedná se pouze o to, že část této akce byla financována v roce 2011 a druhá část v roce 2012. A děkuji za vysvětlení. Tak. Nikdo jiný přihlášen není? Já. Tak paní magistro. Prosím. Tak ještě jednou, jako předseda kontrolního výboru, ta zpráva je vyčerpávající, je s fotkama, závěr je celkem příznivý, nebylo porušeno čerpání. Pan náměstek Svoboda mi trošku vzal z plachet to, co jsem chtěla říct já. To znamená, žádala bych město Liberec, no, představitele města Liberec, aby se té straně 4 věnovali, protože to také není dočerpaná položka u Lidové sady oprava střechy. A byla bych ráda, my se na kontrolním výboru tomuto materiálu teda budeme věnovat ještě dál, abychom dostali potom ta čísla třeba ke konci roku 2012. Ale to se s panem náměstkem domluvím. Jinak další dotazy k této zprávě, myslím si, že je vyčerpávající i s fotodokumentací, takže si myslím, že je to všechno v pořádku a doporučuju za kontrolní výbor, aby byla schválena. Děkuji. Děkujeme. Pojďme tedy hlasovat. Pro 34, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Pod pořadu jednání 13, schválení odůvodnění účelnosti veřejné zakázky v rámci projektu revitalizace vícefunkčních hřišť při základní škole Švermova a základní škole Alizina Výšina. Magistra Tachovská. Dobrý odpoledne, já se chci v souvislosti s tímto bodem a v souvislosti s tím, co tady zaznělo o financích zeptat, proč to výběrové řízení bude organizačně zajišťovat externí dodavatel a ne odbor právní a veřejných zakázek.
My jsme na toto odpovídali paní doktorce Absolonové již na předsedé. Můžu na to zareagovat. Já jsem kolegyni tu informaci předala, ale tím, že já vycházím z toho, že mě v úterý byla poskytnuta informace nebo odsouhlasena ta panem náměstkem, že to vyplývá z metodiky IPRM, ale my ty informace máme teď nějaké jiné, tak proto se ptáme. Ne, tak to je jenom kuse. Takhle. My jsme vysoutěžili dodavatele všech výběrových řízení v rámci IPRM 3, tedy poskytovatele externistu, ano. Ty výběrová řízení, ať jsou náročná nebo menší, tak dá se říct, že v průměru náklady na výběrová řízení je 30 000 korun, tedy při poskytnutí dotace 85% nám vychází výběrové řízení okolo 4,5 tisíce korun naší spoluúčasti. Dovolím si tvrdit, že pomocí vlastních sil, vlastních úředníků, vlastních odborů, ať už to bude právní nebo odbor rozvoj nebo kterýkoliv jiný, tyto náklady takto nízké nebudou. Bohužel poskytovatel dotace nám neposkytne dotaci na mzdy, proto tedy je výhodnější v této chvíli veškeré výběrové řízení zadávat a myslím si, že je to výhodné i vzhledem k novelizaci zákona, protože většinou ty firmy mají skutečně velmi, velmi dobré znalosti s výběrovými řízeními. Tak, doktor Baxa? Já bych této zakázce rád řekl, že jsme ji diskutovali na komisi pro veřejné zakázky, kde jsem se tázal, proč dvě hřiště, která jsou v různých částech města, jsou soutěžena dohromady a ne zvlášť. A bylo mi řečeno, že je to jenom kvůli administrativní náročnosti a přitom se tady dozvíme, že v podstatě ta administrativní náročnost pro město je velmi malá a náročnost na vypsání výběrového řízení, že ta částka spolupodílu také, tak tím spíš mě ten důvod, že vypsání dvou výběrových řízení zvlášť neuspokojuje. Proč si myslím, že by ty zakázky měly být vypsány zvlášť, když je to jeden projekt, nebo nemusely by být vypsány zvlášť, ale mohlo by být ve výběrovém řízení například uvedeno, která firma že se firma může zúčastnit buď jedné, nebo druhé, nebo obou staveb, protože jedna firma může klidně navrhnout pro jedno hřiště nižší cenu, než by mohlo být z výběrového řízení, kde budou soutěžena obě hřiště na stejnou. Děkuji. Já k tomu snad odpovím, ono, pane kolego, výběrovým řízením administrace projektu rozhodně nezačíná ani nekončí, ale to druhá otázka v tu dobu, kdy jste mohli toto rozdělení ovlivňovat, protože jste měli tento rezort v kompetenci, tak to jste neviděli jako problém, takže nevím, proč to vytahujete teď a později, že to dávno za námi. Tak to není vypsání veřejné zakázky a nerozdělení projektu, takže zase je to o té koze a voze. Není přihlášen do diskuze, takže já i v tuto chvíli končím, budeme hlasovat. Pro 30, proti nikdo, zdrželi se 3, návrh byl přijat. Pod pořadu jednání 14, rozvrh číslo 1 ke smlouvě o realizaci grantového projektu praktické ověřování získaných znalostí na libereckých základních školách. Je nějaký dotaz k tomuto materiálu? Není tomu tak, budeme tedy hlasovat. Pro 33, proti nikdo, zdržel se 1, návrh byl přijat. Pod pořadu jednání 15, centrum aktivního odpočinku, dodatek číslo 1 dotační smlouvy. Nějaký dotaz k tomuto materiálu? Není. Můžeme hlasovat. Pro 28, proti nikdo, zdrželo se 6, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 16. Schválení roční zprávy o postupu realizace IPRM Liberec, atraktivní a kvalitní život v Liberci za rok 2012. Nikdo se nehlásí. Doktorka Absolonová. My jsme měli z úterka přislíbeno ještě víceméně vysvětlení aktuálního stavu teda projektu GEPO. Já poprosím v tuto chvíli inženýra Verešťáka, to by vám poskytl. Jsme tak byli i domluveni z úterka, protože tam nějaký deadline měl být 25. leden, kdy se rozhodne, tak jestli pan inženýr by nám to mohl objasnit, jaký je teď. Tak, dobré odpoledne. O budoucnosti, respektive o budoucnosti toho projektu v IPRM tematickém bude rozhodovat zítřejší výbor regionální rady v Pardubicích. Je pravdou, že o něm měl rozhodovat již na svém lednovém zasedání, nicméně výbor se rozhodl tu věc z důvodu získání dalších dodatečných informací přesunout právě na zítřek, takže já dneska vám neumím odpovědět, jak to bude. Nicméně, tak jak jsem s tou věcí seznámen, tak si nemyslím, že existuje relevantní důvod, proč by měl poskytovatel dotace odstoupit od dotační smlouvy, ale je to čistě v kompetenci výboru regionální rady, takže uvidíme zítra. Magister Petrovský. Já jsem se jenom chtěl zeptat na nějaký souhrnou informaci o stavu městských projektů, jak to s nimi je. Tak já jsem nikdy nezastíral, nebo asi vedení města nezastíralo, jaká je ekonomická situace. My jsme předkládali, nebo odbor předkládal do jedné z lednových rad materiál, kterým rada města schválila pokračování v přípravě a realizaci vybraných městských akcí v tomto integrovaném plánu. Nicméně pokračování v přípravě a realizaci bylo podmíněno ziskem dodatečných finančních prostředků do rozpočtu odboru strategického rozvoje a dotací, a to ještě k tomu na únorovém zastupitelstvu v podobě rozpočtového opatření. Tak se nestalo, neděje se tak ani dnes, a jestli se nepletu, tak ten materiál bude předložen
až v dubnu. Přiznám se, že sám osobně budu řídícímu výboru tohoto integrovaného plánu, který bude zasedat 4. dubna, navrhovat s ohledem na finance a zejména čas odstoupení od další práce na projektech města. Tak, končím diskuzi k tomuto bodu, budeme hlasovat pro 33, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Pod pořadu jednání 17, schválení roční zprávy o postupu realizace IPROMA Liberec zóna Lidové Sody za rok 2012. Je nějaký dotaz k tomuto materiálu? Technickou doktor Zan? Pane doktore, tady bych byla opatrná, to je ten plán, který má na svědomí napadení našich úředníků minulý týden. My ho vykázat nemůžeme, nicméně nechala bych ho radši na pokoji. Aspoň teda v zájmu těch, co sedí před ním. Pojďme tedy hlasovat o tom materiálu. Poprosím, jestli tady pan magistr Krajčík někde, aby zvýšil pozornost. A my pojďme hlasovat. Pro 31, proti nikdo, nezdržel se nikdo, návrh byl přijat. Pod pořadu jednání 18, schválení dotace na projekt Integrovaný systém řízení statutárního města Liberec a jeho zřizovaných a zakládaných organizací. Je nějaký dotaz k tomto materiálu, kolega Scholz? Tak děkuji. Já děkuji všem zastupitelům, kteří se zúčastnili semináře k tomuto. Ano, dostal jsem informaci, že jeho načasování na 3. hodinu nebylo šťastné vůči těm, kteří jsou povinni chodit, nebo respektive mají zaměstnání, které jim to neumožnilo. Byl to termín, který jsme dlouze hledali a omlouvám se tedy. Je to materiál, který tady o několik hlasů nebo o jeden hlas minule neprošel. Je to materiál, který já osobně si stojím za tím, že nám přinese v tom střednědobém hledisku významné finanční úspory a povede k celkovému zlepšení jednak tedy finančního řízení našeho města pomocí nového ekonomického informačního softwaru, ale zároveň ta korporátní metodika pomůže i v lepším řízení našich organizací, ať již zřizovaných nebo obchodních či kterýkoliv další. Děkuji. Doktor Baxa. Já jsem se toho semináře zúčastnil, takže jsem myslím celkem detailně seznámen s tím projektem. Ten projekt je v podstatě za 5 milionů, z toho 900 tisíc mají z městských peněz k tomu, aby město lépe fungovalo. Ale co je předmětem toho projektu? Tím předmětem projektu jsou v podstatě doporučení, konzultační služby a další služby. Malou část toho projektu tvoří zavedení nějakého softwarového nástroje na finanční kontrolu, který byl uváděn jako jeden z hlavních důvodů realizace tohoto projektu. Když vezmu v úvahu, že tady řešíme, jestli financovat hospicovou péči a podobně, a teďka tady máme projekt, kde máme dát 900 tisíc městských peněz a výsledkem toho projektu má být převážně doporučení toho, jak by město mělo fungovat lépe a srovnám to s tím, jak tady je nakládáno s doporučeními z komisí a z výborů, tak mi to nepřipadají jako dobře využité peníze. Proč si to myslím? Myslím, že když z takového projektu vyjdou například doporučení na úpravu organizační struktury, tak jejich uskutečnění bude stejně spíše politickou záležitostí, stejně jako je to u některých doporučení z výborů a komisí. A když vezmu v úvahu to, že třeba komise pro veřejné zakázky se jednomyslně shodla na připomínkách ke směrnici o zadávání veřejných zakázek někdy na podzim roku 2011, a tyto připomínky nebyly stále zapracovány, tak mi to nepřipadají jako dobře investované peníze. My jsme ještě vedli o tom diskuzi s panem náměstkem Scholzem, který říkal, že tohle je udělaná práce do velké míry i pro budoucí vedení města, protože ten bod bude, nebo ten projekt bude nějakou dobu zpracovávat. Za sebe mohu říci, že pokud bych byl v budoucím vedení města, tak bych v tomto projektu postrádal protikorupční audit, tak kdybychom byli do zadání tohoto projektu zapojeni dopředu jako opozice, tak bychom k tomu možná doplnili některé věci, které by pak umožnilo lepší průchodnost tohoto materiálu zastupitelstvem. Mně to v současné době zkrátka připadají jako nepříliš účelně využité peníze. Inženýr Morávek. Dobrý den, já jsem se také zúčastnil a ještě pan Dušek. Samozřejmě náměstek Scholz tam byl povinně, takže bohužel musím říct, že z hlediska zastupitelů jsme tam byli vlastně 4, což je na pořádání semináře nedůstojné. Ale k věci. Myslím si, že jsme měli tam možnost říct si své připomínky, samozřejmě každý z toho svého úseku, o kterým si myslí, že nebo ví, že je mu ta oblast úplně jasná, ale tady, když jsem si to celý znovu prošel a prošel jsem si i trochu ten materiál, který už byl zpracovan předem, tak si myslím, že to mohu doporučit, abychom tento projekt ještě realizovali, protože by tam byl naprosto jasný pořádek v tom, kdo co může, za co zodpovídá, co může podepsat, kdo v kterém odboru a předpokládá to samozřejmě, nebo předpokládám, že to takové bude, možná i menší úpravy právě té organizace,
organizace, o které hovoří tady doktor. A jenom jsem tam upozornil, že by bylo dobré, kdybychom, když budou zase další volby, tak aby se příliš nemíchalo s organizační strukturou, pokud to nedovolí jednoznačně teda tento potom jednoduchý buď to organizační nebo účetní řád, protože prakticky bývalé účetnictví SAP tím pádem skončí. Takže pak bychom neměli vůbec nic a i ta práce, která zatím byla odvedena i na odboru strategie, si myslím, že může se právě na to navazovat a to, co náměstek Scholz tam nazval, jako že by to bylo korporátní potom, tak to snad by teprve mohlo pro všechny naše organizace fungovat. Já osobně jsem nabyl dojmu, že můžeme tento projekt přijmout. Doktorka Absolnová, já jsem chtěla navázat na to, co říkal pan náměstek Scholz, že teda už bude jako respektováno nějak výhledově to, že budou akce, kde je očekáváno, že se má účastnit víc lidí spíše po té třetí hodině, že teda hluchota je jenom selektivní, protože my jsme to párkrát říkali, že to není vhodné. Kolega Chvála se tady párkrát i ohrazoval, že on teda nemůže den ze dne třeba na dopoledne pacienty odvolat. Tak když to teda teď řekl v úterý pan inženýr Hampl, tak aspoň teda to, když jestli jste na to zareagovali, tak dobře. Zrovna tak jsem teda chtěla říct, že zřejmě panuje nějaké selektivní vybírání na určitá jednání, jako bylo třeba jednání rady města, kde se mělo jednat o letišti, byli tam pozváni další zástupci opozice, to jest ODS a KSČM. A my jsme pozváni nebyli. Kolega Petrovský by si ten čas, i když to také nebylo po třetí hodině, samozřejmě, že rada města zasedá dopoledne, tak by si asi ten čas byl udělal, ale prostě ten důvod, že změna všechno vykecá a proto nebude pozvána, tak by jsme byli rádi, kdyby teda to pro příště jak to neprobíhalo. Tak děkuji za připomínku. Vezmeme si to srdci, kolega Scholz. Vážení zastupitelé, já samozřejmě se za ten termín omlouvám, nicméně všem z vás jsem rozeslal prezentaci a informaci o tom, že to školení bude. Pan magistr Petrovský shodou okolností mi napsal, že se zúčastní a potom nepřišel. Ale jako kdyby velká část z vás mi napsala, ne, je prostě potřeba to udělat v 6, tak já bych všechny ty naše odborné pracovníky prostě dal na 6 hodinu, ale ano, nepřišla mi zpátky žádná reakce, tak jsme to dali na 3, příště budu o něco chytřejší. A jinak já se tady důrazně ohrazuji. Já jsem udělal seminář právě proto, abychom si všechny ty velmi složité věci vyjasnili. S kolegou Baxou jsme o tom dlouze diskutovali. Sám dobře Jaromír ví, že jenom úspora na výměnu SAPu za něco jiného, to znamená, nám přinese už v roce 2014 úsporu 6 milionů korun. Tento projekt, který je hrazen z Unie, je navazující. My bychom jinak některé klíčové komponenty museli zaplatit ze svého. A ano, je napsaný nepochopitelnou bruselštinou, ale to taky trochu proto, že jinak by nám ty peníze z té dotace na to nepřišly. Jinak to není nic nepochopitelného. My se tady snažíme mít novější, efektivnější, přehlednější systém řízení finančních toků a chceme se chovat podle moderních způsobů vedení administrativy, tak jako to dělají průmyslové podniky a prostě je to všeobecně moderní nástroj. Tak, děkuju. Nikdo jiný není přihlášený, pojďme hlasovat. Vážení kolegové, hlasoval jsem ale zřejmě pár vteřin po termínu. Prosím ještě jedno hlasování. Tak jestli můžeme, prosím, opakovat ještě jednou to hlasování. Tak buď proti tomu není žádná námitka, opakujme to. Pro 20, proti nikdo, zdrželo se 12, návrh byl přijat. Bod pořadu jednání 19, vyúčtování dotace k výsledku hospodaření pro zajištění správy provozu a údržbu hřbitovů v roce 2012. Tak nějaký dotaz k tomuto materiálu? Magistra Skřivánková. Já bych chtěla jenom, ono se to úplně tohohle toho materiálu netýká, ale přece jenom je to věc, která se týká hřbitovů. Tak bych chtěla požádat, protože teďka už bude jaro, a aby se těm hřbitovům, respektive hřbitovům v Ruprechticích, kam teda docházím, bohužel už, aby se tomu někdo pověnoval, protože po té zimě se tam ukážou ty nedostatky, které tam byly loni, to znamená oprýskaná zeď a tak dále. Je to škoda, chodí tam poměrně hodně lidí. Děkuji. Děkuji. Končím diskuzi, budeme hlasovat. Všech 32 zastupitelů bylo pro a máme před sebou bod 22. Prevence sociálně patologických jevů ve vztahu provozování hazardu, projekt Advajka, projekt Program. Kolega Scholz. Děkuji, já vás vážím zastupitelé a zastupitelky určitě nechci zdržovat s dlouhou prezentací. Pokud by někdo z vás chtěl, mám jí v mailu, mohu jí rozeslat. Já jsem s tímto materiálem na začátek oslovil naši pracovní skupinu Hazard. Nakonec jsme se k tomu nesešli, protože členové ten materiál považovali víceméně za vyčerpávající. Toto není žádné restriktivní opatření vůči hazardu. Nás jako město oslovili dvě organizace, které se zabývají preventivními opatřeními na tomto poli. Jedním je velmi dobře známá místní organizace Advajta, občanské sdružení, která dělá protidrogovou prevenci, mají své centrum a zároveň také dělají tyto preventivní programy ve vztahu ke gamblingu. Druhý je Český institut pro výzkum závislostí, je to popsáno v důvodové zprávě. Toto opatření nebo doporučení zastupitelstva je všem provozovatelům hazardu na území města, aby tyto projekty vyvěsili ve svých provozovnách. Samozřejmě někomu to může připadat úsměvné, že to nebude mít svůj efekt, ale i kdyby to jednoho jediného gamblera odradilo od nějakého propadu do té bezedné propasti, tak je to v pořádku. Statutární město Liberec s tím nebude mít žádné přímé náklady. Pouze jsme podpořili ten projekt Advajty z našeho fondu.
A tak, jak jsem se to snažil popsat v důvodové zprávě, tak jsem se dopustil jedné, vím, že citlivé nepřesnosti, rád bych uvedl na pravou míru tu svoji poslední větu v té důvodové zprávě, kdy samozřejmě určitý tlak bychom měli vyvíjet na ty naše provozovatele hazardu, ale uznávám, že nebylo z mé strany úplně korektní rovnou vyhrožovat vyřazováním provozoven, tak jak se to některým zastupitelům nelíbilo, takže jestli mi takhle dovolíte verbálně vyřadit tu poslední větu z té důvodové zprávy, tak bych vám za to byl vděčný. Samozřejmě zprávu o tom, kteří hazardníci se k tomu připojili a kteří ne, tak to samozřejmě připravím na podzim a potom se můžeme společně poradit, jak dál v této věci budeme postupovat. Jinak k těmto projektům přistupují i ostatní statutární města, aktuálně to jsou České Budějovice a Hradec Králové, takže si myslím, že i v našem městě by to býti mohlo, není to nic proti ničemu. Doktorka Absolonová, celé té problematice mám teda několik připomínek, s dovolením přečtu, protože bych je nerada nikdy nechala. Tak jednak to, že to už jsem zmiňovala i v úterý, že rozdávání letáků do heren není žádná primární prevence. To je možná teda začátek terapie, efekt je nejistý, máme k tomu asi na dvě strany materiál, který zpracovala jiná organizace, která se zabývá také problematikou hazardu. Tak další výhrada je, že město se rozhodlo v uvozovkách teda regulovat hazard, ale na zavření heren došlo jenom v případech, kdy vlastně fyzicky ani nefungovaly. Pak to, že i když v některých hernách došlo k porušení zákona, tak zavřeli také nejspíš ne. Dále ta asociace těch provozovatelů hazardu měla s městem uzavřenou dohodu, nebo měla mít její porušení, mělo vést k zavřením provozoven a porušení byla, ale ty herny fungují nejspíše také dál. Dokonce si teda dovolím citovat pana náměstka Šolce, a to teda ze září 2011, kdy říkal, že se tady jménem města zavazuje k tomu, že dodržování těchto pravidel se budeme věnovat minimálně dvakrát ročně, a na otázku, zda se tomu bude věnovat, tak tady předem říkám, že velmi rád budu iniciovat pracovní skupinu a budeme dvakrát ročně vyhodnocovat účinnost těchto opatření, a ta síla těch opatření spočívá v tom, že provozovatelé, kteří se restrikcím nepodvolí, budou navrženi zastupitelstvu k vyloučení z toho seznamu. A výhledově by teda měli ztratit možnost na adresách, na těch schválených adresách ten hazard provozovat. Takže já jenom k té pracovní skupině. Výhrady jsou ty, že skupina se od té doby sešla dvakrát. A to si myslím, že naposled bylo asi více než před rokem. A tady ten názor, co jste se dožadoval na ty letáčky, tak to nebyla výzva k sejítí se pracovní skupiny, to byl názor na ty letáky. A já teda jsem svůj souhlasný názor k tomu neposlala. Spíše pochybovační o té efekty. Město si v podstatě teda ty provozovatele hazardu hlíčká, protože potřebuje jejich peníze. Navíc bylo přislíbeno, že přerozdělené peníze z hazardu půjdou do fondů, ale tam vlastně pobyly jen dočasně, protože nemám žádnou oficiální informaci, jenom ze zápisu z rady města, kde pan náměstek Svoboda jednou zmiňuje to, že by mělo dojít k omezení nebo zastavení přerozdělování z fondu vzdělávacího, kulturního a sportovního. Se teda ptám, jak je to jednak s těmi fondy, a dál teda vyjadřuju nepodpůrné stanovisko našeho klubu k tomu materiálu. Že si myslím, že toto není věc, která by nějak zásadně měla se dotknout provozování hazardu ve městě. Inženýr Červinka. No, já bych rád reagoval na pana náměstka Šolce v tom smyslu, že pakliže platí to, co říká, tak to usnesení je především celé špatně. Za prvé, usnesení doporučuje, vidím snad poprvé v životě, že zastupitelstvo někomu něco doporučuje, a za druhé, ta ukládací podmínka je ve světle toho, co jste před chvilkou říkal, naprosto nesmyslná rovněž. Vy jako nemáte co kontrolovat přeci, pane Bože, jako tady můžete, jestli chcete si za domácí úkol udělat nějaký přehled toho, kdo to zavedl, nebo kdo ty letáky tam umístil, a pak nám ho tady předložit, fajn, ale já odmítám vám ukládat, abyste dělal nějakou kontrolu, protože vy nemáte co kontrolovat. Tady není nic, co bychom někomu ukládali, aby zaváděl, tady není nic, co bychom měli kontrolovat. Proto je ta ukládací podmínka naprosto nesmyslná. Tudíž z celého toho usnesení si myslím, že je na místě pouze to první, a to je, že bereme na vědomí ten projekt jako takový. Můžeme k tomu vzít na vědomí to, že možná někde budou umístěny letáky, bannery a vizitky, ale tím to tak končí. Kolega Šír. Dobrý podvečer. Určitě se budete divit, když řeknu, že já, ať je to, jak je to, ať se díváte na tuhle záležitost, jak se díváte, tak já ji vítám. Nicméně bylo to asi tak trošku nešťastně uchopeno. Já bych viděl nějaký účinek v tom, pokud by došlo k úpravě vyhlášky, která by například stanovila povinnost strpět účast aktivistů s těmito materiály v hernách a v podobných zařízeních. Potom vidím nějaký tedy hmatatelný účinek toho, že bojujeme proti hazardu. Ať se to nezdá, ani já nemám hazard rád. Já mám to štěstí, že jsem svoje děti, Ondřej nesmí
podívej se, já mám 4 děti a já jsem dal hromadu, stálo mě to hromadu práce, samozřejmě děti dospívaly, ale děti mě dali práci, ale jejich výchova, tak pardon, nebylo jednoduché, protože moje děti dospívaly v době, po roce 89 a ty lákadla tady byly, co si budeme povídat, a já jsem tuhle problematiku velice, velice podrobně znal z hlediska svého bývalého působení, z mého bývalého zaměstnání. Samozřejmě je dobré, když by v herně byly jakékoliv materiály, které by upozornili gamblera, že mu hrozí nebezpečí, co má dělat, podat mu pomocnou ruku. Ale aby to bylo účinné, přimlouvám se proto, aby jsme se zamysleli nad tímto materiálem, aby já nemůžu říkat, nebo navrhnu předkladateli v tuto chvíli, aby se zamyslel nad tím, jestli není lepší a účelnější tento materiál v tuto chvíli přerušit, svolat tedy tu pracovní skupinu Hazard. A druhá věc, souhlasím s tím, já jsem už při posledním jednání, které se týkalo Hazardu, říkal, já bych se rád účastnil práce na té skupině. Ne jako někdo, kdo bude destruovat tu skupinu, ale každý máme nějaký názor a nemusíme ho mít stejný. Takže znova to tu říkám, mám zájem pracovat v této pracovní skupině a bylo by dobré, aby ta skupina se scházela, aby ta skupina pracovala a aby vypracovávala tedy materiály, které budou vyváženější. Kolega Šol. Takže vážení zastupitelé, já to vezmu odzadu. Omlouvám se všem, jestli budu trochu příkřejší, ale už mi to trošičku začíná lézt na nervy. Takže pracovní skupina existuje, paní doktorko Absolonová, existuje. A v tom mailu, který já jsem posílal, já byla jsem jasná. Neřekla, že neexistuje, já jsem řekla, že se sešla dvakrát a je to více než rok, co se sešla naposledy. A co my máme dělat, když se členové té skupiny scházet nechtějí? Já nikomu nic přikazovat nemůžu. A v tom mailu, který jsem rozesílal, jsem jasně žádal členy té hazardní skupiny, jestli se k tomu chtějí sejít nebo nechtějí sejít. A odpověď byla záporná, že se sejít prostě jednoduše nechtějí. Takže takový děbír, abych někoho hnal někam, kde nechce být, já skutečně nemám a takovéhle praktiky já používat nebudu. Co se týče toho, co říkal Milan Šíry, já to chápu, to je jasný sdělení, akorát, že bohužel my nemůžeme vtělovat do vyhlášky nějaký vlastní nesmysly, které si vymyslíme, protože ta vyhláška je nějaký normativní akt a má nějaké přílohy a žádná ta pravidla nebo taková to doporučení tam prostě nemůže být. Stejně tak jako ty pravidla, která jsme se tady schválili, šla mimo tu vyhlášku a byly to dobrovolné akty provozovatelů hazardu. Já opravdu miluji, když tady se o tom hazardu jenom povídá. Změna pro Liberec je toho úplně typickou ukázkou. Kdykoliv by já něco udělám, tak mi řekne, že to je nedostatečné, ale zároveň dobře víte, že k vašim totálním zákazovým metodám tady ve zastupitelstvu není konsenzus. To znamená, z tohoto by se nestalo vůbec nic. To znamená, že jestliže s tím chceme něco dělat, tak postupnými kroky. Já nevidím nic špatného na tom, když se jako zastupitelstvo přihlásíme k tomu celostátnímu projektu CIARu a nevidím nic špatného na tom, když se přihlásíme k naší lokální advajitě. Bohužel, když to vezmeme jenom na vědomí, tak ti hazardníci to budou dobře vědět a nikdo to tam nevyvěsí. Proto jsem zvolil formu jakéhosi důraznějšího doporučení, tím, že bych potom odeslal nějakou písemnost těm provozovatelům hazardu a řekl, ano, zastupitelstvo se na tomto usneslo a toto vám důrazně doporučujeme. Samozřejmě oni si to dobře zjistí, že když to bude na vědomí, tak to nikoho zajímat nebude. A možná se divíte, možná ne, ale já se tomu skutečně věnuji a každý půl roku si vytvářím aktualizované seznamy. A já si nemohu za to, že se všem těm našim dobrovolným pravidlům, které my jsme tady vymysleli, všichni podřídili a zmizely blikající jackpoty z uly, zmizely lákadla na lákání k nápojům ke hře zdarma, městská policie zvýšenou aktivitou kontroluje nezletilce a oni si prostě dávají pozor, protože není pravda to, co jste řekla paní kolegyně Absolonová, že bychom žádná místa nezavřeli. Ta místa, která jsme zavřeli, tak využívají zákonné přechodné lhůty a budou uzavřena až k 1.1.2014, co se týká de facto většiny heren, které jsme zavřeli. A jenom pro informaci zastupitelů, ale i té veřejnosti, která se na nás kouká, míst k provozování hazardu v našem městě ten klesl o 1/3 za to naše působení, což si myslím, že není málo. Děkuji. Magistra Střílánková. Já bych chtěla jenom doplnit panu náměstku, materiál od pana náměstka Šolce jsem dostala, jako předpokládám, že všichni ostatní členové té protihazardní komise nebo skupiny. Napsala jsem mu sama, že nepovažuji za nutné se scházet k věci, která se týká jenom těch letáčků, protože to konec konců není nic proti ničemu. Dotázala jsem se ho při té příležitosti, jestli je nebo není potřeba doplnit tu dohodu, kterou máme s těmi provozovateli. Bylo mi řečeno, že ne, ale když jsem potom osobně s panem náměstkem jednala druhý den po tom mailu, tak jsem ho žádala, protože jsme už dlouho nedostali žádnou informaci o vývoji celého toho hazardu, jestli by mohl připravit pro jednání zastupitelstva nějaký materiál právě proto, abychom dostali informaci, na základě které bychom se mohli třeba rozhodnout, že se zase sejdeme a byly by tam nějaké věci k řešení. Takže doufám, že pan náměstek na můj slib, na ten slib, který mi dal, nezapomněl, že ten materiál tady dostaneme, pokud se jako pracovní skupina nesejdeme dříve. Děkuji. Děkuji, magister Korytář. Jenom upřesnění.
nezní pro pana náměstka, když jste říkal, že klesl ten počet heren o třetinu. Není správnější formulace, že klesl počet míst, kde bylo možné provozovat herny, protože na některých těch místech herny ani nebyly. Ale já jsem to takhle formuloval. Jo, tak já jsem to možná slyšel špatně, tak jenom pro upřesnění. Dovolte ještě, abych vám tady k tomuto bodu přečetl stanovisko Martina Svobody, bývalého hazardního hráče a předsedy občanského sdružení Občané proti hazardu, které se této problematice soustavně věnuje a má s ní bohaté zkušenosti. Myslím, že to je jedna z hlavních neziskových organizací, která se této problematice věnuje. Předem chci předeslat, že se to v žádném případě tyto věty netýkají činnosti občanského sdružení Advaita, je to o té druhé organizaci. Takže cituji pana Svobodu, předsedu tohoto sdružení. Ten program Institutu pro výzkum závislosti je celý placený hazardem a jeho motivace je jediná. Je to projekt hazardní mafie na bagatelizaci problému hazardu a gamblerství a snaha dělat prevenci ve stylu vlk se nažral a koza zůstala celá. Ještě je asi dobré říci, že jedinou zatím výstupovou činností programu jsou školení pro provozovatele hazardu, kteří je platí. Jinak určitě by mělo zaznít, že není možné, aby finanční průšvihy a škody z minulosti byly lepeny z hazardu, který si tam Liberec bude kvůli tomu nechávat a tvářit si, že dělá prevenci. Nejzásadnější prevence je odpovědná snaha o likvidaci přemnožených heren místo toho, aby se počítalo s miliony, které z nich městu půjdou. Máme spočítáno, že když město dostane z hazardu 50 milionů, musí tam jeho občané naházet 1 miliardu, zkrátka 20krát tolik. A tam už je zohledněno vše, včetně zdanění a tak dále. To je prostě to, co lidi ve městě v automatech prohrajou a ty peníze pak chybí domácnostem na platby, útratu u opravdových obchodníků a tak dále. Tato organizace, myšleno Institut pro výzkum závislostí, byla stvořena proto, aby to zlehčovali. Oni nemůžou říkat, že hazard je dobrý, stačí říkat, že není tak špatný a nebezpečný, jak tvrdí ti jiní. Je to dost nebezpečný model, zatím asi nejchytřejší, co doteď v boji proti nám udělali. My jsme informovali média o tom, že jsou financováni od provozovatelů hazardu a oni se pak postupně převlékali od původních občanů proti závislostem přes nerační fond Essentia, vznik CR Institutu pro výzkum závislostí až po finálovou verzi a to je ten současný program. Jinak když se podíváte na webové stránky www.cr.cz, tak už vám tam nenaskočí ten CR, ale naskakuje tam přímo ten program. Já jsem to tady chtěl jenom ocitovat proto, protože tato aktivita asi není úplně tou prevencí a samozřejmě může tady probíhat, pokud se tato společnost, která je placená právě firem podnikajících hazardu, s těmi hernami na tom domluví, poslední věta můžu domluví, tak jak to klidně dělají, ale myslím, že my jako město Liberec bychom této aktivitě neměli dávat to oficiální posvěcení. Inženýr Ruša. Vážení kolegové, teď řešíme hazard řádově 3, 4, 5 let od podstatě jedný meze po druhý. Já se začínám přiklánět k názoru změny pro Liberec. Řešme to radikálně, zrušme hazard, zkusme to, co to udělá. Čili doporučuji vás znovu o tom uvažovat a také to řešit. Doktorka Absolonová. Já jsem jenom chtěla říct, že ta naše aktivita v podstatě nebyla vůbec zaměřena třeba proti Advaitě, která prostě má své terapeutické i preventivní programy prostě pro drogově závislé a terapeutické programy pro gamblery. Té prevence ona doteďka si myslím, že asi moc nedělá, i když s tím začne, no proč ne, nějaké zkušenosti má, ale myslím si, že bychom neměli jako prostě plošně tuto aktivitu rozdávání lístečků v hernách jako město podpořit, ať si to herny udělají sami za své peníze, ale ne za našeho krytí. Inženýr Kittner. Já jsem jenom chtěl požádat potom o schůzku, krátký čas na poradu našeho klubu po diskuzi před hlasováním a jenom krátce všechno, co jsem tady slyšel, může být dobře, může být špatně, nevím, ale jako myslím si, že byť i rozumím některým těm argumentům pana korytáře, tak nevidím nic proti tomu, že prostě tam ty lístečky budou a že to doporučíme. Druhá varianta je, že neuděláme nic, no, taky postoj. Kolega Schedlbauer. A to, co jsem chtěl říct, tak tady mnohem lepšími slovy a z vlastní zkušenosti popsal v posudku pan Svoboda, v posudku, který tady citoval kolega korytář, takže jenom velmi stručně shrnu, jaký k tomu mám postoj. Já chápu, že město, konkrétně pan náměstek Šolc, se snaží prokázat nějakou aktivitu v regulaci hazardu, ale tohle je jenom hra na regulaci hazardu. Jediný efekt, který k té regulaci případně směřoval, tak je z toho materiálu, který je dokonce vypuštěn. Takže prosím, ať si ty letáky do heren rozdávají, to je aktivita, proti které asi nelze zásadně nic namítat, ale neměli bychom být spojováni s tou druhou organizací. To je první věc. A druhá věc, mnohem důležitější, pokud opravdu chceme s regulací hazardu něco provést, tak by tady měly být předkládány návrhy, které mají nějaký konkrétní základ a reálný efekt, a ne takovéhle pokusy o hru. Kolega Svoboda. Tak já bych jenom tady chtěl říct nejdřív jednu věc. Město na tyto letáky nepřispívá ani korunu. Jenom ty, že tady nezazněla ta informace možná přesně, tak jenom abych to ocitoval a pak budu reagovat na kolegyni Katku Absolonovou, která se mě ptala na to usnesení z rady města. Tak dnešní mimořádná rada města přijala usnesení, že kdy schvalovala
schvaluje pozastavení výzev a poskytování dotací ze všech účelových fondů v podstatě do odvolání. Tak, docent Václavík. Děkuju. A já myslím, že tady trošku zapadla jedna věc, na kterou kolegové se změny upozornili, kterou já považuji za velmi zásadní. Ono tady nejde úplně až tak o rozdávání nebo nerozdávání letáčků, ale o to, že nějaká instituce, která se ukazuje být poměrně problematická, myslím, že ta geneze té instituce tady zazněla jasně, se rozhodnutí města snaží legitimizovat svoje konání. A to já považuji za poměrně zásadní věc, která nám do budoucna může svázat v ruce v nějakém dalším jednání. Já nemám nic proti Arvajtě, ale v momentě, kdy tady zazněla historie toho Českého institutu pro výzkum závislosti, tak osobně říkám, že mám zásadní problém jakýmkoliv způsobem legitimizovat jeho aktivit. Třetí a naposled, kolego Šolci. Tak já dle platného jednacího řádu opravdu na závěr. Vážení zastupitelé, mě to je opravdu skutečně jedno. Klidně to neschválme. Prostě my jsme byli osloveni. Já pana Svobodu, toho bývalého gamblera, neznám. A jenom vím, že jsme byli také osloveni tím, ať organizujeme nějaká školení, která bude řešit jeho neziskovka. Byli ultra předražený. A prostě ano, do toho to nebudeme dávat nic. Ty hazardníci si to platí sami a dělají si školení mezi sebou a budou dávat letáky, které máte v příloze. Jo? Rozhodně žádné naše peníze to nestojí. A samozřejmě, že svět by byl krásný, kdyby jsme mohli mávnutím proutku ten hazard zrušit. Nicméně, opakovaně jsem tady mluvil o černém hazardu, který by logicky vznikl, to je jasné. A potom těch 60 milionů rozpočtu, který my dostáváme, tak musíme teda škrtnout, ale já jako zcela odpovědně říkám, že nemáme čím nahradit. Leda, že bychom uvalili další poplatky na naše obyvatele. Magister Korytář. Pane náměstku, já jsem minule ocenil tu vaši zprávu, kde nic nemovitosti, ta byla perfektní, ale teď si vás dovolím zase kritizovat, tak to prosím neberte nějak osobně. Vy tady jste náměstek, který se má starat o peníze, o finance. Vy nám tady navrhujete nějaké usnesení, doříkáte, že budete chodit, nebo se budete starat o to, jestli jsou v hernách lístečky a to by měla být vaše práce. Já vám tady zkusím to opravdu poradit s něčím, jak jsme se tady bavili o těch odměnách. Já myslím, že ty peníze by se tam dali vzít. Tady je další způsob. Já jsem se podíval na, že tu práce na 5 minut, na webové stránky Institutu pro výzkum závislostí a tam jsem zjistil, že oni získali od těch firem, které mají uvedený na stránkách, 1 800 000 a doposavat rozdělili na grantových příspěvcích 350 000 korun. To znamená, že tam mají ještě nějakých 1 450 000 korun. Tak kdyby vám šlo trošku víc o řešení toho problému, tak si možná dá vstoupit v jednání s nima a říct jim, tak jestli to myslíte vážně, tak věnujte tady Advaitě 500 000 z těch peněz, který máte a dokážte, že vám jde opravdu o to ty peníze dávat tam, kde jsou potřeba, že to není jenom zástěrka pro hazardní biznis, tak jak to já vidím. Jinak jsem ocenil to, že jsme měli s kolegou Václavíkem po dlouhé době shodný názor, protože on přesně postihl to, co se tady snažíme říct, že tady nejde o to, jestli to město platí nebo ne, ale o to, jestli budeme tuto aktivitu, tenhle program a tu organizaci, která zatím stojí, legitimizovat, aby oni se tím mohli nadále chlubit a říct, město Liberec to podpořilo, tak podívejte se, my jsme důvěryhodní. Tak, končím, ještě ne, na doktorka Psalnová. Já jenom jsem chtěla navázat na to, co říkal pan kolega Korytář o těch penězích, které město dostane, kolik za nima je proházených peněz do těch automatů, tak jestli když by občani ty peníze utratili ve městě, asi by to dokázali někde jinde, jestli se nám to nevrátí třeba zase na daních. Tak, končíme diskuzi zastupitelů, poprosím paní Šlégovou. Já vím, asi to čítám. Dobrý den, já bych asi tady dneska mluvila jménem právě toho občanského sdružení Občané proti hazardu a chtěla bych tady trochu uvést na pravou míru. My jsme se s Martinem Svobodou, s panem Šolcem setkat chtěli, bohužel to tady tehdy nevyšlo, nebyla to úplně, si myslím, naše vina. Nicméně to, co tady padlo v těm našim preventivním programu, ten náš preventivní program je opravdu zacílen preventivně. Prostě jedná se o besedy s bývalými gamblery. Ty bývalí gambleři jezdí do školy, to cíleno na žáky 9. a 8. tříd, tudíž je to opravdu dělané tak, aby to mělo nějaký preventivní charakter, co se týká této závislosti. Ale já o tom původně ani mluvit nechtěla, já jsem spíš vás chtěla jenom upozornit, spousta věcí už tady padla jenom právě na ty druhý letáčky. Nemluvím tady o Advaitě, já si o Advaitě vlastně myslím vesměs jenom to nejlepší, ale mluvím tady o těch druhých letáčkách a jejich asi takovou celkovou úroveň, si myslím, že si můžete všichni ilustrovat na svých notebookích, který máte teďka všichni před sebou. A stačí, když se podíváte na ty letáčky a podíváte se na ty webové stránky, které jsou na nich inzerované, to znamená www.problemgambling.cz. Jestli toto jsou webové stránky, které mají lidi v problémech navíc na nějakou správnou cestu, tak jestli na těch stránkách něco vidíte, tak jste na tom dobře. A dále ještě asi poslední věc, na kterou si myslím, že je potřeba upozorňovat, že navzdory prostě tomu, že s tím hazardem je to těžký a že v současné době se čeká na rozhodnutí ústavního soudu, jestli teda se budou moci herny zavírat před tím rokem 2015 nebo ne, tak stále tu existuje možnost, která platí od jak živá a je oskoušená například v Klatovech a je vymahatelná, a to je omezení provozní doby heren, nikoli automatů, ale heren. A tohle je věc, kterou můžeme začít.
začít klidně provádět už od zítra. To znamená, že ve chvíli, kdy něco dělat chceme, není to samozřejmě řešení těch heren, by nám stále zůstalo těch našich 110, nicméně i to, že by nefungovaly non-stop, by spoustě lidem mohlo pomoci a mohlo by to i trochu zvednout úroveň našeho města. To je asi ode mě všechno dneska. Děkuju. Tak děkuji paní Šláglové, končím diskuzi a vyhlašuji přestávku na poradu klubu ODS a zároveň na občerstvení v délce půl hodiny. Sejdeme se v 18.30. Uplynul čas na přestávku, budeme pokračovat v zasedání, takže vraťte se na svá místa, tak ještě předsedové klubů chtějí přestávku, takže jim dáme ještě 5 minut, dáme jim 7 a sejdeme se po 18.40. Tak já se zeptám kolegy Červinky, jestli ten jeho návrh jsem měla brát jako pozměňovací, to, že tam zůstane pouze, že bere na vědomí. Ano, děkuji. A zbytek ne. Tak ještě se zeptám, jestli tady nějaký jiný návrh. Já se po poradě klubu s návrhem pana inženýra Červinky stotožňuji. Výborně, takže budeme hlasovat o jednom jediném návrhu. Pro 29, proti nikdo, zdrželo se 5, návrh byl přijat. Pod pořadu jednání 23, revokace usnesení zastupitelstva města, odvod za porušení smlouvy o bezúplatném převodu nemovitostí. Tomuto usnesení jenom doplním, že mě bylo usnesení zastupitelstva města uloženo najít mírné řešení a jednat s ministerstvem. My jsme to smírné řešení nenašli. Víme dneska, že nám ministerstvo ten dluh nepromine, takže po poradě s právníky si myslíme, že musíme bránit svoje postavení u soudu. Magistra Skřivánková. Dobrý večer ještě jednou a už dneska naposledy. Já bych chtěla trošku podrobněji se vrátit k těm všem usnesením, která ve věci úranu byla přijata. 9.8. na mimořádném zastupitelstvu jsme vzali na vědomí požadavek na zaplacení té smluvní pokuty a uložili jsme paní primátorce, aby vyvinula všechny kroky ke smírnému řešení této věci, to znamená k prominutí pokuty. Na zastupitelstvu v listopadu jsme přijali další usnesení, kterým jsme uznali náš dluh a bylo to po, já jsem si přečetla teda i ty zápisy k tomu, bylo to po vysvětlení, myslím si, že pana náměstka Šolce, že pokud neuznáme dluh, že není co mít. Čili, že jsme všichni hlasovali pro to, aby teda byl dluh prominut. Pokud dneska budete hlasovat, protože já se hlasování zdržím v této věci, pokud odsouhlasíte, že teda prominutí dluhu to usnesení není platné, tak se vrátíte ale do usnesení, které zní, že žádáme nebo ukládáme paní primátorce, aby vyvinula všechna mírná jednání. To je jedna věc. Dále si myslím, že ta druhá část toho usnesení, že aby vyvinula všechny kroky u soudu, je nadbytečné a podle mě zmatečné, protože město Liberec je strana žalovaná. Jak jsme se dověděli v tom srpnu, jestli je to pravda, nevím, žalobu jsem neviděla, tak Úřad pro zastupování státu tu žalobu už podal, čili že město Liberec je stranou žalovanou a tak se má za to tak obecně, že samozřejmě strana žalovaná se všemi dostupnými prostředky a předkládáním relevantních důkazů bude bránit. Takže si myslím, že ta druhá část toho usnesení přijatá být prostě nemusí a ani by neměla, protože si myslím, že to je skutečně nadbytečné. To je jedna věc. Další věc je, vyjádřila jsem se tady já a ještě několik nás kolegů zastupitelů, jsem k tomu psala tedy písemný rozbor, který jsem předala. Nezdílím optimismus našeho právního oddělení, že z tohoto sporu vyjdeme vítězně. Na rozdíl proti tomu, co psala ta občanská iniciativa, ale budou ty naše náklady v případě prohry nižší, menší, protože Úřad pro zastupování státu neplatí soudní poplatky, protože je to stát a pravděpodobně nebude ani zastoupen advokátem, protože každé územní pracoviště Úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových má pro svého právního zástupce. Čiliže já si myslím, že by bylo snad lepší ještě v této věci dále vyjednávat a pokud to vyjednávání už skutečně nebude možné, tak nejsem přesvědčena o úspěchu toho soudního sporu, který se samozřejmě může táhnout leta a budou tam naskakovat jenom ty úroky, které tam jsou uvedeny. Takže já oznamuji, že se držím hlasování v této věci, protože si myslím, že by se ta věc měla vyřešit jinak, třeba i nějakým plněním ve splátkách. A ještě jednu poslední poznámku, když jsem teda překročila 3-minutový limit té smlouvy 20 leté, tu povinnost nezastavit nikdo nesundá. Takže byste si měli, nebo my všichni bychom si měli být vědomi ještě toho, že se tato situace může opakovat. Děkuji a omlouvám se za další vystoupení. Doktor Baxa. Já bych chtěl, jestli bychom mohl požádat pana Audiho, proč se domnívá, že bychom se měli tím jeho názorem, nejsme předpokládám, že je to jeho právní názor z důvodové zprávy řídit, protože já
jsem v důvodové zprávě, nejenom že se paní Skřivánková myslí, že nemáme moc šancí, ale ona ani v důvodové zprávě, ani nikde v tom materiálu není napsaný jediný důvod, který by zakládal nějaký předpoklad nebo důvod, proč bychom ten soud měli vyhrát. Tak jestli by nám to pan Oudy mohl říct, jestli je vůbec nějaký důvod, na základě kterého bychom ten spor mohli vyhrát, protože ta důvodová zpráva říká jediné, že tam jsou rizika, zejména v podobě úroku. Do materiál, který jsme dostávali v listopadu na stůl, tak v tom materiálu byla opět popsána rizika a to, že pan Oudy nevidí vůbec cestu nebo nějakou šanci k tomu, abychom ten spor vyhráli. A teď je tady najednou, že máme do sporu jít, i když třeba jenom do denějšího dne ty úroky činí zhruba 900 tisíc, se to dobře odhaduje. Tak já poprosím pana magistra Oudyho, jestli se může přijít. No, chci, aby jsme to uznali. No. Pro ně je důležitější zase si najít nějakou oběť, než aby město bránilo těch 18 milionů. Dobrý den. Tak úvodem bych chtěl říct, že ten materiál, který jste schvalovali tuším v listopadu, tak v tom materiálu jsem se nevyjadřoval k tomu, jestli se soudit či ne, nebo jestli vyhrajeme, anebo nevyhrajeme. Co se týká toho sdělení v té důvodové zprávě, tak tím se nemyslí, že ten spor vyhrajeme, co je tam uvedeno. Nicméně myslí se tím to, že pokud podepíšeme ty dokumenty, jak uložilo zastupitelstvo v listopadu, tak město nemá už žádnou šanci, ale žádnou, a zaplatí úplně všechno. V případě, že město půjde do rizika, že tedy v případě úplné prohry může zaplatit úrok z prodlení a náklady soudního řízení, tak je možno, nebo takhle, nedomnívám se, že ten spor je 100% prohraný. Určitě se nedomnívám toto, protože v průběhu toho sporu může nastat spousta situací. Může se například ukázat, že ta původní smlouva je neplatná, například. Dále si myslím, že třeba ta smluvní pokuta, její výše, ve výši 100% kupní ceny, anebo ceny dle znaleckého posudku, může být tady soudem prohlášena buď to za nemravnou, anebo může být moderována, pokud se třeba ukáže, že ten vztah nebyl úplně občanskoprávní, ale měl třeba prvky vztahu obchodně právního. Jo? To znamená, ten závěr je hlavně v tom, že když ty dokumenty podepíšeme, už nemáme žádnou šanci. Pokud se smíříme s těmi riziky, které tam jsou popsány, tak určitá šance je. Profesor Schellbauer. Tak já tomu teď nerozumím, protože jestli nám tady pan Oudy říká, že se může ukázat, že smlouva je neplatná, či že se to vlastně neodehrává podle jednoho typu práva, ale podle jiného typu práva, tak na základě čeho tak soudí? Protože ta situace, ta kauza je ve skutečnosti úplně krystalicky zřejmá. A jestli má nějaké relevantní informace, tak jaké to jsou? Protože jestli tady teď budeme hlasovat pro soudní spor a ten soudní spor sebou nese riziko zvýšených nákladů pro město, a to riziko není zanedbatelné, protože to je 1,4 milionů ročně, tak bych chtěl vědět, jestli to má nějaký smysl. A ten smysl bych chtěl vidět na základě nějakého argumentu a ne obecných řečí může se ukázat, když nevidím vůbec žádnou skulinu. Tak magistra Skřivánková. Prosím vás, hlasovat pro soudní spor je nesmysl. Jestliže je pravda, že žaloba byla někde v červenci nebo v červnu podaná, tak ten návrh leží na okresním soudě v Liberci, protože se to soudí podle místní příslušnosti nemovitosti. Tak to je to, o čem já jsem mluvila. Totiž hlasovat tady o soudním sporu je holý nesmysl. My jsme tady přijímali usnesení právě, a já jsem o tom i hovořila, že ta žaloba je tedy podaná a když budeme vyjednávat a dojednáme teda něco, tak ten úřad pro zastupování státu tu žalobu vezme zpátky, ať to buď to celou, nebo teda z části. Takže jako hlasovat dneska o tom, že půjdeme do soudního sporu, je nesmysl. Smysl by to mělo, kdybychom my byli žalobci a byli jsme vystaveni právě těm nákladům, ale my jsme, znovu opakuji, strana žalovaná, čili že ten soud, pokud úřad pro zastupování státu nevezme žalobu zpět, proběhne stejně. Ale my tady v tom usnesení máme uložit, nebo mě zastupitelstvo ukládá učinit veškeré kroky k obraně statutárního města v soudním řízení. Ne, že to budeme dávat k soudu. Což je přece samozřejmé, jestliže jsem v nějakém sporu žalovaná, tak učiním všechno pro to, abych se té žaloby nebo té povinnosti plnit zprostila a nepotřebuje na to snad usnesení. To máte pravdu, samozřejmě, to je. Lukáš Martin. Já musím nesouhlasit, že tato věc je krystalicky čistá tedy, protože jako neumím si ani představit, pane kolego, vám se ta sankce zdá přiměřená? Jestliže ano, tak já s váma skutečně budu dělat realitní obchody, protože to je jedna radost. Je. Tak, doktor Baxa. Ještě, když se vrátím k tomu navrženému usnesení, my máme zrušit část usnesení zastupitelstva města bod 1 a tímto bodem 1 jsme v tom usnesení v listopadu uložili primátorce uznat dluh. Tak já se chci zeptat, nevím, jestli tam byl stanovený nějaký termín, předpokládám, že byl, tak se chci zeptat, jestli ten dluh teda už uznán byl nebo nebyl, nebo jak je to s plněním usnesení zastupitelstva. Děkuju. Tak ten dluh uznán nebyl, platilo první usnesení, kde mě bylo uloženo učinit všechny
všechny kroky ke smírnému jednání. Do té doby ten dluh uznán nebyl. Jednání s ministrem jsem měla koncem února. Tak to usnesení, promiňte, ale to usnesení znělo, ukládá Bocu Martině Rosenbergové, primátorce města, učinit veškeré právní kroky k podpisu uznání dluhu, včetně doložky, termín i hned. Tak ano, ale mělo to usnesení v listopadu. Ale mělo druhou část, když to přečtete, máte to před sebou. Ano, zaslat generálnímu řediteli úřadu pro zastupování státu ve věcech majetkových žádost o prominutí pohledávky, žádost o uzavření dodatku ke smlouvě, který eliminuje riziko sankce z titulu zástavy. Tak a to jsme učinili, poslali jsme tam žádost, aby nám dali aktuální termíny k uznání dluhu a mezi tím jsme se dozvěděli, že dluh nebude prominut. Proto vám vlastně předkládáme aktuální informace, abyste je měli kompletní a abyste věděli, jak se situace změnila. My víme v tuto dobu, že dluh nebude prominut a proto po poradě s právníky pokládáme za správné bránit se v soudním řízení. Já vám děkuji za vysvětlení, přesto si ale myslím, že to usnesení zastupitelstva, tak jak bylo v listopadu schváleno, bylo jiné, protože tam to první, co mělo být, jako ten první bod toho usnesení, bylo uznání dluhu včetně doložky a to nebylo splněno. To nebylo splněno, protože se nám dostalo do ruky až mnohem později. Ono, když o něj požádáte, ten úřad vám ho nepošle hned. Tak, inženýr Červinka. Tak já s tou krystalickou čistotou taky nemůžu souhlasit a hlavně si myslím, že město by prostě mělo udělat všechno pro to, aby tuhle tu věcně nesmyslnou sankci, byť pravda vyplývající z nějaké smlouvy, platit nemuselo a myslím si, že proto bychom ty kroky podniknout měli. To za prvé a za druhé, bavíme-li se o nějakých ještě argumentech a důkazech, tak tady pan audit třeba nezmínil tu skutečnost, že taky existuje schválení dluhopisu ze strany ministerstva financí, kde stát věděl o tom, že tu nemovitost zastavujeme. To, že si toho nevšiml ani ten stát, zrovna tak jako si toho pravděpodobně nevšiml nikdo tady, to je druhá věc, ale řekl bych, že to je zcela určitě argument, který hovoří v náš prospěch. Tak profesor Schrbauer. Jestli jste si všimli, tak já jsem tady vůbec nehovořil o přiměřenosti nebo nepřiměřenosti sankce, o té si také myslím svoje, ale ta smlouva ve skutečnosti je velmi jednoduchá a já se tu ptám taky na velmi jednoduchou otázku, a totiž jestli existuje nějaký důvod, ale reálný důvod, nejenom domněnky, proč si myslet, že máme šanci na jiný výsledek, než ten, že budeme platit celou sankci a ještě úroky, například nějaký judikát. Máme k dispozici podobný soudní spor, který se tady odehrál a který by vedl k nějakému jinému výsledku, nebo to považujete za zcela unikátní případ? Pane magistře, to je asi otázka na vás. O žádném takovém sporu nevíme. Ani ze strany úřadu, anebo takhle. Snažili jsme se najít rozhodnutí soudu obdobné, ve kterým by úřad pro zastupování státu vymáhal takovouto sankci a nepodařilo se nám to. Tak kolega Baxa. Panu Červinkovi, mám to rozhodnutí o vydání, nebo to rozhodnutí ministerstva financí o povolení dluhopisu z 10. března 2010 k dispozici a z tohoto rozhodnutí nevyplývá, že by ministerstvo financí mělo k dispozici seznam nemovitostí daných do zástavy. Bylo tam obecně definováno zhruba typ nemovitostí, jaké do té zástavy budou, takže jsme v tomto ohledu podávali otázku na ministerstvo financí a ministerstvo financí, nebo ta odpověď byla taková, že ministerstvo financí nemělo k dispozici seznam nemovitostí, které šly do zástavy. Takže se obávám, že na tomto obhajoba města nejspíš neobstojí, ale můžu se mýlit. Co se týče té druhé otázky, že na to tady nikdo neupozornil, bylo tady několikrát zmíněno, že na potenciální problém s touto zástavou přímo na jednání zastupitelstva upozornila paní doktorka Koloma speciálně k této budově. Děkuji. Docent Václavík. Děkuji. Já teda nejsem právník, ale jenom selským rozumem mám pocit, že jediná možnost, jak se domůžeme toho, aby to penále nebylo ve výši 100%, je soud. To znamená, jestliže nesouhlasíme s výší toho penále, tak nám nezbývá nic jiného, než se soudit. Jiná možnost není, protože evidentně se nedomluvíme. Ten státní úřady, kterého vymáhají, nám řekli, že prostě chtějí 100% penále a nám tedy nezbývá nic jiného, než se soudit. To je jedna věc. A druhá věc, i kdyby nějaký judikát byl, tak já mám pocit, že u nás není precedenční právo. To znamená, v podstatě nám je k ničemu takový judikát. On může být nějakým návodem k tomu, jak udělat strategii, ale není závazný pro rozhodnutí soudu. Můžu reagovat, než pan audit mě přerežené. Určitě. Samozřejmě tady takové právo není, ale ty soudy jsou lidé jako my všichni. To znamená, když soud rozhodne v nějaké věci nějak a posune se to třeba až k nejvyššímu soudu a ten pořád rozhoduje stejně, tak už si potom nikdo na tom okresním soudě, proč by si přidělával práci, rozhodne stejně, protože ví, že kdyby se to dostalo těma instancima až k tomu nejvyššáku, tak stejně mu to shodí, protože jeho názor jednou judikovaný kolegiem je prostě ten závazný. Konec konců některé ty judikáty jsou i jako závazné, přímo vyhlášeny. Toto je závazný judikát ve věci výpovědi z nájmu bytu. A dokud ho to kolegium nezruší po nějakých zkušenostech, tak prostě platí a většinou se tím ty soudy řídí, že si nechtějí přidělávat práci. Děkuji, magister Černý. Já bych jenom chtěl říct, že k tomu dotazu u pana profesora Schrbauera, že vám na to pan magister Audi odpověděl velmi přesně, akorát pravděpodobně jste to nějakým způsobem nestřebal. Tak ještě jednou, otázka, která bude posuzována jako první, je, zdali se budeme pohybovat
pohybovat v občanském právu anebo na poli práva obchodního. Tady se domnívám, a je to většinový názor i té právní veřejnosti, že to bude záležitost práva občanského, to znamená, v tu chvíli se nemůžeme domáhat nějakého nepoctivého obchodního styku a neplatí tam ani moderační právo soudu na zmírnění té pokuty. Takže to nebude o tom, jestli ta pokuta bude 18 milionů nebo 5 nebo žádná. V tu chvíli se pohybujeme v občanském právu, to znamená, můžeme argumentovat to, co říkal pan magistr Audy, že může soud dospět k názoru, že smlouva je neplatná, a to pouze za předpokladu, že bude konstatovat, že je uzavřeno v rozporu s dobrými mravy. A dobré mravy se tam dají rozporovat pouze právě na nepřiměřenosti výše té sankce. To je jedna věc. Dál se domnívám, že tam je podstatný argument, co tady zazněl ze strany pana kolegy Červenky, to znamená samotná věc toho souhlasu nebo toho vědomí ministerstva financí s tou věcí. A třetí věc, kterou já bych taky právníkům doporučil, je zkoumat to, jestli tak, jak je vágně ta smlouva formulovaná, jestli vůbec došlo k porušení té povinnosti. To jsou asi tři základní okruhy, na kterých já bych stavil tu žalobu. Předpokládám, že nějaký profesionálové se s tím vyrovnají lépe, a já se domnívám, že šance města Liberec jsou z tohoto ohledu poměrně vysoké a že je přímo povinností města předcházet takovým škodám a nenechat si takovéto šikanozní jednání státu líbit a v té podané žalobě státem se tímto účinně bránit. Je samozřejmě na zvážení, jestli o tom máme mít jako zastupitelstvo speciální usnesení, když se tomu to rozumí jaksi samo sebou, že bychom se měli bránit proti těmto věcem, ale předpokládám, že ano, protože jak jsem vyrozuměl, tak názory některých zastupitelů jsou takové, že bychom měli jako z pytliku, tím myslím z rozpočtu, vytáhnout 18 milionů, nadpat je státu do chstánu a pak se snažit po někom tady vymáhat náhradu škody a ještě ho za to kriminalizovat. To je, si myslím, je nesprávný postup. Děkuju. Inženýr Kytner. Hodně toho tady zaznělo, co jsem chtěl říct, tak si to odpustím. Moc se k té věci nechci vyjadřovat z pochopitelných důvodů, jenom se musím poněkud ohradit o neustále citované diskuzi mezi mnou a paní doktorkou Kolomou, která nebyla o jištění ze smlouvy, ale byla o tom, že paní Koloma říká, já bych měla malý dotaz, chtěla bych se zeptat na budovu Uranu. Budova byla převedena bezúplatným převodem a je zde klauzule, že po dobu 20 let má sloužit městu. O tom jsme se bavili. A budova městu slouží, to nikdo neporušil, a proto já jsem také odpovídal, že je to možný, protože problém by nastal, až kdybychom nesplátili dluhopis, byla banka by nám budovu vzala a zřídila by tam něco jiného, což je pravda. Vzhledem k tomu, že si to nebudu představit, takže ta budova tomu městu, že by město přestalo platit své závazky, tak více k tomu nedokážu říct, jsem říkal. Takže tady se neustále všude argumentuje tím, že jsme se bavili o smlouvě o zástavě, ne, bavili jsme se o tom, jestli může budova sloužit městu. To, že ta klauzule tam byla, to jsme si nevšimli, a i v téhle době já jsem prostě nebyl, protože jsem si to nepamatoval, nevěděl jsem, že tam ta klauzule je, nevšiml si toho nikdo, a to už jsme tady řešili. Co se týče pana Baxy, já samozřejmě nevím, už dneska si nepamatuji, nicméně jsem přesvědčen, že na městě někde bude doklad o tom, co ministerstvo dostalo, a vím, že ty seznamy jsme dávali ke všem těm materiálům, takže předpokládám, že i k ministerstvím, ale samozřejmě nevím to. Tak, profesor Schedlbauer, po třetí. Tak, abych to shrnul, to, o čem máme rozhodnout, je, zda uznáme ten dluh, anebo budeme pokračovat v soudním řízení, abych byl přesný. To na jedné straně může přinést nějaký výnos, tady případné snížení té sankce, na druhé straně to může přinést ztrátu plynoucí z narůstajících úroků. Proto jsem se opakovaně ptal, zda tady existují nějaké argumenty, které by byly dostatečně závažné pro to, abychom pokračovali v tom soudním řízení a které by nám dávaly jistou, ne záruku, to nemůžeme mít samozřejmě, ale alespoň rozumnou šanci na to, že ten výnos je pravděpodobnější než ta ztráta. No tak kolega Černý tady shrnul některé argumenty, upřímně řečeno, já žádný z nich nepovažuji za přesvědčivý, a chtěl jsem se ho zeptat, on tady teď bohužel není, jestli je ochoten si za tím svým právním názorem, který tady tak vehementně prosazoval, stát a vzít si ho na odpovědnost. Já v tom v téhle situaci vidím spíš to, že tady existuje ze strany vedení města snaha ten problém prostě odsunout. Jít do soudního řízení s tím, že ono bude uzavřeno až za nějakou dobu, za rok, za dva, a pak sice bude provázeno tou sankcí ve výši úroků, ale to už tohle vedení města nebude trápit. Kolega Šír. Dobrý večer.
Pardon, dobrý podvečer. Takže jsme tu opakovaně strašeni. Nejdřív jsme byli strašeni aktivitou oživení, kteří nás vlastně mailem upozornili, že nás někdo zavře v brzké době. Pořád, ano, to jsme zvyklí. Pak jsme tady strašeni opakovaně a tak dále a tak dále. Nicméně, já si myslím, že tak, jak tady vybublala ta debata, já tady vidím fatálně nedbalou práci ministerstva financí. Fatálně nedbalou práci ministerstva financí, které schválilo dluhopisy, bez toho, že by vědělo, jaké pozemky se dávají, bez toho, jaké budovy se dávají do zástavy. Kde to jsme? A vy nás strašíte, že jedině ten státní orgán má pravdu. Prosím vás, již několikrát jsme se ujistili o tom, že skutečně to, že nějaký státní orgán uloží pokutu, sankci a podobně, že to vlastně neznamená, že se něco stalo skutečně. Je to názor některých lidí. Mnohokrát tady padlo, že my tady nepracujeme s nějakým precedenčním právem, nicméně souhlasím s kolegyní Střivánkovou, že samozřejmě ty soudy vyšších instancí budou, nebo ty nižší soudy budou přihlížet k výrokům soudu vyšším, ale pořád si myslím, že nemáme stahovat trenky před brodem. Kalhoty teda, pardon. Dobře, nemáme stahovat kalhoty před brodem. My bychom se měli bránit a je naším posláním, abychom my tady bránili finance města Liberce a bránili je tak, že půjdeme do toho soudního sporu. Protože, přátelé, já za těch 6 let, co jsem souzen za to, že předtím to bylo na 8 let, manželka brečela, říkala, ty budeš na 8 let zavřený. Už to trvá 6 let, kdy nějaký zvíře rozhodlo o tom, že budu stíhaný. A já vám to řeknu takhle, já v brzký době budu podávat žalobu do Štrasburku soudu pro lidská, Evropskému soudu pro lidská práva. Naplní se ustanovení toho soudu a dostanu nějaký peníze a ty potom věnuju protihazard, na boj proti hazardu třeba. Nicméně, tady ta debata, která ta je zcela zcestná, pro boha živýho, braňme město, neříkejme, my jsme udělali, ministerstvo financí řeklo, my to musíme přijmout a když to nepřijmete, tak nás všechny zavřou, tak město bude mít úroky a tak dále. Omlouvám se. Takže já samozřejmě budu hlasovat pro to, aby toto usnesení bylo přijato. Magister Korita. Pokusím tu debatu vrátit do věcnější roviny. Omlouvám se předem, že nebudu tak emotivní. Mám tedy nejsem jenom řekl, že se pokusím vrátit do té věcné roviny, protože jsem se z ní poněku dostal. Trenky nahoru, jak říká kolega. Já mám dvě poznámky. Jedna je k tomu, co tady říkal, jsem dobře slyšel pan náměstek Lukáš Martin, který říkal, takovéhle obchody já bych taky jakoby chtěl dělat, že to je nepřiměřená další věci. Já jsem neříkal, pane kolitáři, já jsem říkal, to bych s váma chtěl jako obchodovat, protože to by byla radost. Kdyby takhle obchodní partner prostě uznával penále za takovéto porušení, tak to je přeci radost. Já myslím, že jsem to pochopil, protože město tady není v roli obchodního partnera, proto k tomu míří ta naše poznámka. Tady přece nešlo o žádný obchod, jestli mám dobré informace mezi městem a státem. Pane korytáři, prosím vás, nechytejte mi za slovo. Pane primátor, pan Lukáš Martin má slovo teď. Jo, já vám odpovídám ze svého. Pane primátor, pan Lukáš Martin má slovo, když mluvím já. Pane korytáři, proč pane primátor, pan Lukáš Martin má slovo, když mluvím já. Proč by ne? Vy taky si berete slovo, vy potřebujete. Já jsem si dneska nevzal slovo, aniž bych se přihlásil normálně do diskuze. Ano, já poprosím kolegu, aby se zdržel. Pane magistře, pokračujte. Já jsem chtěl navázat na to, co tady v zásadě řekl pan Lukáš Martin, a to je to, že šlo nějaký obchod. Tady nešlo o obchod mezi státem a městem. Pak bychom mohli hovořit o nějaké neadekvátnosti té sankce, ale tady na jedné straně byl dárce a na druhý byl obdarovaný. Takže město dostalo nemovitost od státu za nějakých podmínek. Nezaplatilo za ní ani korunu, jestli se nepletu, možná nějaké poplatky z toho převodu. No a ministerstvo financí teď říká, my jsme vám dali budovu za nějakých podmínek, nemuseli jste za to nic platit. Vy jste ty podmínky porušili. No tak jo, tak tu budovu mějte, ale my teď po vás chceme ty peníze, které byly v odhadu. Takže tady není o žádný obchod a myslím si, že pokud bude ministerstvo financí takto argumentovat a asi bude, tak to nelze vydávat za nějaký obchodní spor, ale na jedné straně je dárce s podmínkami, kdy on něco daroval, a na druhé straně obdarovaný, který tyto podmínky nesplnil. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, pan inženýr Kittner tady neřekl celou pravdu, když citoval ten zápis a vypustil z toho jednu klíčovou větu. Ten zápis, tak jak ho mám já před sebou, zní MUDr. Koloma. Já bych měl jeden malý dotaz, chtěla bych se zeptat na budovu Uranu. Budova Uranu byla převedena bezúplatným převodem z pozemkového fondu. Můžu dokončit vzhledem k tomu, že my jsme to četli, pane magistře, ne, já to dokončím s dovolením. Jak to bude mi dlouhý? Chvilička. Co to znamená? Maximálně tak, jak mě přerušil pan Lukáš Martin a teď vy. Tak minutku, jo? Děkuju. Takže já to dokončím. Budova Uranu
plánu byla převedena bezúplatným převodem z pozemkového fondu a je zde klauzule, že po dobu 20 let má sloužit městu. A zde pan inženýr Kittner skončil v té citaci, ale ona ta řeč paní Kolomé ještě pokračovala. To je ta klíčová otázka. Ona se zeptala, je po právní stránce možné jištění touto budovou? A na tuto otázku pan inženýr Kittner odpověděl, je to možné. Takže to není to, jak tady říkal, jak se nám snažil tvrdit, že on odpovídal na něco jiného, ale on odpovídal na otázku, jestli je po právní stránce možné jištění touto budovou. A tady jsme u, myslím, jádra toho problému a možná i toho, proč tady slyšíme z úst některých zastupitelů tak plamené obhajoby, které jsem například já neslyšel ve chvíli, kdy se město mohlo soudit po tu zakázku na revitalizaci Soukeného náměstí. Tak, děkuji. Tak, Lukáš Martin. Já opravdu zde nechci hodnotit, zda smlouva byla či nebyla v pořádku uzavřená, zda jsme porušili veškeré ustanovení a zda vlastně to penále nám náleží. Já jsem tady komentoval, že ta sankce je nepřiměřená a jestli si někdo myslí, že je přiměřená, tak jsem potom zase mírně zaglosoval, a to jsem myslel už jenom jako osobně, nikoli za město, protože samozřejmě, že o žádný obchod nešlo. Ale kdyby na druhé straně stal takovýto obchodní partner, který uzná 18 milionů za takovéto, řeknu, nějaké pochybení, které je ještě navíc na vodě, no tak to jsem si zaglosoval, že to je radost. A když je ochotný to ještě navíc zaplatit, no tak to je radost druhá. Magistra Skřivánková, protože jsem tu diskuzi pravděpodobně celou vyvolala já, takže bych jenom chtěla na závěr, abychom to tady ukončili už, protože se skutečně motáme v kruhu. Nic jiného než soudit se nám nezbyde, čili že já stále tvrdím, že to usnesení, že ukládá paní primátorce bránit se u soudu, je nadbytečné a byla bych docela ráda, kdyby se ta diskuze k tomu už ukončila, protože ani já, ani pan magistr Audy, ani žádný jiný právník neřekne nikdy, že 100% to vyhrajeme nebo 100% to prohrajeme. Tak děkuji. Děkuji, magistr Korytář. Já jsem jenom ještě drobnou reagovat na pana náměstka Martina. Znova zopakuju, my se asi nechápeme v tomto. Pokud by se jednalo o obchodní vztah mezi městem a ministerstvem financí, tak bychom se asi mohli bavit o tom, jestli tato sankce nebo pokuta je adekvátní nebo neadekvátní, ale tady šlo o jiný vztah, tady šlo o vztah dárce a obdarovaného. A tady si myslím, že město má minimálně až nulovou šanci tento spor vyhrát, tak na toto jsem chtěl upozornit. Tak já děkuji panu magistru Korytáři. V tuto chvíli končím diskuzi k tomuto bodu a budeme hlasovat. Pro 25, proti nikdo, zdrželo se 11, návrh byl přijat. 24 byla stažena, 25 vyřízení podnětů, dotazů a připomínek z druhého řádného zasedání zastupitelstva města z února tohoto roku. Tak žádný dotaz nevidím, budeme tedy brát na vědomí. Pro 34, proti nikdo, zdržel se 1, návrh byl přijat. Máme před sebou bod 26, informace, dotazy a podněty zastupitelů. Profesor Schedlbauer. Dvě otázky. První, kdy je plánovaný termín valné hromady dopravního podniku, protože jak jsem avizoval minule, tak chystáme výměnu v dozorčí radě dopravního podniku a rád bych předložil návrh na tuto výměnu před termínem valné hromady. Tak prosím o odpověď, jestli to je možné hned. Tak termín valné hromady zatím tuším není, ale budeme ho stanovovat a můžeme samozřejmě projednat i vaši, a možná jste výměnu popletl s rezignací, ne? Nebo... Rezignaci, ale samozřejmě budeme navrhovat nového člena dozorčí rady. Poprosil bych tedy, až bude ten termín nějak zřejmý, abychom to dostali na vědomí, protože podle toho podáme ty návrhy na rezignaci a na rezignaci a návrh na jmenování nového člena dozorčí rady. Ta druhá otázka se týká také dopravního podniku. Zajímá mě, kdy bude zveřejněn audit, který proběhl v dopravním podniku na podzim a kdy bude svoláno veřejné projednání toho auditu. Obě dvě ty otázky směřují na předsedu představenstva dopravního podniku. Tak já si myslím, že se zveřejněním auditu žádný problém nebude promptně. My jsme zjišťovali ještě nějaké právní náležitosti týkající se našich obchodních partnerů, tak aby jim to nečinilo zásadní problémy a myslím si, že to uvedeme v soulad, takže že audit zveřejněn bude, řekl bych, v nejbližších dnech. Doufám, že se nemýlím. A veřejné projednávání. Tak já jsem říkal na společném jednání představenstva a dozorčí rady, že veřejné projednání bude. Následně jsem to říkal i tuším na titulní straně libereckého deníku. Říkám to i teď a bude v tom termínu, který dohodneme. Magistr Petrovský. Já bych se chtěl zeptat paní primátorky, když minule slibovala, že zastupitelstva, která jsou tady živě přenášena, budou na webu města Jarkovana a jediné, co k tomu je potřeba, je přesunout kameru. Tak jsem se chtěl zeptat, jak tomu postoupila. Děkuji. Ano, tento úkol jsem zadala panu tajemníkovi, který mi slíbil, že už toto zasedání bude archivováno. Moc děkuji. Lukáš Martin. Já jsem trošku zaspal a úplně jsem nevnímal. Vy jste řekl, že já jsem teda teďka psal dopis panu předsedovi dozorčí rady. Vy jste řekl, že jste ještě nerezignoval. Pane kolego, změny v dozorčí radě musí projednat valná hromada, která potom jmenuje nové členy dozorčí rady. Proto jsem se ptal,
kdy bude valná hromada, abychom k tomuto datu připravili jak rezignaci, tak návrh na jmenování nového člena dozorčí rady. No, je to jasné? Ano, je to jasné. Pane kolego, ale věřte mi, že kdybyste učinil tak, co jste učinit měl, abyste nebyl ve střetu zájmu a tudíž se nedopouštěl právního nějakého delitu, tak jste už dávno rezignoval. A předseda dozorčí rady by už vyvolal zasedání valné hromady, tak abychom mohli tuto věc napravit. A jestli jak si dneska vyčkáváte s tím, že jste v podstatě postavený někde mimo zákon, tak to je. Ale jestli si myslíte, že jsem postavený mimo zákon, tak podejte patřičný podnět na orgány činné v trestném řízení a potom můžeme o tom nějak diskutovat. Doktorka Absolonová, já mám nějaké dotazy, víceméně k tomu, co možná už mělo být domluveno tak jak v předchozím bodě, ale tohle jsou nové žádosti víceméně o informace. Já jsem na minulém zastupitelstvu se pídila potom po informacích, které se týkaly konference k IPRM Atraktivní a kvalitní život v Liberci, která se konala začátkem března. Dostala jsem nějaké odpovědi, asi je viděli i teda další kolegové. Bylo tam, že ty propagační materiály jsou na těch konferencích k dispozici. Mám od kolegů informaci, že ne všechny, které tam jsou v té smlouvě, že je firma Zajití, tak že tam ne všechny byly. Pak se jenom chci zeptat, zdali město, pokud teda zadavatel viděl, jaké propagační předměty a v jaké cenové relaci se chystá ten dodavatel zajistit. Jestli teda neměl se využít teda jednoho článku té smlouvy, kdy zadavatel má právo nerealizovat předmět smlouvy v celém rozsahu, případně s ohledem na omezené finanční prostředky některé části předmětu zakázky nepožadovat nebo požadovat v zúženém rozsahu. Cítím to i navázat na to, jak jsme se prostě postavili tady k té částce 350 tisíc, o kterou nás žádala hospicová péče svaté Zdislavy. Tady sice ne všechny ty peníze jsou z městské kasy, ale například 3D projekce je ve smlouvě ošetřena částkou 312 tisíc a je to v podstatě záležitost 4 konferencí, které většinou trvají asi 2 hodiny. Tam by ta zdravotní sestra pracovala 8 hodin denně v podstatě celý rok, ale tak to jenom na okraj. Ty částky jsou skoro stejné. I když tady ta částka teda samozřejmě na IPRM je tam jenom ta pro město jenom 15% účast. No pak bych chtěla požádat o vysvětlení odbor, proč vlastně existuje tolik webů k tomu, k těm IPRM. Město si zřizuje část informací, dává na svůj web, dává to ještě na několik míst a ještě platíme za to, že je zřízen extra web na IPRM, proč teda není na městských stránkách jenom pro link na ten web, který, když už za něj platíme tolik peněz externímu dodavateli, proč teda tam nejsou ty kompletní informace. No a pak ještě bych požádala pana inženýra Vereščáka tady na místě, že jsem ho žádala 17.3. mailem, ale zatím se mi nedostalo odpovědi, když na to je čas, že jsem chtěla po něm i smlouvu, ve které bude teda zajištění administrativního, nebo v kterou bude ošetřeno administrativní zajištění i pro lidové sady. Takže to je v podstatě ode mě všechno. Děkuji. Doktor Baxa. Já bych se chtěl vrátit k jedné veřejné zakázce, která tady proběhla. Jedná se o zakázku na správu bytů. Proč o ní chci mluvit? Je to už druhá zakázka, které prostě nějak zainteresovaný člen rady, ať už přímo jako statutární zástupce soutěže, která soutěží, a nebo jako rodinný příslušník někoho, nebo jako příbuzný někoho, kdo v nějaké veřejné zakázce zvítězí. Tentokrát se to týká pana magistra Černého. O co šlo? Město vypsalo veřejnou zakázku na správu bytů. Zadávací dokumentace na tuto zakázku byla připomínkována v komisi pro veřejné zakázky. Tato soutěž byla vysoutěžena a 4.12. byl na radě města vyhlášen vítěz, který měl převzít nemovitosti k 1. lednu 2013 do správy, nebo byty do správy k 1. lednu 2013. 21. prosince bylo domluveno, že neproběhne převzetí nebo neproběhne předání už k 1. lednu, ale až k 1. únoru. A bylo domluveno, že 28. ledna se má podepsat smlouva. Proběhlo mezi tím ještě několik schůzek a smlouva podepsána nebyla, aby 31. ledna zadavatel, kterým byl statutární město Liberec, rozhodl o zrušení rozhodnutí o výběru nejvhodnější nabídky a následně zrušil celé výběrové řízení. Jakou nabídku vyloučil, nebo na základě čeho rozhodl, že zruší rozhodnutí o výběru nejvhodnější nabídky, bylo to na základě toho, že u druhého uchazeče ze 4, kteří se zúčastnili, tak 2 byli vyloučeni rovnou při jednání hodnotící komise, 2 vyloučeni nebyli, tím prvním byla vítězná firma, tím druhým bylo bytové družstvo Sever, které právě zastupuje pan magistr Černý. A tento uchazeč pak byl v podstatě 2 měsíce potom, co byl vyhlášen vítěz výběrového řízení, najednou vyloučen, protože se najednou po 2 měsících zjistilo, že nedodal nějaký papír.
úřadu, že nedodal konkrétně nedodal výpis rejstříku trestu právnických osob. Jako, já nevím, jestli tohleto je úplně nejsprávnější způsob, jak dělat výběrová řízení. Proč si to myslím, je poměrně podezřelý, když se najde, že nějaký papír chybí 2 měsíce po vyhlášení výběrového řízení, po vyhlášení vítěze výběrového řízení, po jednání hodnotící komise a podobně. A už vůbec si nemyslím, že je vhodné, aby následně byla vyloučena firma, nebo byla na základě tady toho vyloučena firma radního, nebo které předsedá radní, nebo kde je ve statutárních orgánech radní, a byla tak udělána cesta k novému výběrovému řízení, protože to nahrává spekulacím, že jde jenom účelový krok k tomu, aby mohla firma, kterou zastupuje pan radní, zvítězit. Chtěl bych proto navrhnout, aby nové výběrové řízení proběhlo formou elektronické aukce, a to proto, že tam v prvním kroku jsou posouzeny kvalifikační dokumenty a následně se hlasuje nebo se o cenu soutěží prostřednictvím aukce a jsou tam nejmenší pochybnosti o tom, jestli tam dochází k nějaké dohodě mezi uchazeči a je tam nejmenší podezření k tomu, že tam může dojít ještě k nějaké manipulaci. Děkuji. Já chápu vaše rozčelení, kolego Baxo, pokud si matně vzpomínám, tak ten vítěz byl na vaší kandidátce, takže to zcela chápu. Nicméně tam opravdu došlo pochybení komise, moc mě to mrzí, ale když jsem to nechala prověřovat, tak ten následný postup, který jsme zvolili, byl určitě správný. Magister Korytář. Tak jedno vysvětlení, jedno upozornění a jedna otázka na závěr. Začnu asi tím vysvětlením. Mně se zdálo, ale nevím, jestli jsem to zase správně pochopil, že tady kolega Lukáš Martin podezírá kolegu Schädelbauera, že by nechtěl rezignovat na tu funkci dozorčí rady dopravního podniku, jak to avizoval. Já můžu říct, že kolega Schädelbauer se na toto chystal. My jsme to spolu konzultovali, ale já jsem ho upozornil, aby to ještě zvážil, aby vzhledem k tomu, jak minule dlouho trvalo, než byla svolána valná hromada, bylo to myslím několik měsíců, tak aby nedošlo k situaci, že bude dozorčí rada neúplná, a doporučil jsem mu, aby si nejprve zjistil termín valné hromady, aby nedestabilizoval situaci v dopravním podniku tím, že by ta dozorčí rada nebyla úplná. Tak na jenom na vysvětlení, a myslím, že kolega Schädelbauer se chystá to udělat hned, jak ta valná hromada bude. Druhá informace je, jenom informace, bohužel už ta akce proběhla včera. Chtěl bych jenom tady sdělit, že včera na Technické univerzitě se konala docela zajímavá konference, pořádalo ji Ministerstvo zahraničních věcí Švýcarské konfederace, byla to konference na téma přímá demokracie na Technické univerzitě, ještě zajímavá výstava. Pokud vás, kolegové, zastupitelé, tato problematika zajímá, tak jenom vám chci doporučit tu výstavu zhlédnout. Jsou tam docela zajímavé informace pro ty, kdo nebo komu se zdá, že přímá demokracie je věc, kterou by bylo potřeba v České republice vytvořit větší prostor. No a v návaznosti na toto bych se rád zeptal, tady nevím, jestli paní primátorky nebo pana náměstka Čolce, omlouvám, už je pozdě. Mám jednu otázku a ta zní, jaké náhledy odhaduje vedení města na konání, na pořádání případného místního referenda v Liberci. Jedná se mi o tu část příprava, realizace a vyhodnocení samotného hlasování, ne nějaké náklady na propagační akce. Jde jenom o tu samotnou část toho hlasování, kdy se občané budou vyjadřovat, protože si myslím, že v Liberci se takovéto referendum bude konat. Tak já jenom se zeptám. Ale teď mi to písemně pro příště. Určitě to referendum písemně za tu demokracii děkuji, protože já se o to docela zajímám. A panu Schädelbauerovi bych se chtěla omluvit, protože on chtěl rezignovat, aby nebyl ve střetu zájmu, a kolega Korytář mu to zakázal. To mi je líto. Tak, magister Petrovský. Já bych měl ještě jeden dotaz, nebo dotaz připomínku k paní Kašparové, kde jsem teda na minulém zastupitelstvu podal, nebo tady přednesl nějaké dotazy a nedostalo se mi naprosto žádné odpovědi, přičemž teda ta povinnost tam je, kdy mohu znášet, podle zákona o obcích můžu znášet dotazy, připomínky a podněty i na statutární orgány právnických osob, jejich zakladatelem je obec, což v případě teplárny tomu tak je. A v zákoně se říká, že písemnou odpověď musím obdržet do 30 dnů, takže já bych opravdu o ty odpovědi požádal, protože tady dochází k nějakému rozporu nebo rozporu se zákonem, tak aby opravdu pak z toho nebyl nějaký problémy pro paní Kašparovou. A ještě teda jeden dotaz asi na pana Šolce. Chtěl jsem se zeptat, jak to vypadá letos s jednotlivými fondy, protože jak jsem zaregistroval ve správní radě Ekofondu, tak byly v podstatě stopnuty všechny správní rady, které by měly vyhlašovat nové výzvy ve fondech, a zároveň tedy měly se začalo prověřovat, jaké výzvy byly vyhlášeny a podobně, jak se chcete, jak tomu je. Děkuju. Já vám, pane kolego, odpovím rovnou, protože ty písemné odpovědi zdržují. Je to velmi jednoduché, jak jsem už zde zmínil, protože nám vypadl jeden skutečně klíčový kapitálový příjem, který nebyl realizován z mnoha důvodů. Jedním z důvodů je i těch, že ten jediný potenciální kupec odstoupil kvůli bouření nálad veřejnosti, on to i písemně, tak prostě ty peníze nejsou. Tak to je hrozně jednoduché, takže prostě ty věci, které by znamenaly výdaje, které nejsou nezbytně nutné pro chod města, tak jsme bohužel museli zastavit nikoliv zrušit, jak jste řekl, a ve chvíli, kdy se to finanční situace, jak si srovná a pracujeme na tom, tak se k tomu vrátíme. Magister Černý.
děkuju. Inženýr Rutkovský, já se omlouvám, jsem vás přeskočila, kolego. Já bych chtěl pokračovat v tom, co jsem začal u toho bodu. Tady pořád jsem organizační oddělení, aby vám ukázal informaci o veřejných besedách k územnímu plánu. Chtěl bych vás všechny zastupitele pozvat na tyto veřejné besedy. Chtěl bych zde zdůraznit, že se nejedná o projednávání na těchto besedách, což dochází velmi často k omylu, ale jsou to veřejné besedy, které v prvním kole v předchozím zajišťoval nebo vymyslel a prosadil odbor hlavního architekta v roce 2010 a my na tuto dobrou tradici navážeme. V letošním roce budou ty besedy v jednotlivých částech města ve školách a pamatujte si termíny zjednodušeně úterý, čtvrtek od 5 do 8 hodin a budeme tam mít moderátora, informace máte v materiálu a pokud byste měli nějaké dotazy k územnímu plánu, tak se neváhejte zeptat, možná spíš soukromně, nebo jestli chcete jít tady na plénu, je to možné a věřím, že se mnoha z vás na těchto besedách setkáme a že budeme intenzivně diskutovat. Chtěl bych říct, že to patří k těm příjemnějším věcem, jistě pozvánka na územní plán, než to, co jsme tady mnohdy byli nuceni poslouchat celý večer. Magister Černý. Děkuji za slovo. Já bych se chtěl důrazně ohradit tady proti interpretaci kolegy Baxy ohledně výběrového řízení na správu bytu. Pane kolego, tak jak jste to interpretoval, tak to vypadá jako, že se domníváte, že my jsme jako bytové družstvo s tím řízením nějakým způsobem manipulovali. Uvědomte si, že opak je pravdou. My jsme byli poškozeni jako bytové družstvo, protože kdyby výběrová komise postupovala tak, jak postupovat měla, to znamená, že by v prvním kole nevyřazovala dva uchazeče a dva tam nechala, ale všechny ty uchazeče, tak jak to zákon umožňuje, vyzvala k doplnění těch dokumentů, které následně jako se zpožděním dvou měsíců zjistila, že tam chyběly, tak mohli soutěžit všichni čtyři uchazeči a následně by se ukázalo, jak se věci mají. Takhle prostě došlo k situaci, že byli dva uchazeči ze čtyř vyloučení, dva tam zůstali, ti soutěžili a následně, když při prokazování těch záležitostí na čestná prohlášení se vyskytly určité pochybnosti a rada města tu zakázku prověřit, tak výsledkem toho prověření nebylo to, že SBR Sever má zvítězit, nebo jak se to tady vyprávíte, a výsledkem toho šetření bylo to, že SBR Sever má být vyřazeno. Takže my se cítíme poškození jako SBR Sever, dokonce si myslíme, že kdyby došlo k vyhlášení toho vítěze a podali bychom námitku k úvozu, tak bychom byli úspěšní v té námitce a celá ta věc je velmi, velmi nešťastná. Mimo jiné, protože, a to jsem si mohl ověřit z druhé strany, účastnit se jakýchkoliv veřejných zakázek je teda pro ty uchazeče očisté, zvláště to zadání, tak jak bylo z magistrátu zpracováno, bylo tragický, ale a informace získat nějaké doplňující informace k tomu, jak to má vypadat taky, takže souhlasím s tím, že a to vám dávám zapravdu, jako je to opravdu sranda. A další věc je, že jednokritériové hodnocení, kde jediným kritériem je cena, je taky jako docela bomba u těchto činností, ale respektovali jsme to, že ten náš protikandidát nabídl 3700 korun ročně nižší cenu než my. Jo. Ale takže já jsem rozhorčený z toho, co se stalo a zásadně teda odmítám jako ten váš komentář, jako že něco někde a podobně. Budeme rádi, jestli se rada města rozhodne to výběrové řízení vyhlásit znovu a lépe, tak budeme rádi, když se zúčastníme. Děláme to 48 let. Jako organizace myslím, že to umíme a děláme to kvalitně a levně a děkuji za pozornost. Doktor Baxa. Já ani tak nechci říct, že jsem tady řekl interpretace. Já jsem tady shrnul nějaká fakta ohledně nějakých časových, ohledně časové posloupnosti toho, jak se události staly a něco tam zkrátka vypadá jako příliš velká náhoda. Já nechci spekulovat o tom, jestli jste s tou zakázkou manipulovali nebo ne. A na druhou stranu nemyslím si, že jste byli tímto krokem poškozeni, právě naopak. Vy v zakázce, kde jste neuspěli, jste v podstatě dostali druhou šanci, pokud se ta zakázka bude opakovat a tím pádem vy na tomhle kroku můžete docela dobře profitovat, pokud v dalším výběrovém nebo při opakovaném výběrovém řízení vyhrajete. Záleží proto na úhlu pohledu a právě že záleží na tom úhlu pohledu, tak si myslím, že jako radní byste si měli dát pozor, aby vaše kroky nemohly být, nebo abyste zkrátka postupovali s nějakou zásadou předběžné opatrnosti, aby vaše kroky nezpůsobovaly nějaké spekulace. A právě proto navrhuji tu elektronickou aukci, už proto, že do toho druhého výběrového řízení případného budete v situaci, kdy jak vy, tak vaši konkurenti budou znát cenu, kterou jste předtím nabídli a v podstatě najednou se hraje s otevřenými kartami, což je na jednu stranu dobře, na druhou stranu špatně, ale myslím si, že elektronická aukce by byla tou formou, která by případným spekulacím
zabránilo. Na co jsem se ale chtěl ve svém diskuzním příspěvku zaměřit, je věc úplně jiná. Bude to relativně krátký dotaz na pana náměstka Šolce. Tím, že nedopadl prodej letiště, tak by mě zajímalo, jak na tom město je a jaké kroky plánujete a kdy bude předloženo nějaké rozpočtové opatření, které by zreálnilo rozpočet. Děkuji. Takže jsem nabádán k opatrnosti, že já jsem moc výřečný, takže sám dobře víte, že toto je velmi složitá věc. Projednáváme to na finančním výboru a všechny ostatní informace vám poskytnu písemně a včas. Magister Koritář. Já bych se taky jenom krátce ohradil k té interpretaci paní primátorky. Já jsem v žádném případě, to bych si nedovolil, ani to takto spolu ve zmíně nekomunikujeme. Nedovolil bych si kolegovi Šedlbauerovi něco zakazovat. Já jsem mu pouze navrhl, aby zvážil tu okolnost s termínem valné hromady a tím obsazením toho místa. Tak to je jedna věc. A druhá věc, měl bych ještě otázku na pana náměstka Rutkovského, jestli by mohl odpovědět přímo. Věřím, že to bude, že tam není potřeba hledat žádná data. Vy jste říkal, že ty veřejné besedy nejsou projednávání, myslel jste tím asi projednávání ze zákona jako terminus technicus, ale já bych se chtěl zeptat jenom z vašeho pohledu, co je cílem těch veřejných besed, pokud to není pouze představení toho nového návrhu, nového územního plánu. Tak hlavním cílem těch besed je informování o návrhu územního plánu a přímá konzultace s veřejností v místě, kde vlastně je představován ten územní plán. To je hlavní účel těch besed, je informativní. A také druhá věc je, že je velice důležité pozvat občany. Já vás tady ještě jako zastupitel nezvu, protože se do té doby uvidíme, ale na veřejné projednávání, které vlastně bude 13. června a máme zájem o tom, aby se co nejvíce lidí a občanů i majitelů pozemků dozvědělo o tom, že toto veřejné projednávání bude. Takže to je šíření informací ve veřejnosti a další důležitou věcí je ten kontakt vlastně magistrátu jako pořizovatele vysvětlování vlastně těch pozic, že samospráva obce není jediným, kdo si tady rozhoduje o tom, kdo, kde co bude, jak je velmi často mylně interpretováno, ale také o té struktuře, že existuje tady pořizovatel územního plánu, existuje projektant, existuje samospráva obce má své poradní orgány a tak dále, taková osvěta. Profesor Šedlbauer. Tak další, můžu o tom mluvit dlouho, jestli chcete. Ne, mě jenom zajímala vaše představa, myslím, že jste ji řekl docela přesně, já jsem tomu rozuměl, takže díky za odpověď. Prosím, já jsem neslyšel. Že mě zajímala vaše představa, co si od těch besed slibujete. Mě ta vaše odpověď uspokojila, myslím, že jsem pochopil, s jakým cílem tyto besedy pořádáte a děkuji za vaši odpověď. Profesor Šedlbauer. Tak já bych se také dovolil opravit paní primátorku. Já se nechystám rezignovat na pozici v dozorčí radě dopravního podniku kvůli střetu zájmů. To je něco, co je ve skutečnosti nesmysl a vy si toho sami musíte být dobře vědomi, protože jinak byste si museli všimnout, že už více jak 1,5 roku je v úplně stejné situaci, tedy ve statutárním orgánu, jak dopravního podniku, tak krajské nemocnice Liberec, inženýr Veselka a do včerejška tak byl i inženýr Kytner. Na tady tyhle dva pány a jejich potenciální střet zájmu za to dobu 1,5 roku nikdo z vedení města nepoukázal, takže to jen ukazuje, o čem tady hovoříme. To, co jsem avizoval na minulém zastupitelstvu, tak je, že nechci být členem dozorčí rady dvou akciových společností z toho důvodu, že nejsem sběratel funkcí a chci se věnovat té práci v dozorčí radě nemocnice důkladně. Tak to je ten důvod. To je chválihodné, kolegyně Kašparová. Takže já bych ráda reagovala na otázky pana bakaláře, kterými mě bombarduje už téměř rok a půl a budu tiše doufat nebo tajně doufat, že snad naposledy. Několikrát jsem vám odpověděla, tak jak jsem odpověděla. Nechala jsem si právně prověřit to, co říkáte, že jsem povinna, nejsem povinna vám odpovídat a byla bych ráda, kdyby už se mě toho vynechal. Já bych jenom upozornila, že kolega Petrovský je magistr, rozhodně ne bakalář. Omlouvám se. Magistr Koritář. Můžu na to přímo reagovat, nebo se musím přihlásit? Přihlaste se, pane kolego. Jestli vás pan kolega Koritář. Já myslím, že pravidla platí pro všechny. Já budu krátký, ale ještě se budu muset přihlásit jednou. Já jsem chtěl jenom pana Petrovského poprosit, aby ve svém úsilí nepřestával, neumdléval. Já si myslím, že si ty informace zasloužíme, mimo jiné proto, že to není funkce, kterou byste tam dělala ve svém volném čase jako dobrovolnice, ale že tam máte zastupovat zájmy města. Myslím, že je v pořádku, že byste se ze své práce měla zodpovídat, jako se například zodpovídají lidé
lidé, kteří vedou výbory. Dneska tady máme zprávu z výboru pro, bych to řekl správně, z výboru pro školství, výchovu a vzdělávání. Máme tady zprávu o činnosti výboru pro rozvoj a územní plánování. Když to srovnám s tím, jak často tyto výbory zasedají a kolik berou předsedové těchto výborů za svoji práci odměnu, tak si myslím, paní kolegyně, že vaše odpověď je nehorázná a doufám, že pan Petrovský z vás jednou ty odpovědi dostane, anebo že vás někdo navrhne na odvolání, protože co jiného než nehoráznost toto je, když předseda výboru zastupitelstva tuto zprávu předkládá čtvrtletně a naše kolegyně paní Kašparová, která bere 35 tisíc měsíčně za tuto práci, není. Uvádíte omyl. Je to už jinak. Rád se nechám poučit, kolik to je. Já zase za nehoráznosti považuji vaše chování. Dobře, tak paní Kašparová, která brala 35 tisíc za tuto práci a nyní už bere jinou částku, byl bych rád, kdybychom zjistili jakou, tak si myslím, že to je nehorázné, protože byste se měla zodpovídat ze své práce jako jakýkoliv jiný zastupitel. Tímto na vás tedy vznáším dotaz a značím ho i na pana Hampla, jaká je vaše aktuální odměna za vaši práci v teplárně Liberec v představenstvu. Magister Petrovský. Tak já na to musím reagovat. V první řadě ano, souhlasím s tím, že na paní Kašparovu se obracím s dotazy ohledně teplárny, už tomu bude tak cirka rok, možná o trošku díl. Odpovědi se mi dostalo jediné, po asi půl roce, ještě předtím, než jsem byl zastupitel, kde jste mi sdělila, že všechno najdu ve výroční zprávě a pokud mě to neuspokojí, tak je vám to líto, že jste informaci, že jste podepsala mlčenlivost a že se chcete vyhnout nějakým soudním sporům. Druhou odpověď jsem dostal po mých prvních dotazech na zastupitelstvu, už jako zastupiteli, ty odpovědi byly zcela nekonkrétní, nic neříkající. Domnívám se, že abych se já tady a věřím tomu, že i ostatní zastupitelé dozvěděli něco o podniku, který je pro město velice důležitý, tak rozhodně pouze načítáním výročních zpráv mi to nestačí. Já jsem to říkal minule, tak to ještě vám dneska zopakuju. S panem Hamplem, na pana Hampla jsem tyto dotazy měl také. S panem Hamplem jsem se korektně sešel, protože mě k tomu vyzval. Sešli jsme se, dlouze jsme si o teplárně povídali, já jsem se informace z jeho strany dozvěděl, proto mě zajímaly i informace z vaší strany. Neberte to jako nějaký na vás útok, nátlak, nevím, jak to chcete říct, ale pro mě a domnívám se, že i pro ostatní zastupitele, by tyto informace jsou důležité, protože v teplárně se dějí teďka velké změny, připravuje se nová akcionářská smlouva. Jablonec nám budiš příkladem, že to teplárenství se tady může pro mě za mě třeba rozpadnout, může se stát cokoliv a já bych rád o těchto všech věcech věděl. A co se týká té zákonné povinnosti, tak já se osobně domnívám, podle toho nejsem právník, ale podle toho, jak jsem si četl ten zákon o obcích, takže ano, jste povinná mi písemnou odpověď do 30 dnů poskytnout, neboť jste statutárním orgánem společnosti, která byla založena obcí. Děkuji. Zakládali teplárnu? Není špatný nápad. Akciová společnost Teplárna Liberec byla založena zakladateli Severočeské teplárny AS a město Liberec. Společnost svoji činnost zahájila k 1.3.1995. Výroční zpráva Teplárny Liberec za rok 2012. Já bych také rád využil svého práva podat dotaz statutárním orgánům a rád bych se zeptal zástupců, a jim asi v podstatě jedno, jestli města nebo Liberce, bude mi to města nebo kraje, bude mi stačit písemně v obou případech, aby podali informaci o postupu a harmonogramu výstavby heliportu k traumacentru, za všechno bude nějakým způsobem stihnuto v termínu. Já jsem totiž někde zaregistroval, že podle toho původního harmonogramu už se na konci března měli začít dělat přípravné práce. Inženýr Pitner. Já jenom krátce, oni to pánové k sobě mají dlouze, ale pane magistře, pan Šedlbauer vám v odpovědi panu Lukášovi poradil. Máte-li pocit, že někdo je v rozporu se zákonem, konejte příslušné kroky. A nás tady nezdržujte svými diskusami s paní Kašparovou o tom, co vy si myslíte, že ona musí nebo nemusí. Magistr Korytář. Ta diskuse byla trochu emotivní, tak zpátky do té věcné roviny. Já bych to tak emotivně neviděl, protože já stejně jako Změna pro Liberec se budeme buď těšit na ty informace o činnosti teplárny, které od vás získáme, anebo se budeme těšit na výsledek ČSSD v příštích komunálních volbách. Už se můžeme těšit na jedno nebo na druhé. Oni ty věci jsou, myslím, kompatibilní. A kolegovi Petrovskému bych možná ještě poradil, aby využil určitého možného institutu politické soutěže a obrátil se i na našeho druhého zástupce v teplárně Liberec a můžeme porovnat potom, jestli ODS bude mít stejný přístup k poskytování těchto informací jako ČSSD. Aha, on už se sešel, takže tam už informace máme. Jasně, tak já jsem tuto informaci neměl, tak výborně, tak tímto chci veřejně ocenit přístup pana Hampla jako jednoho z našich zástupců v teplárně. Nevím, jak se jmenuje.
se může přiznat jméno. Inženýr Hampl. Dobrý večer. Pan Koritář se mě ptal, tuším, jaký mám příjem v teplárně. Já se musím přiznat, že nevím, protože můj příjem je to, co mi přijde na účet, a to je s nějakýma srážkama, takže tak to jsem vám původně chtěl odpovědět. A pokud se ptal, jaká je měsíční hruba, ona tady je 5 000 korun. 35 tisíc korun, tuším. Já to ještě ověřím, ale myslím, že to je tak. Kamelian Svoboda. Tak na odlehčení na závěr, abych chtěl poděkovat za relativně krátký průběh a potéku dále k panu kolegovi Tomášovi Hamprovi a zároveň tím tomu přeju na rozdělám všechno nejlepší. Magister Koritář. Jenom krátce, když jsem mluvil o tom příjmu, tak většinou se mluví o hrubých příjmech, protože ty čisté příjmy jsou závislé na více okolnostech. Ptal jsem se na hrubý příjem. Děkuji panu Hamplovi za zodpovězení této informace, že je to stále 35 tisíc hrubého. Tak, končím diskuzi k bodu 26. Děkuji vám za dnešní účast a přeji vám hezký večer.